Krásný čtvrteční podvečer, dámy a pánové. Vítám vás v dnešní epizodě na tahu. Ahoj! Zdar! Vítejte, dámy a pánové. Za chvilku se vrhneme do dobrodružství. Ale ještě předtím máme nějaký oznámení, že jo, Kubí? Ano. Kdo to je? Čky. Who are you? A jo? Je to Pája? Už na, já jsem Pája. Ahoj. Představ se nám, prosím. No, já jsem se jednou takhle procházela po Českých Budějovicích a koukám, že jsou tady dveře otevřejí, tak jsem sem přišla, brala se tu dračák a už jsem tu zůstala. Je to nezavíká. Je vidět, že to je turista Budějovicích. A včas se tak prochází. Užíváš botník? Botník? Mm-hmm. Ano, proč? Já mám pro jistotu právě. To už tady dneska... Aha. No. Taky. Ale teď vážně, tak jsem z malého města, ale teďka bydlím v Praze a studuju, takže příživník společenský, no. No. Ne. To tady neříkej už. Tady je hodně studentů toho stylu. Já ne. Jsme všichni ve státní stále. My se rádi přiživujeme. Přesně tak. Studuju tvůrčí psaní a práva, což je taková jako zvláštní kombinace, ale občas při výkladu právních norem člověk musí být tvůrčí, takže já si myslím, že to bude hodit. A no, tak ve volném čase dělám spoustu různých věcí. Jsem tak jako člověk mnoha talentů, možná spíš netalentů. Baví mě kreslit. Jsem talentama? Zlatýma. Talentama? Zlatýma. No, to moc ne. Egyptka. Tak jsem student, jo, jako. No, jako. Bacha. Moje pokladní se není úplně plná. A tak hraju hry, třeba LOLko. To mi nikdy nešlo. Mě taky ne, ale to ti nemusí, abyste hrála, že? Vyšlo LOLko. Nebude zabrušovat do toho, jo? Bych to nekomentoval, radši bych to neviděl všelejší výkony svoje. A se jenom frýzově. No. Je fakt jediný. A bráchově ho ještě. Ještě trošku. A taky se stal trenérem nakonec. Teďka jsou rumory, že má koučovat v Nautic, kámo. Jo, teď jsme to hezké. Gratulujeme Tomášovi. No. No, no. A tak nám řekni ještě třeba oblíbenou barvu svůj. Fialová určitě. Nice. Jo, to je dobrý. Kaď. Náhoda? To není náhoda, že jo? Jako... Fialový gang. Nemám náhodou fialový barvy. Že? A ještě mi řekni nejoblíbenější zvíře. Kočka. Fakt? A postava v naší kompani. Tak se našla, ne? Samozřejmě. Se není pro tebe, že jo? Že já mám velký kladivo. Můžeš to hrát. Můžeš to hrát. Nice, děkujeme ti mnohokrát. Vítej mezi námi. Rádi, že tu máme. Já už neodejdu. To je výruška nebo slib? Můžu tě spod tím zvolit. Můžete je pustit? To jsme na základ. Já už neodejdu. Neodejdu, prosím, zachraňte mě. Přesně, jak se díváš do té kamery, já už neodejdu. Ne, já neodejdu. Tak já tu morzovku, víš co? Okej. Okay. Vyklej to někdo! A teď si ještě zničila blok, chudě. Ale my ti ten řetěz, když tak trochu povolíme pod tím stolem, neboj se. Bavali jsme se na začátku. Nikde poslouchej, ona matko nemá ho metrovej, jo? Ale když hodná chtěl, jak je povolíme na metru. Tak jo. Mstislava. Mstislava, to je moje nová příklad. Mariko, pšt. Mstislava. Takže prosím, pozdáme něco, kámo. Protože Marku už je přestala vyrušovat. Musí to být, Marišo? Já jsem si hupla vitamin dneska. Ale Marie, dobrý. Tak, dneska oznámení. Mám pár oznámení, ale protože to potřebujeme pojmout trošku jako... přijde mi to, že se tu málo smějeme, je to tu málo jako zábavný. Takže jsem se rozhodl, že to pojmeme teď jako trošku jinak. A pojmeme to soutěží, jo? Položím vám pár základních otázek. Abyste se mohli přihlásit a odpovědět na otázku, tak musíte zakřičet jméno nějaký postavy ze Star Wars. Jak nejde slyším, tak vás vyvolám, že jste se přihlásili správně. Ty máš řetěz. Jura. Já nemůžu, no. Takže, první otázka. Jaký datum v létě si musíte rezervovat? Jura. Obyván, slyšel to obyván. Jaký datum? Jura, lepší. 4. až 7. 8. 4. až 6. 8. Špatně. Obyván. Ale teď oni všichni stejně jezdí na celý týden. Obyván. Je to prosím 4. až 6. 8. Výborně, správně. Tak jo, další otázka. Ono to dobře pamatuje, protože to je jako po dvou, že jakoby 4, 6 a 8, jakoby plus 2, plus 2, takže to jako dobře pamatuje. Tak si to zapište, že tak. A vemte si do... Teďka jsem řekl asi špatně. Tvůj čas po Obyvanovi už vyprošel. Tak, Kubo. Robková bod. Další otázka. Co se v tomto datu odehraje? Obyvan. A prosím, bude fest. A bude to fest dobrý, kám. A budeme tam fest všichni. Přesně tak. Já jsem byla první.
Nebyla jsi. Já jsem byla sytější. Prostě, to se nepočítá. Ale říká jiné jména než Obi-Wan, to už neplatí. Předtím řekl Yoda. Ne, jsi byl Obi-Wan. Ty jsi předtím řekla Obi-Wan. Pak jsem Obi-Wan taky. Já jsem prezident téhle hry. Okay. Rozhodky prezidenta. Pojď. Rozhodky pro Robka. Pojď prezidente. Třetí otázka. Kde tato Duku. Akce proběhne? Řekl Duku. Duku. Nice. Ale jeho titul? Hrabě. Výborně. Nechal tě doříct otázku, ale. Ale je s ním na lovu? Musí být strašně rychlá. Protože pak málo lovec spolí. 5-5 americký. Otázka byla, že to bude to v Českých Budějovicích, to bude. Můžeme teoreticky uznat nabídnout lepší odpověď. Lea. Martina? Budějící, výborně! Na skvělá práce. Ale jsem byl nepřesný zbytečně. Robko dva body, Martina jeden bod. Výborná práce. A teď? Teď je to trošku náročný. Clash, nechceš Clash. Martinu, nechceš Clash. Jméno ze Star Wars. Tady máš to vyhledaný, já jsem to vyhledala. Teď to bude trošku těžší. Ale kde se dozvíte informace o této akci, až budou? Anakin! Anakin? Já se chtěla říct Darth Vader, ty vole. A věděla bys to najdeš? Ano, ale nechám ti přednost, protože jsem rychlejší. No a já vám to řeknu, protože to bude na webové stránce fest.natahu.tv. Takže tak. Výborně. A... Ne, pauza, není ready, jo? Pojď, Roku, pojď. Ready, jo? Skričíme se, dokoukáme. Okay. Uklidněte jí, jo, tamhle, jo? Okej. Ne, počkej. Nechám lepší, že nepojde. A ještě bych rád dodal, že to bude na sociálních sítích, sledujte samozřejmě. A teď rozhodující otázka. Robko má 3 body. Marťa má 1 bod. Rozhodující otázka za 4 body. Tak dobře. Takhle jsem vyhrál v Netflixu, tak to musím nechat i tady rozhodnout. Rozhodující otázka za 4 body. Žvejkal! Já odpověď. Předprodej lístků začne. Špatně! -3. Čau, cringe. Mora, neumíš hrát kvíli. Víš, že do minusu se nechodí, když jako si ve škole třeba nebo tak. Cože? Protože... Co ti je? Takže já položím tu otázku, pokud dovolíte. Ježíš, ty vole, ty děcka, to je hrozný s něma. No, to... Na jakých sociálních sítích se ty informace můžete najít? Mace Windu? Kdo to je? Jak to je to Star Wars? Ten s fialovým světelným mečem. Nebo by to být pár nejulíbenější postava. Já už chci. Jo, hraje ho Samuel Jackson. Měl by to být pájný, uvěš. Jo, to je tenhle. Jo, toto. Se sledujte teda náš TikTok, Discord, Facebook, Instagram, Spotify, Twitch a YouTube. Výborně! Tímto právoplatně vyhlašuji, že Robko je oficiálním vítězem této soutěže o nejlepší žábu. Moc si vážím této ceny, hodně pro mě znamená a jsem fakt rád, že jsem mohl s Kubou sledovat postavy z Hvězdných válek ve filmech Hvězdných válek a díky tomu jsem měl velkou šanci v tomto kvízu a také, že poctivě sleduju sociální sítě a to, co mi Kuba říká, protože pak tohle všechno vím a nemusím zkoušet na slepo hádat jako Martina. Já ti to teda vůbec nepřeju, jo. Tuto se vyklikal. Mluvím on, já vás potom zbiju. A... To je taky z toho, že ten by měl pocit, že to je nějaká agresa. Všechno jste si a vyklikal. A tuhle cenu bych rád daroval Endymu, který tady v nejtěžším vlastně kole za mnou stál a promal si do mé ramena a díky tomu jsem vlastně jakoby mohl zvítězit. Takže Endy, tahle cena je napůl i tvoje cena. Tak. Jo, děkuji. Já v podstatě myslím na... Jo. Dobré je to. Jo, je to krásný. Je to krásný. Vysloužil jsi, že můžeš uvést partnera epizody, Robko. Jo, a teď jsem úplně kolejnej. No. Je ručný. No. Takhle, začneme to jednodušší. A ten mediální partner dnešní epizody, stejně jako každé epizody a stejně jako celého našeho pořadu, kterým je nerdfix.cz. Nerdfix! Vydrajíme borce, čauko borci a borkyně, děkujeme za podporu. A také Indian TV a Mediarum za všechno kolem toho, protože to je jeden velký cloud, který spolupracuje. Takže děkujeme za podporu. A naším dnešním partnerem epizody je Air Staking. Co to je? Joda! Kuba? Prosím mě, co je to ten air-staking? Jakoby já jsem to vlastně jako tak trochu chystal říct, ale jsem rád, že jakoby můžeme vysnout dialog, že to bude vlastně nějaký jako přirozenější, jednodušší pro mě. A vlastně je to taková platforma kryptoměnová, kde vlastně ty můžeš jakoby používat takzvaný stakingový služby, což znamená, že dostáváš kámo lováky, děnky, zlatáčky za to, že držíš nějaký krypto. I kredity?
kredity tam nemají, ale mají tam, myslím, že asi 200 různých tokenů, který můžeš tradovat. A to ti musí stačit. Ale můžeš tomu obecně říkat kredity třeba. No, a rozdávají kreditky. Kreditky nerozdávají, ale noví uživatelé dostanou $5 v tokenu, který se jmenuje RHIN, no. Což je jako nosorož, ale bez toho O. Takže to je jako něco jako nosorožec. Protože to není oči. Okay, a ten můžeš použít právě na to, abys tam jako hodila ten token a dostávala za to děngy. Ezra Bridger. Já jsem tě teď vůbec nerozuměla, ale pak si to přeložím po streamu. Pomalý si to na polovinu. Tak povídej. Prosím tě, to zní všechno úplně skvěle, úžasně, prostě můžeš jako... Jsem rád? Vemej si prachy a uděláš si z nich jako jiný prachy, jo? No jestli. A můžeš platit kdekoliv před daleký galaxii. Ale co pro to jako musím udělat, abych to mohl mít i já, jakože člověk, který prostě ty prachy jako nemá, rozumíš? Amo, je to úplně pro všechny. Počkej, jestli nemáš prachy, tak tam začíná drobný problém. Musíš nějaký prachy být, abys jako to mohl vložit okay, a koupit okay. Si ty jakoby stablecoiny, který tam potom holdíš, takzvaně jakože držíš jako u sebe. A tím máš prostě ten kus toho půlu. No to je hrozně složitý, že? Ale to vůbec nevadí, protože prostě tam neprobíhá žádný jako úplně velký ověřování, jestli tomu rozumíš nebo ne, a můžeš začít prostě to. Začít sbírat peníze, což je super. OK. Grogu? Grogu, je, to jsem neviděla. Prosím tě, když teda takhle, rozumíš, jo, ten typický problém je... Vyděláš moc peněz, já tomu rozumím, když vyděláš moc peněz, tak právě, když vyděláš moc peněz, to je super, tady jsou žádný limity pro výběr. Jo, takže vybereš, kámo, prostě vyděláš tam třeba jako raketu, tak tu raketu vybereš. Když tam nemáš úplně raketu, tak vyberš tu menší raketu, jako raketku jenom, víš, jako má krteček třeba. Jo. Takovou raketu. Takže prostě, když nemáš na mateřskou loď, tak si tam pořídíš X-Wing. Je to tak, X-Wing a prosím tě, mě by ještě zajímalo, jo, klasická příkladová situace. Jasně, přijdu z práce, nesu si prostě ty, co jsem si vydělal. Jasně. V tom pytli, na kterým je kreslený dolar, že jo? Nápis loot, že jo? Nápis loot, nebo prostě tam. Přijdu, vemu matraci, vysypu. Jasně. To pod matraci, matraci zavřu, potom zavřu okno, dám na to zámeček. Takže vím jistě, že mi nikdo ty prachy neukradne. Rozumím. Jak si ten zámeček na to okno dám tady? Jakože je tam, jsou tam ty zámečky? Hele, jakoby zámečky tam jsou, protože ten airstaking vlastně je hostovaný na 20 serverech v 10 zemích, kámo. Takže prostě nejde to dedosovat, je to jako fakt krytý, takže ty děngy ti jako nikdo nesebere. A navíc výhoda je, že vlastně můžeš to kdykoliv ukončit. Že když si řekneš, že už mám jakoby dost, nebo už se mi třeba nechce právě v té kryptoměně jako mít ty peníze na obnos, tak to prostě ukončíš, stopneš to, vole, a jsi jakoby dobrý. Jo, a každý 3 hodiny si to jako zhodnotí, vlastně dostaneš tu odměnu za ten holding, takže nice. Je docela fresh, no. Já ti to můžu ukázat rovnou, kupovat to. Ukaž mi to. Pak si namaluj ty obrázky. Já bych chtěla jenom podotknout, Kubo, že ty tvoje peníze ti můžu ukrást, protože vím, kde bydlíš. Že ani ale má tam zámečky, bacha na to. Zámečky. Je mobilku. Ale tohle je. Ty máš vlastně tak, takhle, já ukážu i ostatním, jak takhle je vidět, takhle máš se účet, nekoukej, kolik tam mám, vole. Vrané, co? No, strašně peněz. Všichni to ukradnou, ty vole. Dobré, no nemůžou, ne, právě to říká. Ty máš zámeček. Já jsem ty málem zaběžel zámeček. No a prostě já tady třeba mám prostě nějaký děngy a rozhodnu se, že jako chci prostě něco jako vsadit, vole, teda vsadit. Uložit, není to sázka, bacha, ono se tak jmenuje divně. A dáš tady steak now, nedostaneš to steak, bacha na to. Neptá se, jestli chceš medium rare, jestli chceš medium well, mezi tím. Steak now. A barbecue sauce zostanu. Ne, ale když vyděláš dost velký děngy, tak si můžeš potom koupit. Oh, nice. To je taky dobrý. A tady prostě řekneš, kolik chceš tam prostě narvat. A já si řeknu třeba, že mám tady zbytečných 5 jakoby... Tetru, vole, tak já se vyslovuje. To je USD prostě, USDT, nic takovýho, a prostě chci tam zajebat hry 5 těch dolarů. Tak je tam prostě tady dám, inkám, hele, tady mi to řekne, že každý 3 hodinky dostanu 0,003 toho BUSD, což je docela fresh. Tak to potvrdím, vole. Hele, a teďka já můžu dát dračák, protože moje prachy pracují ze mě. Nice. A generál Grievous? No. Ten taky mimochodem může být účet, jestli chce. Já jsem se právě chtěl zeptat, když bych tohle si chtěl založit, tak kde to najdu jako na těch internetech? Hele, jenom protože rozumíš, ty servery jsou ve všech zemích a já nevím, do které tý země mám jako jít. Máš abych to jako navštívil. Je klidnej. Normálně si prostě doma zadáš do svýho prohlížeče nebo klidně tady, ale nech to ještě tak na později, to nemusí dělat teďka tady registraci. Protože pak jdeme hrát dračáček, ale dáš RSR staking, tam stacking. Stacking. Jako když se ti stakují buffy. Mega, ale bez toho co v tom. Takže je to rstaking.com, vidíte to asi dole v popisku, kdo to by to chtěl. A tam se prostě zaregistruješ, děláš si účet a prčíš. Vložíš tam prostě krypto
a jedeš. Nice. A používají se tam vlastně stablecoiny hlavně, což jsou jakoby coiny, které jsou stabilní takzvaně, protože se jmenuje stablecoin, dává to docela smysl, není to nic ze stájí společného, bacha na to. Přesně to mě napadlo, pochodem. No právě, on se to řekl, on se tady podíval na hlomu, to je jasný. Možná FSB dá stablecoiny, ale to zjistíme někdy. To je dobrý, já jí to řeknu. Stájí. Pak jí to pověst, ne, nevím, kdy jí sežneš, ale zkusíš. Ona je teď v tom dole, víš co, jo, tak tam to kutá. Tam těží ty stablecoiny. No. Ona tam teď zarába. Každopádně, jestli to můžeš nějak shrnout, aby jste měli jasno. To. Pro zabezpečení je tam 24 recovery words, což jsou slova, které si pamatuješ, aby se dostal zpátky ke svým účtu, někam si dáš na paper, dáš si je třeba k tým madraci, k těm goldíčkům, co no, máš. Jasně. A můžeš, je tam 200 tokenů na 9 sítích, je tam 25% APR za rok. A rewardy dostáváš jako odměnu za ten holding, dostaneš každý 3 hoďky skrz právě ten Tether nebo BUSD, což jsou ty stablecoiny, to znamená, že nekolísají tak šíleně, jako když se Elon Musk zblázní a koupí všechny Dogecoiny na světě. A můžeš to kdykoliv zavřít ten účet, můžeš kdykoliv vybrat ty peníze a nejsou žádný limity, takže i když jsi jakoby už jako chtěl přestát, máš tam zbytečně moc peněz, řekneš si dost, já vybírám a jdu pryč. Ale třeba to nebude potřeba, protože tam vyděláš prostě ještě víc a víc a víc, je to na tobě. No. A když se potom registrujete přes náš link, který bude na odkaz bude v YouTube videu, tak dostanete $5 bonus každému uživateli skrz právě tu měnu RHIN, která se dá použít pro ten staking, takže to můžete vyzkoušet. To jsou ty nosorožci. To jsou ty nosorožci. To jsou, ty taky nemají stablecoin, bachana, ale je to stablecoin. Je to zajímavý dotaz, podporuje to na tahu goldy. Jo, tady jsou taky. Bohužel nemůžete tam vlastně jako stakeovat své goldíky z Twitche, to bohužel nejde, ale třeba se s tím domluvíme a domluvíme tady tuhle spolupráci. Myslím si, že jsme řekli všechno, co bylo potřeba říct a děkujeme partnerové epizody. Děkujeme. No, Kubí? Kdo další se něco říct? Jo, to já nevím. R a Robkovi. R staking. Není to moje firma, jestli to teďka vyznělo. Není to moje firma. Zatím. No. Já už jsem tady dlouho nemluvila, tak já chci taky něco říct. Zkus to. Když už jako tady dopad takhle mluvil o těch penězích, jo. Tak mluv. No, kdybyste náhodou si chtěli něco koupit, co má na tom naše krásné logo, třeba tašku, nebo co všechno máme, tašku, tričko, a to je zatím všechno. Tričko je takhle pěkný. Takhle krásné tričko, jo. Paja nám dělá teďka krásnou modelku. Tak samozřejmě můžete objednávat na našich stránkách, na našem e-shopu. Už jsem tady dlouho nebyla, takže teďka budu dolovat paměti stránky o e-shopu. Takže je to e-shop.natahu.tv. A tady na tomhle e-shopu můžete objednávky samozřejmě provádět kdykoliv. Jenom tenhle týden mám pro vás takovou nemalou zprávu, protože naši domácí skřítkové dělají inventuru na e-shopu, takže se objednávky trošku zpozdí a budou se vyřizovat až příští týden. Takže se nebojte, všechno se vyřídí, ale jak říkám, až příští týden. Takže takhle za mě. Na e-shopu mají domácí skřítkové. No, já teď jde uvěřil potra, takže já to mám... Spožus na tebe! Ne, oni to dělají rádi. Já jsem byla nedávno u nich v kuchyni s mojí postavou a oni jsou tam z toho hrozně nadšení. Tak. Teď jsem možná vyspojilovala někomu, kdo to ještě nehrál, co se tam dá dělat. Pardon. Tak, ale skříci makají přesně kvůli tomu, aby tam mohli v blízké době přijít další produkty krásné. Je to tak. A přesně proto migrujeme náš e-shop teďka na jinou, dejme tomu tak. Formu dodavatele a tak, abychom vám mohli přinést zajímavější produkty, pokud už máte všechno z toho e-shopu doma dvakrát nebo třikrát. Není moc těžký u nás, ale... Asi ne. Zatím to vlastně, ale bude to všechno přibývat a budou tam krásné super věci. Tak. A s tím je vlastně spojena i dodávka trička Pozdrav z Fane, které bylo před objednávce v limitované edici, která bude vyřízena právě taky hnedka po tom, co se dokončí tady ta kompletní migrace. Takže nebojte se, neobrali jsme vás, trička budou. Přátelé, my vám ty medaile dovezeme. A ty trička taky. Jo, ty trička. Ale jsme k ním dál medaile aspoň, no. Mali nějaký jako kulatý věci. Ale ty doma to třeba příky si nechal. Tam dáme čokoládový dolary. Ale pak to nechá zase nějaký tyhle pepelák na sluníčku. A... to je nebezpečný. Okay. Tričko by hnědý. Tak necháme tričko samotný a medaile, třeba čokolády si budeme koupit potom na festu, který bude. Já jsem zapomněl. Kde bude fest? No, to by vítězství to mělo. 6.8. A jak to představujete tady mluvit bez přihlášení? Já už žádné postavy neznám, to Mando. To je taky ze světa Star Wars. Mando! Dobře. Hej, Mando! Můj rád lenicí je Manda nějaký. Tam dělá písek. A potom potřebujeme víc sponzora. Máme ještě nějaké oznámení, protože nech se vrte. Koukněte na Wiki, je tam spousta nových věcí, jsou tam hezký arty, jsou tam... Je tam přehledná třeba tabulka, kdo co hraje, proč
No, proč tam není, ale... Proč to ne? To nevíme sami. Co je? Proč? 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 Jednou, možná tam dá Kuba potom. Kuba tam dá, proč kdo hraje. To je pravda. Jako fakt? Co? Na to výzkumu děláš taky, tak já nevím, co to Báznanko, báze. Ještě ne. Ne? Geto. Nám jsem totiž přišel doporučené psaní z Krkonoš. Krásný. Od Krkonoše? Ne. Od Krkonoše ne, výborně jsem si to myslel. Ale přišlo to od naší komunity a já vám řeknu jmenově od toho. To je lepší. Lienka, Finfi, Krpaslík, Unuby, Helela, Artur, Dog, Jedi. A já nemůžu... Kam si? To je Břeťa. Tolik vešlo na celý pohled. Na celý pohled. To je Břeťa. Takže, přišel tady ten krásný dopis. Jak jsem mu říkal, Brčitus. Já vím, Brčitus. Přišel na tento krásný dopis, který byl velmi stručný, ale výtěžný. Je tu Natahuhu. Jakože víte, chápete mě, Natahuhu. A Natahu Krkonoše má vzkaz. Takže děkujeme za tento úžasný pohled, který tu zůstane vystaven. Už jste ho mohli vidět na našich sociálních sítích. A teď ho vidíte i tady naživo. Děkujeme moc. Takže děkujeme. A básnanka. Básnanka. Jo, přesně to. Básnička od Lorda Banánka. Vyšel do šlechtického stavu. A tak no tak. Na každý Discord, aktualizace. Já si koupil metr půjde ve Skotsku. Kuba, až to naběhne, tak jenom zajímavost. Na YouTube právě v chatu napsal Stream Element Streambot Running. Já vím, to píše vždycky, ale nepracuje. Nepracuje, ale napsal to. On si zaběhat jenom, jako to relaxuje. Jo, takhle. Oni mají ty benefity pracovní, že mají teďka toho, víš, mají fitko v kanclu, můžu říct zaběhat ve pracovní době. Dostali mu ty sportku. To je prostě ten zaměstnanec, který ho chceš, on ti píše ty výkazy, že pracuje, ale reálně nepracuje, že jo. Ale fakturuje určitě. Fakturuje, přesně. Klasický bolz. Básnanka? Básnanka. To zas bude na tahu goblinu. Tak to bude. Když ocitla se Efi náhle mimo hru, zjistili jsme, že Ronald vládne jistou mocí. Není však třeba brát to za prohru, nebude pryč déle než několik nocí. Nabízí se ale důležité otázky. Boj s neznámou silou nebo kýžená výměna? Skupina získala na 2 dny vycházky. Na bazáru vyšetřuje šakalí vemena. Šakalí vemena. Na bazáru nebo na bizáru? Velký bizár. Děkujeme Básnánkovi, děkujeme za všechny tyhle ty krásné oznámení. Je to čím dál tím delší, to nám vůbec nevadí, doufám. No. My všichni společně s vámi se právě teďko můžeme vrhnout do další epizody na tahu. Ne, dneska můj poslední slovo já. Co? Protože máme tady jedno překvapení. Oh, shit. Máme tady jedno překvapení od vás, od komunity a je to spožděný dárek ještě k nataženinám. No, a nastartujete si Twitch, protože nemáme tady náhled. Okay. A je to od Dart Radeona, Worcestera a dalších lidí z komunity. Seřinku? Můžu jít. A já si myslím, že teďka se na to můžeme všichni společně podívat. Dart Radeon teď píše do chatu. Jestli to přečteš ještě, než to pustíme. Jo, dobrý. Ne na furt? Smalej. Dobrý večer, dodatečně přeju vše nejlepší k nataženinám. Dodatečně posílám malý dáreček, za který bych poděkoval našim artistům, jmenovitě letos Worcestrovi. Cerolisovi, Ivy, Valdovi a další. Dále Liance a Asgalusovi, hlavně pro Jera se mám malou radost. Hudba ve videu je oficiální Critrol, volně použitelná s odkazem na jejich kanál. Čili má další vazbu na Mercera a spol. Hustý. Jak se na to rozpíval. Hustý. Takže pojďme na toho.
Děkujem moc krásně. Tenger, kámo. Kde jsme posledně skončili, než jsme posledně skončili? Naše skupina po setkání se s Ronaldem, které nejprve proběhlo tak, že on oslovil vás, potom se vám svěřil a prozradil vám veškeré informace, které měl o své misi, nebo alespoň o tom, co on chtěl ve městě Silverbridge a obecně na materiální rovině dělat. Nicméně, vy jste se následně vydali s tím, že mu nemůžete pomoci, zpátky do hostince a osud tomu chtěl, setkali jste se tam se Sašou a s Idylem. Rozhodli jste se, že Idyla nepředáte Ronaldovi, ale nejprve se s ním budete promluvit, protože jednak Saša ho hledá, zamilovaná, a jednak vlastně chcete vědět, co přesně zatím je. Když jste se s ním setkali, tak Ronald mimochodem urazil Sašu a Effie mu jednu vrazila a následně on použil kouzlo měnění blání a přenesl Effie někam pryč. Svrhla se krátká hádka, kde Ronald řekl, že vlastně jako nechápe, co udělal špatně, a kameně si stál za svým, že Effie patří jemu právě teďkon. A vy v tu chvíli jste byli nuceni odejít a s tím, že později vám může Effie vrátit, pokud mu přivedete Idyla a budete mu pomáhat potenciálně v dalších misích. Mezitím jste se rozhodli, že budete schánět peníze, takže jste procházeli Silverbridgem, s bazárem Staré strachy, až jste se setkali znovu s zlatodunskými knihami, což je místo, kde jste měli najít vlastně i vy knížky, které chtěl koupit Prši plášť. Zjistili jste, že vlastně je to celý podezřelý, protože všichni lžou. A všichni jsou divní. Tak jste chvilku sledovali a zjišťovali jste, co je za nima, a zjistili jste, že vlastně to nejsou úplně obyčejní prodejci knih, ale všichni to jsou dlakošakalové. Vlastně šakalové, kteří se mění v člověka. Přemýšleli jste, jestli jim zapálíte dům nebo ne, až jste následně se dostali k tomu, že jste měli příležitost si popovídat se Shadiou, což je jejich hlavní vedoucí, a tam vlastně svěřila celou jejich misi. Svěřila vám, že jim zemřela jejich velká matka, jejich vůdkyně Lamia, Rasou Lamia, a vy vlastně jste se rozhodli, že jim nebudete ubližovat. Pouze jste se s nima domluvili, že jim můžete pomoct, že si vzájemně můžete pomoct, že je neudáte na první dobrou, a že oni vám výměnou za to nabídnou právě knížku Historii Kvadaru. Tím jsme posledně taky skončili. Vy jste si pročítali knížku Historii Kvadaru a zjistili jste určité informace z prvních pár kapitol. Nicméně ta knížka je psaná v příbězích a některé pasáže jsou vymazány. Dokonce vymazány kouzlem, tak to, že vypadá, že to je nenávratně ztraceno pryč. Nicméně ještě než začne tady ta naše část skupiny pokračovat v dalším bádání nebo v jakékoliv večeři nebo čemkoliv. Effie. Zahalí tě písek, prach, kameny, to vlastně všechno viděl i zbytek skupiny. Ty pochopitelně zavřeš oči, protože ti to jako nalítá do obličeje, a jakmile otevřeš, tak vidíš stejnou tmu nejprve. Pak tvoje oči přivyknou temnotě. Máš temnovizi? Máš dark vision? Já myslím, že nemám. Musela jsem svítit, když jsme byli tehdy v tom, takže nemám. Takže vidíš jenom temnotu. Prostě absolutní tma. Neexistuje nic, co by tady vrhalo světlo. A pouze se z temnoty ozve. Vítejte ve velkém ponořeném propadlišti. Klenotu vnitřních rovin. Nyní jste otrokem mocného, milosrdného Rámana Odeha Nazmi Aldora El Dishara. Jeho prozíravost a hrozivost. Atamana, kaverny soch, ochránce, smaragdové koruny a tak dále, a tak dále. Mám u sebe kladivo? Máš pravděpodobně. Vůbec nevíš, odkud ten hlas vycházel. Neodhadnu ani jakoby kterým směrem prostě. Vychází jako to z celý nějaký místnosti. Cítíš ozvěnu této místnosti, jako kdyby to byla velká nějaká jeskyně nebo něco jako uzavřený prostor, který je hluboko v zemi. Jako na sebe začnu máchat kladivem, protože se leknu, no. Mm-hmm. Jako okay. Mácháš okolo sebe kladivem, jenom to lítá, v jednu chvíli to kladivo narazí. Je chycený a v tu chvíli i ty jsi nesená. Jako kdyby 4 ruce, možná 8 rokov tě bralo. Jenom když na to šáhneš, jsou to kamenné ruce. Prostě čistě kameny tě táhnou někam dál a nevíš kam, nedokážeš vlastně vidět okolo sebe. Možná v jednu chvíli trošičku už ti oči začínají převykat temnotě a ty si vlastně
tažená malejma jeskyníma chodbama někam hluboko v zemi nebo někam hluboko dolů do země. Jakmile se rozkoukáš ještě malinko víc, tak vlastně tady není žádný světlo, takže jako nedokážeš rozpoznávat nic než nejbližší obrazy, které jsou blízko u tebe. Táhnou tě 3-4 kamenný obrové nebo nějaký zemský elementálové, ty jsi bojovala, že jo, s ohnivým elementálem, tak už asi víš, jak vypadají zemský elementálové, který tě táhnou dolů. Kousíček před tebou poletuje malinkatej mužíček, který je z písku a prachu. Cítíš, jak na tebe vlastně spadává ten prach z něj a písek z něj. A to je pravděpodobně ten hlas, který k tobě nejprve promlouval. Současně jsou ti hned v tu chvíli nadávány řetězy, i když se rveš, i když se pereš, prostě jejich moc je to velká síla a ty hned cítíš, jakože prostě proti ním prakticky nejde nic dělat. Nechápeš, kudy tě táhnou. Ty zmatený chodbičky vlastně vedou tak hluboko a kdyby si chtěla, i kdyby se s ním dokázala utrhnout a utíkat, tak vlastně vůbec nevíš, kam by si běžela, protože chápeš jako tu nicotu té situace. Následně po ani ne dlouhé chvilce se dostáváte evidentně hloubš do podzemí, protože celou dobu klesáte, až vidíš, že se objevují drobný světýlka. Když se k ním blížíte, tak vidíš, že ty drobný světýlka jsou drahokamy, který svítí ze zdí. A ty směřuješ těm drahokamům a do té zdi. Teď už jasně vidíš, že tohle jsou prostě vyhloubený tunely, téměř nějaký důl nebo něco podobného. Je to obrovský bludiště takových malinkatých tunelků, který se různě křižují, nemají začátek, nemají konec. Nevíš, kde vlastně se jako přesně nacházíš, ale všechno je to černá zem, tmavá zem a jenom ty malinkatý drobný světýlka. Procházíte okolo tadyhle těch světýlek, následně lemujou celou nějakou hlavní ulici a ty vidíš, že jak odbočujou ty malinkatý drobný tunílky do stran, tak vidíš, že tam jsou další lidi přivázaný řetězama, přidělaný ke zdem a hrabou v zemi, ať už rukama, nebo některý mají to štěstí, že mají i předměty, kterýma dokážou hrabat. Potkáváš trpaslíky, jiný právě pískovitý mužíky, který tím vidíš jasně, že celé to je před tebou. Něco, co by v normálním světě byl chrlič na hradbách, tak tadyhle taky prostě pracuje a mlátí do zdi. Další zemský elementály, gobliny, minotaury, obrovský brouky vlastně s velkýma kusadlama, s velkýma pažema, všechno to mlátí prostě do zdi, slyšíš ten zvuk toho tn, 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 neustále se tam prostě doluje. Všichni jsou v řetězech a všichni svým vlastním způsobem zvětšujou tadyhle to bludiště. Ty jsi vedená taky touhletou tmou, až nakonec odvedená a odtažená do jedné osamocené chodbičky, předělaná několika železama, které jsou fakt gigantický na to, jak ty jsi vlastně malinkatá, tak k zemi a ke stěnám. A vypadá to skoro tadyhle ta chodbička, jako kdyby nebyla podepřená žádnýma dřevama, jako si zvyklá v dolech, že jo? Může se každou chvíli zhroutit, ti přijde, kdyby přišel nějaký otřes nebo něco podobného, ale... to je kam si vržená, odhozená. Když se ještě rozkoukáš kousíček okolo sebe, vlastně jediný světýlko je z nějakého malinkatýho kamenu za tebou, tak vidíš, že vedle tebe je nějaká v opřené pozici sedící mrtvola, která se teďkom rozkládá nějakého asi člověka nebo něčeho podobného. Tyhle ty velký elementálové, který tě drželi celou dobu, tě tam vlastně jenom hodí a hrabej. Zase odchází, vidíš, že na té hlavní ulici jsou další elementálové, který dokonce mají na sobě i brnění, což si u toho ohnivého elementála neviděla. Prostě tam jako stojí. To chci dělat? No, a vidím aspoň něco, nebo jako... Prostě jenom tu tvojí chodbičku a na té hlavní ulici prochází sem tam nějaká takováhle jako elementární stráž. Hej, co to je tady, sakra? Kde jsem? Začnu se tam stekat prostě, no. Snažím se jako nějak... No, snažíš se tam jako rvát. Víš, jak vylítá zase ten malinkatej mužíček. Má dlouhej nos, fičatej, obrovský uši. Fakt takový rarášek prostě. Akorát je celý z písku a z nějakého jako prachu spadá. Jste neposlouchala? Jste ve velkém ponořeném propadlišti. Na pláni, elementární pláni země. Klenotu vnitřních rovin. A proč tady, sakra, jsem? A kde je ten babiček, kterému jsem dala pěstí? Jste otrokem. Jak mocného, otrokem? Milosrdného Rámana Odeo a nazvého Aldora Eldishara. Jeho prozíravost, hrozivost a Tamara Kavernisov. Jakým otrokem? Ochránce smaragdové koruny a tak dále. Mě nezajímá, jak se ten šmejt jmenuje. Jak otrokem? Jak může jenom tak ze mě udělat otroka? Obávám se, že nemáte na výběr, mladá paní. A ty jsi jako kdo?
Děláš si ze mě srandu a snažím se mu dát pěstí přes ty řetězy. Ani nedokážeš jako nahnout, prostě se hneš jenom takhle, můžu hodit na sílu. No, jsi prostě tam přidělaná prakticky. Jako minimálně do toho směru dozadu. No, dobře, no, tak na sílu to je prosím, no, 6. 6, prostě jde to na stranu dozadu, jako dokázala by si, kdyby stál za tebou, že jo? Ale před sebe směrem do té chodby hlavní vůbec jako se dokážeš hnout. Takže jakmile se takhle hneš, tak přichází dva ty zemský elementálové a stoupají si do té chodby. A vy jste jako kdo? Puste mě! Já tady jsem úplně omylem. Vypadá, že tě nerozumím. A podívám se na ně. Proč na mě jako nemluví, jenom takhle čumí? To jsou stráže. Obávám se, že pokud budete dále prokazovat neúctu, udeří vás. Děláš si srandu? Kde je moje skupina? Puste mě ven! Nemám nejmenší ponětí, je mi líto. Poprosil bych vás, abyste se přidala k rozšiřování podzemí a... to je bohužel zřejmě není váš osud. A odlítá někam pryč. Já to zřejmě ještě... Jaký osud? Kam jdeš? Odletěl. A pak zkouším ještě na ty, co říkal, že mi nerozumí. Puste mě sakra! Stojí prostě takový dvě obrovský kamenný sochy, že jo? To je jako hrozivě. Bez hnutí, bez spadu obličení. Jsou tam někde na zemi nějaké kamínky poblíž? Uh-huh. Tak si do jednoho kopnout, abych trefila jednu tu věc. Hoď na dexteritu, asi obratnost. Uh-huh. Sedu. Kopneš do něj, jenom to se udělá malinko, že jo? Prostě takový šutřík spadne na zem před toho elementála. Puste mě sakra ven! A řvu tam na ně takhle, ještě chvilku tam na ně takhle řvu a snažím se prostě dostat ven, no. Kouká na tebe ta socha. A když jako, tak to nejde jako vůbec nějak odendat? Směrem k ním ne, jako prostě nemáš přístup, jako. Jak bys to odervala, jako jakou sílu nemáš, prostě je to kov, že jo. A čím mám jako kopat? Se dívám na ně. A co mám jako kopat? Jste se tady všichni úplně zbláznili, ne? Co to bude konec té chodby, jenom jako vlastně. A když se otočím na druhou stranu teda, jako, co mi teda prostě dal za pokyn, že jako... mám kopat, tak tam jako něco je, nebo? To je prostě jako konec tunelu, takže můžeš pokračovat v kopání do toho tunelu. A vzali mi věci, jako kladivo, gong a tady toho. To mi vzali všechno. Mm-hmm. Nekopu, já tam stojím a čumím na ně. Jak dlouho chceš takhle čekat? Staring competition. Oni asi jsou... Oni nestérujou ani, oni prostě tam jsou, jako. No ne, tak jako, že jo, dokud nezačnu být asi unavená, no. Tak prostě tam fakt jenom stojím a prostě stojím naproti ním, jako. Okay. A snažím jako nějak se teda rozhlížet, co se tam děje, jako za nima třeba. Čekáš? Nic. Asi půl hodiny, po půl hodině ty to už jako... Přestane. To se neděje. Ne, přestane bavit, ale prostě jako, že to... ne vysiluje, ale prostě stojíš jako s těma napnutýma rukama. Sedneš si. Sednu si. A začnu tam řvát prostě. Puste mě sakra ven! Kde je ten malý blbeček z toho písku? A začnu tam takhle pořvávat na něj. Okay. Čekám, až přijde. Asi nepřichází. Slyšíš v jednu chvíli asi z nějakých těch chodeb. Pojď na perception, řekněme. 21. OK. Slyšíš, jak tam někdo prochází, slyšíš, jak někdo tam mluví jazykem, kterýmu nerozumíš pravděpodobně, umíš nějakou zemskou magii, aurán a tadyhle ty... Hele, já mluvím, ne, akorát common, gnomsky a pak silvan, ale... Ne, ani jeden z těch jazyků to není. Tak nejprve nerozumíš, pak slyšíš, jak tam někdo v lidském jazyce asi křičí. Ale já mám dost, vážně mám dost, podívejte se, tady ten drahokam je dost velký. A pak slyšíš ránu, tupou. Ano, budu pokračovat, ano. A to je všechno, co slyšíš z té chodby. Hezky. No, tak ještě chvilku zkouším tam na někoho pořvávat. Za chvilku začnu jako s tím, že... A dá mi tady sakra aspoň někdo najíst nebo napít, jako to tady budu co, přikovaná a tady ty dva na mě budou čumět a začnu takhle jako fakt řvát schválně, aby mě někdo jako... Slyšíš ještě pár těch z té chodby takových jako, že vybírání téměř jako daní nebo něco podobného, k tomu bych to přirovnal, prostě prochází tam někdo, kdo vybírá sebraný drahokamy těch lidí, kteří tam pracují, následně se objevuje postava i u tebe,
je oblečená právě v nějakým takovým tom khánským oblečení, jako kdyby to byl právě nějaký jako do toho arabského stylu nebo do toho východního oblečení. Vypadá v obličeji jakožto, kdyby prach mohl brát tvar. Jako kdyby byl prostě ten člověk udělaný jenom z čistého prachu. Mm-hmm. Tam přichází, vidí, že nese takový velký koš, přichází k tobě a takhle k tobě najednou dává ten koš. Co s tím máme jako dělat? No konečně se sem někdo dostal. Že v něm dole je asi 5 malinkatých drahokamů. Okay. Promluví zase jazykem nějakým hurtužka, orčujem. Je to nějaká zemský jazyk. Já vám nerozumím. Pusťte mě ven, já jsem tady omylem. A teď se snažím jako mluvit fakt tak, jak když mluvíš na někoho, kdo ti vůbec nerozumí, ale fakt jako by otvíráš hodně pusu a fakt jako pomalu. Prosím vás, já jsem tady omylem. Vezme takhle ten košík, dá si ho takhle na ruku, odchází pryč, takhle vyzne, ty dva, kteří tam stále na té stráži, přijdou a oba dva ti dávají pěstí v tu chvíli. Au. První útok je 17, trefuje tě 17? Mhm, předpokládám, že by vzali všechno, tak asi... Jo, jo, to asi jo. A když mě zmlátí do bezvědomí, aspoň mi to tam uteče, než mě ráno. Já bych asi řekl, že cítíš, že oni tě jako zabijou, když to nedobrojíš, protože oni do toho je mlátí. Jo, normálně. Takhle, aha. To je jednoduchý. Oni ti nedávají prst. Takže to není, oni mě prostě jako... No jasně, to, prostě tohle to přišlo jako dva otrokáři a ty tě teďko mlátí docela fest. Okay. Asi to cítíš prostě, protože najednou si dostává dvě velký pěstí a zase jenom jako ukazujou rukou prostě směrem tomu konci té chodby. Tak když jsi dají... asi fakt i ty v tuhle tu chvíli, že to není prdel. Jako vůbec si z toho nedělají srandu. Prostě to, ta situace, jako i když ty chceš možná být naštvaná, tak jako minimálně asi na tebe to dopadne. Jestli to nedovedu zahrát já dobře, tak asi Efi to možná cítí spíš. Mm-hmm. Nemusí nutně. Mm. To už je na tobě. No, jasný. Ale tyhle ty rány byly jako prostě... Mm-hmm. První damage byl určitě za 11 a druhý byl za 8. No, tak to mi asi něco udělá, no, takže jako... Dostaneš prostě. Máš si odebrat životy? Jo, odebrat, určitě. Počkejte, že dohromady kolik? 19. 19. Počítám to správně. Jo, děkuju. A zase odchází, jako dobře. Kdyby prostě zase tam stráží, popochází. Tak se asi nějak jako zvednu. Otřepu se. Asi teď už možná trošku jako víc vyděšeně. Šumím za nima, co dělají a dívají se na mě zase. No. Nevypadá to. Oni zase nevypadá, jako že by něco pozorovali nutně. Jsou to spíš jako stráže. Já. Prostě a já jsem asi pochopila, že když jsem tam tomu týpkovi něco jako neodevzdala, takže mě prostě kvůli tomu zmlátili. Mm-hmm. Jo. No já jenom se ptám, jestli jsem to já pochopila. Jo, jo, určitě, určitě. Tak se asi otočím a začnu tam hodně pomalu hrabat a hledat něco, co tam hledají ostatní, no. Ale jako, zatím se dávám na čas, no. Nedělám to nějak, jako, že bych hledala divoce, ale jako snažím se tam něco teda hrabat, no. Hoď na sílu. Shit. Crit fail. Dohromady kolik? Dohromady 5. 5, okay. Kolku nutnosti to nejde, prostě hrabeš do té hlíny, je pevná, tvrdá, snažíš se jako z toho odervat nějaký kusy větší hrout. Kde se nacházíš. Tak to zkouším kopytama. OK. Hoď po druhý. 15. Mhm. Dohromady? Jo. OK. Hrabeš další nějakou půl hodinku nebo nějaký další čas. Možná ten čas tady utíká trošičku jinak, takže ani se nejseš jistá, vlastně jak dlouho hrabeš. Cítíš, že už začínáš mít vlastně prsty dost jako od toho hrabeno. Začíná mít, jo, předtím si měla. Teďko ty kopita vlastně ti začínají bolet, že jo, prostě podkovy nemáš. Asi se nemám to spáno, podkovy nemám. Takže přesně jako začínají bolet nohy, jak to začínáš odkopat, ale daří se ti ty největší kusy šutrů odkopat. A skutečně tam najdeš jeden diamant, zhruba o tady té velikosti. Odhaduješ cena třeba 10 zlatých ve světě, ale taky těžko říct, jo, nejsi žádný znalec. A co s ním chceš dělat? Tohle bude asi to, co chtěl ten týpek. Tak počkám. Mm-hmm. Nechám si ten jeden. Budeš dál kopat nebo chceš? O, chci si odpočinout. Chceš si odpočinout, dobře. Tak si chvilku odpočinu a pak jako kopu, ale pomalu dál. Fakt jako by, aby mě to nebolelo, ale jakože když už vím, že mám jeden, tak...
Tak pokračuju, ale... On přichází hned na to. Přichází opět zase tato prachovitá postava. Zase ti ukáže ten koš. Podívám se na něj. Odchází někam pryč. A už na ně neukazuje, ať mě zmlátí. A za jak dlouho asi přišel? Tohle to těžko říct. Zvládla si kopat nějak. Těžko říct, jako časově to nejde říct asi, ale máš vlastně docela dost času. Přijde ti, že jako by si dokázala vlastně prokopat nějakou část, třeba nějaký 2 metry prostě úplně v klidu. Což je vlastně docela dost času. Jo. Tak teď si zase chvilku odpočinu a zkusím tam zase na někoho zařvat. Hej! Hej, je tady někdo, kdo mi rozumí? Snažím se řvat nahlas. Teď, abych neurvala. Na performance. Ne, persuasion. 22. Jo, se ozve. Ano! Tady! Se ozve z nějaký jako chodby prostě jenom. Roznáš tady nějaké pití nebo jídlo? Nevím. Jsem tady teprve 2 dny. A to jsi od té doby nejedl? Ne. Sakra. Ty si fakt jako... Teď začínám být fakt jako docela nepříjemně jako to. A začínám si uvědomovat, že jsem asi docela v prčicích. A jak se sem dostal? Já nevím, přišlo mi, že jsem se propadl do nějaký díry a pak jsem padal strašně dlouho. Byl jsem v poušti. Dá se odsud nějak dostat? Zkoušel jsi to? Vůbec nevím, ne. Vůbec nevím, kde jsme. A se tam ozývá dyn, mlácení. Chceš kopat dál? Teď budu asi zase kopat dál, ale potom kopání pak chci zkoušet jako zjistit, jako, co to tam je kolem mě teda, no. Dobře, tak teď to asi moc nevykopu, 8. 8, ok. Trvá to nějakou chvíli, ty už jako cítíš, že vlastně si nevykopala dost a ten čas je dost podobný, jako když přichází ta postava. Kopu rychlejc. To kdokoliv, cože? Kopu rychlejc. Kopu rychlejc, snaží se tam přesně a to je možná ten důvod, proč ti to jako vlastně nejde. A v tu chvíli ovšem přiletí ten mužiček místo toho člověka z prachu a písku. On říká, takhle si odkašle zase, jako předtím, aby se na něj otočila. Kopeš dál? No, otočím se. Co je? To jsi zase ty? Omlouvám se, ale musíte jít se mnou. Právě teď. Máte veliké osudové štěstí, řekněme. Našel se na toto místo, na vaše místo, vhodnější zástupce a dobrovolník. Počkej. Dobrovolník. Pojďte prosím se mnou. A vidíš, už zase přichází ty dva... Který mají, teďkom si všimne, že jeden má dokonce fakt 4 ruce, takže to bylo to, jak si cítila víc rukou těch postav, prostě ti čapnou a táhnou tě pryč. Pokémon. Tady sakra je a furt si takhle mumlám prostě, když si mě asi táhnou. A to je asi zatím všechno pro tvůj část příběhu. My se ovšem vracíme zpátky do Geparimu. Můžu tady zůstat? Jo, ano, budu rád. Vracíme se zpátky do Geparimu, kde vy právě dočítáte knížku nebo aspoň těch prvních pár příběhů v historii Kvadaru a co chcete dělat, skupino? Už je noc, viď? Už je noc, už je pozdě večer, no. Dneska už jít se jedem. No, tak mě z toho bolí oči. Mě už ty slova pletou. To víc světla, že jo, příště. Si to vezmeme ven. Můžeme se vzít ven příště? To je právě to, co jsem říkala. Asi by to bylo blbý. Shadia mluví jenom. Tak jako nakukuje, taky už rozespalá, že jo? Myslela jsem, že bude lepší, když budete vždycky přicházet sem, aby jsme to... Já myslím ven jako, aspoň jako před barák, jenom na kvůli světlu. Jo, to jo. No tak. Tak mi pak zase přijdeme. Co se už kubne, řekne pravdu. Jo. Tak, dobrou noc. I vám. Doufám, že se ještě uvidíme. Jo, cukne nebo ne? Drobně cukne. A jenom se vás tak měří, jako jestli... A možná nás bude ještě sledovat, až budete vycházet z domu, jestli jdete jako směrem na
velkou skálu, nebo ne? Vysokou skálu. Jdeme do spody. Mm-hmm. Jo. To je dobrý nápad. Jo, se vracíme, no. Odcházíte do hospody, vracíte se zpátky chrchlavému hadovi. Tam stejně jako vždycky hostinský tormen rozendá několik piv, rozendá večeři. Dobrý večer, doufám, že jste se měli dnes krásně. Skvěle. Opravdu, to jsem rád, tak můžu posloužit ještě něčím dalším, kromě pivečka a dobré večeře? Něco ostrýho. Výborně, několik panáčků. Celou lahev, myslím. Výborně. Donese vám celou lahev a nechává svým osudu. Mm-hmm. Tak co s tím? Nemáme nic zase? No máme, jako jsme se stali v jedničce, ale tak nás to nekápne zase ani zlaťák. To jo, ale slíbili jsme, že jim pomůžeme vymyslet, že by se mohli živit. Právě. Furt nám někde slibujeme, pomáháme, nic toho nemáme. Tak jako živit. Za jeden den jsme vyřešili tady ten problém, můžeme vyrazit do těch sadů. Můžu jít s náma. Můžu by nám pomoct. Mají dobrý čík, jsme řešili, co? Na druhou stranu, když půjdou s náma, tak to znamená, že se podělíme o to, co vyděláme. Což ale je důvod, co No. Když se podělíme, tak aspoň budou mít zase na chvilku z čeho žít a nebudou muset prodávat vražedné knihy. Právě. A není nějaký lepší způsob kopírování knížek? Pokud se šachal, tak si myslím, že asi moc ne. No jako já si myslím, jako, že určitě může existovat. Můžeme se zaběhnout s nejpůjde, jsme chtěli do té knihovny. Jako věřím, že existuje kouzlo na vysloveně jako dělání jako reální kopie, ale to bude jako tak nad jejich schopností určitě. Řeší se různý způsoby, ale to je prostě nákladný samo o sobě. Furt je jednodušší. Asi. No právě, jako, že kolikrát tady věci potřebují prostě drahý komponenty. Jako. Jo. Napadlo mě, že možná bychom se mohli podívat do té knihovny, když tam nebude moc lidí, tak jsem už sestře. Já nevím, ty pořád říkáš, že nechceš tahat pozornost, no, tak jsem sestře napsala vzkaz, že to, že bych se s ní ráda popovídala a jak se má podobné krásné věci a ten vzkaz by měli přivníst teda do vraního hnízda. Takže tam se teda skočíme? Můžem. Můžem asi večer, až vyřešíme sady. To zvládneme vyřešit rychle. A sestra je teda v pohodě. Jo? Rodiče jsou problém. No. Jo, já mám to, že všichni. Ne. Tak je fajn. Jí to vyhovuje. Mně ne. Ten způsob. No jistě, jo. A oni vlastně nějakou knihovnu nebo? No, ona pracuje na univerzitě tady. Ano. Takže tak. To jo. A jsi tam přivdala nějak? Jo. Tak. Do vyšších stavů, víš, jako. Tak to se hodí, že jo. Pak tam jsou ty peníze a s penězma člověk řeší méně věcí. Mm-hmm. Jak bychom zjistili. A to je právě to, co by jako nevyhovovalo, protože byla další na řadě. No. Tak nějak. Když jsme u těch peněz, platí to tady někdo? Tady to je foklovný, takže tady to, jako zaplatím za tebe, v pohodě, ale tady jak to, jsem tady říkala, to že nemám nic, tak doopravdy nemám nic. Ty v pohodě máš? Máš nás? Máš mě? Tak a když všechno půjde hladce, tak budeme mít brzo zpátky i Efi, takže to bude úplně krásnější. No a co s ní teda uděláme, nebo co teda uděláme s tím Ronaldem? To jako... To je asi jasný už teďka, no. Ukáže mu udělá s diskem a řekneme, tam vrátí Efi a... Takže vyřešíme a pak budeme řešit, jak vyřešíme Ronalda. Mm. Tak. Protože na to jsme fakt ještě malí páni, aby jsme se s něčím takovým vůbec jako porvali na to, že to nějak jako vyřešili, no. No a ty šakle vezmu sebou? Do sadu? No jasně. Můžu pomoct, kdybykoliv těch pirátů je, nebo bývalých pirátů. Jo, ale určitě můžem, když budou chtít, ne možná všechny, a nebo možná je tam netáhat na začátek, nejdřív zjistit, jako nejdřív stejně musíme se nějak dohodnout s někým, vůbec kde to je nějaký obrovský to, že jo,
areál jako kráva, že jo? Tam tak jako... je můžu zase vyčenichat, že jo? Hmm. To jo, ale jak poznají, jak budou ucítit tisíc lidí na takovým prostoru, víš, jako... Jsme zjistili aspoň, kde se to naposled kradlo třeba, v jaký části aspoň. Ne, jsme, řešili jsme, ne, že to je fakt nějaký rozlehlý. Jo, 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 ano, ano. A Chamberlain, jaký, a nám k tomu, říkal nám, kolik je to, kolik je by se na ta odměna na to sám? 500. 500 jsme viděli letáčky. Ano. Takže ještě to možná jako navíc bez příplatek. Se šiklo. A ty říkal, že ty sady jsou, jakoby na, jsou ještě jako ve městě, ale na kraji města. Jakože to není nějak daleko, ale že to jsou část města. Sady ne. Jakože začátek sadů a Vila Palmsteinu a tadyhle ty věci, to ty určitě víš. Ale potom ta rozlehlost a vlastně ty malinkatý usedlosti a drobný vesničky, které jsou na kraji, to může být klidně třeba 12 km. Mm-hmm. 15, 20. Okay. Prostě jako, vy víte, co se přesně děje v těch sadech? Děje se tam něco ve smyslu, že ona byla strážná dřív, nebo nějaká kapitánka, nebo něco, se rozhodla, že tady šlechta všeobecně vydělává moc velký peníze a ta lůza se na tom nemá vůbec dobře, na ten úkor, jakoby to vydělávání, a tak se stala takovým... Zbojníkem. Zbojníkem, no. Prostě krade bohatým a dává to chudým. Takže je to hrdina sice lidu, ale vlastně krade. To je otázka, jestli to dává chudým, že jo? My víme jenom prostě... No ale to nám říkala... Ta říkala vlastně ta, že jo? Vaška. Vaška, která nás pak se pokusila okrást a spolky se jí to povedlo, takže otázka, jak je to pravda, no. Já jsem slyšel něco o tom, že se tam ztrácí lidi v těch sadech. Jo. Tak možná tak. Jako takhle, tohle mi to bez ní asi divně, mě to vlastně uklidňuje. Já jsem čekal jenom další morální dilema, že narazíme na něco, že se někdo dělá něco, jo, chápete, krade sice bohatým, což jako je špatný zákoně, ale potom krmí já nevím, děti a teďka budeme řešit, jako, tak co máme zase dělat. Jestli jako tam je fakt nějaká jako černota, že tam je fakt nějaký zlo, tak jako super. No právě, to musíme zjistit. Druhá věc je, co a kde? Kolik z toho, co ukradne, dá opravdu chudým, že jo? No právě, třeba nic, a třeba jestli se tam fakt děje něco, že mizí lidi, tak jako to... Nás nebude ani zabránit v tom toho fakt jako vyřešit, protože fakt jsou to zlí lidi a dělají zlý věci. No, říkalo se, že na univerzitě mizí lidi, že jo? To jsme řešili hnedka, jak jsme byli na Fane, že někdo scháněl tu dceru, že se mu dlouho neozývá, že... A jo. Pak jsme slyšeli, že hromada lidí z univerzity zmizela. To byl taky jeden z důvodů, proč jsem se křepsala, jestli je v pohodě. To může být ale něco úplně jiného zase, no. No. Je to možný, nebo to možná moc zveličuju, ale... Někdo, kdo šel do palmčenských sadů, se nevrátil, tak... Někdo konkrétní? Jedna moje kamarádka. Den ztracených kamarádek. Ale a jak kdo to ví, co se dlouho? Stalo? V nějakou chvíli, měsíc, dva. Jo, takhle. Jo, určitě. No tak to asi jako... No. Není kachna. Něco se tam fakt děje. No, no takže... Nebo mě napadá, jestli prostě jen nemizí všechny Ronald, že jo? Když můžu udělat tohle a někdo je pryč, tak druhý den udělat tohle a zase je někdo jiný pryč. To neříkej ani ze srandy, ty jo. Já to neříkám ze srandy, já se nesmíju. A uvidíme, co nám třeba, až se snad vrátí, jefy jako poví. Třeba ty si tak... asi můžeš být, promiň, je stá, že on tady tak dlouho není, jako určitě Ronald, že jo? Já nevím. Možná jako sleduješ už nějakou dobu, že si věděla, kde se nachází cca. Takže asi tady dva měsíce prostě není, že? Dobře. Mě dojdu jako na ty časy, přesně. Kdy jste se potkali. Takže, ale tak shodneme se na tom, že Zlatu Dunský neřešíme, chceme jim pomoct, takže jediný naše peníze jsou teďka tady v Osám a její partě. Mm-hmm. Tak jo. No a co teda potom, tím bychom jim třeba mohli pomoct, kdyby nám pomohli tu Osám nějakým způsobem fakt jako šikovně dopadnout právě těma jejich schopnostma, chci je potom nechat naverbovat rovnou Chamberlainovi. Když by samozřejmě oni chtěli, jako, když by se chtěli odhalit. To nezdí špatně. Proč by neměli nechtít dělat takovouhle práci? Nevím. Aby nám to zase někdo komplikoval, víš, jakože... Se to psa stejně nenadřeš, ne? Když má jako fakt jako přirozeně tu schopnost, tak to je jako pro ně výhra, že jo? Pro ně je to prostě levou zadní, jo? Se z nich může udělat šakalý oddíl pak. Na stopování.
Hm? Ale musím u něj chtít, no. Hoď se do pohody, posílám tam smečku. Jako jo, věď, jaková speciální jednotka? To by bylo dobrý, ne? To by to bylo zajímavý, no. Dokážu být určitě rychlý, že jo. Mm-hmm. Hey, viděli jsme jen Vašku, to bylo jako samozřejmě jako trochu něco jiného, ale prostě jako najednou v té formě najednou je velká, rychlá. Jako teď si vem, jako, že to může být jako dobrý strašák na ten jako zločin tady, že jo. Přesně, bacha nebo pošlou smečku, jo, víš, ale jdou úplně. Otázka, jak vypadá všakový formě ten pracek s brýlema? No rozhodně, i kdyby jenom vomalil linko, tak trošku je strašitelný. No, než ve svý lidský podobě určitě, to bez pochyby. Tak nebo, průzkumník ne, tak je dobrý, ne? Nebo si představ, roztomilý štěňátko, toho nikdo nepodezřívá. A pak? A byl přijde maminka. Přijde máma, jde se čakalou s ní a je to hotový. Je řízeno. To dá rozum. OK, každopádně hnedka z rána vezmeme Idyla a půjdeme pro Efi. Efi je za dva dny, ne? Takže to ještě jako... Až takhle? No, říkal, že dřív to nezvládne. Takže zítra. Zítra bych možná fakt jen prošel po sadech a zkusil se někoho poptat. Někde. Jako aspoň máme nějakou první stopu, ať víme třeba v jaký oblasti hledat, nebo co se stalo naposled. Třeba nám řeknu, že poslední případ se stal měsíc zpátky a budeme prostě taky muset čekat, než se něco někde stane. Nevím. Jseš si jistý těma dvěma dněma? Říkal dva dny? No, jo. Říkal dva dny, ne? Říkal, že pokud to bude dělat tím stejným způsobem, tak on se tam potřebuje teleportovat. On se pak jeho teleportuje zpátky. Jakože. Nebo to, jaký způsob použije, no. Tak jo, no, blížím si sady, zeptáme se lidí okolo, domluvně se s Plonštejnem jako takovýma, co se vůbec dá jako dělat a co je potřeba. Třeba nám k tomu něco víc řeknou, než běžte do náhodné oblasti a nikoho najděte, když už tam třeba vůbec dávno nemusí být. Tak je to jako aktuální, ty plakáty jsme viděli včera, no, tam, jasný, jo, takže ta osa mě řádí určitě. Jo, to jo. Ale no, možná to najdeme tu Vašku potom. Přemýšlím na tím, no. Si k vám v tu chvíli přijde ještě starý Darby. Zdravíčko, vím, jak se začíná konverzace. A já tam zase těma svýma pár prstíkama, že jo, má tři prsty takhle na jedné ruce, jak tam dá tři piva. Jo. Jak se máte, vespolik? Dobrej. Bylo líp, no. Fantasticky. Ty se máš. Velice dobře, velice dobře. Přišel jsem probrat nějaké drbstvo. Máš nějaký nový, jo? Nebo nevědělo to samý, jo? Čekám, co máte vy. No, my tě máme tady panáčka, ale běda ti, jestli nebudeš něco novýho, jo? Mám, no tak, nevím. A hno to tam takhle šoupne. Já nevím, jestli jste slyšeli Barmunda Kergesárdová. Tak to. Ta šlechtična z rodu Kergesárd. Jo, to jsou právě, ty se zaměřují na zpracování kovů a podobných srandy. Trpaslíci průmysláři. Mm-hmm. Aha. Mm. Je nemocná. No jo. Člověk si skoro až říká, aby to nebyla stejná nemoc, co složila pana Louka se před třema měsícema. A to bylo co? No, nikdo neví právě. Ale skoro to vypadá, jako kdyby si nějaká nemoc vybírala nejvyšší z rodu, že? No jo. Jo takhle, jakože to je podezřelý. Je to podezřelý. Alan Lukas, ten nejvyšší z nejvyšších v rodu Lukas. Teďko Barmunda Kergesárnová ulehla. Prasláštní, že? Mhm. A jsou nějaký ještě jiný derby kolem toho? Povídej. Tady máš druhýho, hele. No, to pomůže. Ne, víc nevím, děkuju. A slyšel jsem, že mluvíte o sadech. Mhm. Pokud ty se budete tvářit, že jste přece jenom alespoň trochu z naší, a tak jako šahá furt na sebe, z naší úrovně, určitě se vám tam dostane pomoci. Jo? Pozdrav mámu. A odchází pryč. Já ještě za ním rychle vyrazím. A kde konkrétně v těch sadech by se nám mohlo pomoci dostat? Zkuste hledat ve vesničce Ivywood. Mhm. Je směrem podél řeky na sever. Dobře. A řeka, no, sever a podél řeky. A takhle ruku za záda, přitáhnu si dalšího panáka ze stolu, Mejžendo. Mm-hmm. před ním se zjeví. A když se bojíme o té pomoci, jak jako ta pomoc může vypadat, jakože... Peněžní a odchází. Byla to vesnička? Ivywood.
A vy? A my tam jdem. A ty? Já? Ne? Já ne. A jo? To je otázka. A já? Já ne. A Ivy Wood. Ne? Jsou tam Ioni? A kdo? To zjistíme zítra. Ale že se musíme... Hej, bude dělat převlek? To je fakt jak z knížky. Dobrý, ne? Jo. Ahoj, je plán. Víme, kde začít. A můžu jít s váma? A i ty. A já? No teď asi nenecháme, no. Ne. A jakože půjdeš? Jo, tak. A já i kapten. Takže máme plán. Plánovat to vám jde, no. Jo, v tom jsme dobří. Problém je, že žádný plán nepřežije kontakt s náma. A každopádně vyrazíme z rána hnedka. Jak se na to čekat? Neskusíme jít za Ronaldem, jestli náhodou nedokáže Effie vrátit už dneska, nebo zítra. No stejně se... Jako já nevím, jak vy, ale já vlastně nic na sebe jiného nemám. Takže stejně musíme jít někam nakoupit nějaký hadry nebo jako něco spíchnout. Tak asi půjdeme stejně směr na bazar a to bylo kolem něj v podstatě. Tak. Jako nechci tě urazit, ale ani tak nevypadáš jako šlechtic zrovna. No to ne, ale jako nevypadáme asi úplně jako... Úplně jako bezdomovci, no. Máš to oblečení, ve kterém jsem tě potkal? Ne, jsem byl přece kupovat si už normální oblečení v tom. Já vím, ale jestli jsi to jako nenechal u sebe. Jo, takhle. No to má potím. Je, budu tam já pod líkačka, stačilo to jedno. Ale prachy si dostal. No, to jsem... Jako jo, no. Nicméně já za Ronaldem ještě musím jít, protože má něco, co patří mně. A to je ten náramek. Jo, ten pravý. Ten pravý. Tenhle ten... Sundám si ten náramek, co jsi mi dal ty. Ten pro mě nemá tu hodnotu, jakou má ten, co má teďka Ronald. To chápu, no. Ale pro mě má. Trochu, aspoň. Protože jsem myslel posledních pár měsíců, že je tvůj. A dva dny zpátky jsme myslel, že ne. Den zpátky. Takže... Jestli ho nechceš, já se ho klidně... Nebo klidně si ho nech. To jenom jako, kdyby se nevyhodoval. Já si ho nechám. Dobře. Tak jdete spát? No já jdu spát určitě. Ať jsme teda fresh. Si tady ještě asi popovídáme. Jo, ať si povídejte. Tak jo. Tak. Dobrou. Já jsem se asi koukal na toho Alia jenom. Ale pojď spát. Zítra brzo ráno. Přesně, vstáváme brzo, musíme být vyspinkaný. Jo. Oni jsou zvyklí určitě. Já se akorát zvednu a přesunu se do jiné části té hospody. Takže někam do rohu. Dobrou. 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 Jsem se na tohle chystal strašně dlouho a vůbec nevím fakt jak začít. Já tě vidím, ale... Já tě taky ráda vidím. Co jsi těch 15 let dělal? Kde začít? Těžko shrnout 15 let takhle no, v pár větách. Jak jsi měl ty? Zajímavě. Já jsem se dostal do... Já už nepamatuji to město. A tam jsem dostal lístek na loď a pak jsem byl lodí dopraven do Tarkenu, kde jsem byl vlastně už rovnou prodaný jako taková jako pracovní síla. A tam jsem nějakou dobu pracoval, pak jsem začal já v kuchyni a dostal jsem se jako do města. A tom jsem dál pracoval v kuchyni. Tak to je dobrý, aspoň jsem mohl rozvíjet schopnosti. Jo. Nabitý. Jo, jo, tak jako tvrdou prací. Vyučený v tom jsem byl, to je pravda. No a... No, poslech jsem, co jsme měli, že jsem jako nečaroval a nějak jsme se tomu, dokud se jako rozlídnu, bo to jako po týho jsme se tomu nevěnoval, ale samozřejmě to jako nedalo. Furt jsem čekal, když se ozvou rodiče, že jo, někdo prostě a nic, tak jsem s tím začal koketovat, jsem tam našel takovýho pána, co mi s tím trochu pomáhal. No a pak se stalo něco divného ve městě, prostě nějaká
anomálie a se celý město jako najednou se zakázalo čarování a začalo se to kontrolovat. No tak tam vznikla taková parta jako povýšenecké, nebo jako nadšeně jako odbojářů. A pomáhali jsme lidem, kteří jako jsou magicky nějak nadaný, se jako procházet z města do města. Protože to úplně jako nešlo. Tam jinak se eviduje úplně všechno. Teďka. A ty jsi byl jejich vůdce, předpokládám. Ne? Mm-hmm. To se divím. Jak jsi to mohl zvládnout? No, když jako začneš od spoda, ti to naučí. Jako hodně jsem se naučil. Hodně. No. No a vlastně potom, takhle jsme tam potom žili posledních pár let a vlastně jsem... pak našel ten náhrdelník ve starodědnictví tam a řekl jsem, že prostě musím prostě tě začít hledat, protože jsem se vlek, bál jsem se, že jo, za prvý to byl první kontakt jakýkoliv za tu dobu a říkal jsem si, že prostě se možná něco stalo, možná to prodal, protože bylo na tom špatně, že to někdo ukrát, chraň Bůh, jako se ti fakt stalo něco, že ti to někdo prostě sebral. No a nevěděl jsem, kde začít samozřejmě logicky, tak jsem šel hledat tajný ostrov Korzáru a Pirhatu, který je někde prej tady. No. Tak jsem se nechal propašovat lodí, takže jsem všechny věci musel nechat v Tarkenu. A schoval jsem se mezi náklad a asi já nevím, měsíc jsem byl prostě, ani nevím, jak dlouho to bylo. Byl jsem prostě v nákladní lodi prostě mezi bednama. Jo, to čekání bylo hrozný. Až se někdo ozve, jestli jsou všichni v pořádku, co teda bude dál. Mě to po pár letech omrzelo, no. Jako, mě asi taky, ale furt člověk tak nějak doufá. Doufal, teďka už ne, no. No a co teda ty? Ty jsi byla tady v Neoportu? Oni nebo? Mě sice vyhodili v Neoportu, ale potom mě odvezli tady kousek, no kousek. Já už vlastně nevím, jak dlouho jsme jeli. To bylo všechno tak jako smatený a ty vzpomínky tak jako přelínají jednu přes druhou. Ale byla jsem tady v chrámu celých 15 let. Tady? Ne, kousek od Sedlinky. Je to chrám, který je v lese. Hezky? Bylo to hezký? Bylo to bezpečný. To určitě. To rád slyším vlastně. Mě to fakt, jestli něco tak bezpečný moc nebylo. Teda v té kuchyni, ale potom ne. Ale... naše představená tam razila takovou myšlenku, že je jedno, kdo jsme byli předtím, ale teď jsme kněžky v chrámu, takže vstupem času jsem v podstatě zapomněla na svoji minulost. Na tebe, na rodinu. A jsem ráda, že jsme se takhle sešli, protože nevím, jestli bych nikdy sama hledala. Právě kvůli tomu Arnoldovi jsem se vydala ven. Bych zažila něco jiného, než jenom modli se a ošetřuj a tady si lehni, tohle neříkej. Ale tak to je hezký, takže jsi ta kněz, kněží? Kněžka. Kněžka, to je hezký, to je vlastně, no. Ale jako asi bych chtěl dál blbě, takže jako vlastně ten blbec byl jsme k něčemu užitečný, když nám teďka zadělal na velký problém. Jsme Cornelda. No, já jsem ráda, že se ukázal takové, jaké je asi dřív než později. Jo. Kdybych s ním někdy byla teďka na cestách, tak... Ale tak můžeš, hele, na cesty s náma? Já teď vlastně nevím, co jako dělat. No a co vy jste vlastně vůbec zač? Tak cestujete, no. Parta kamarádů na výletě, co pomáhá ostatním? No tak nějak se zvrtlo, no. Takže takový dobrodruzi? Můžeme bejt, určitě. Tak ty si chtěla, on ti slíbil dobrodružit, že jo? Že budete spolu cestovat, tak já to zařídím. Budeme spolu dobrodružit, to je super, ne? Brácha se sestrou, to je hezký. Ne? To je parádní. No tak vidíš. A nepotřebujeme tady nějakýho džina. To hrozně ne. Ne, já vlastně nevím, on nás fakt jako nazdal dohromady
nebo ne on, jo, ale prostě jako legenda o nějakým mocným chytrým mágovi, který se jmenuje Prší plášť. Což je jako i mladý cápek, který ho tady vylili z univerzity a něco málo ví, ale nemoc. Pomoh, ne, že ne. Ale vlastně víc z nás ho hledalo. Každý měl nějaké otázky, já jsem hledal právě jakýkoliv jako zkazky o tom jako bájným ostrově těch pirátů. Který už jako tušíme, jak se jmenuje, ale nemáme šanci se na ně dostat, protože potřebuješ. No bo takhle teďka, až pustí Orvela, tak... Jestli se hledal kvůli mě, tak no, hledal. Už nemusíš. Tak, teďka už, já právě říkám, nemám teďka jako cíl. Vidíš, ty jsi mě hledal a nenašel a já jsem tě nehledala a našla. Šikovná jako vždycky. No, takže jsem rád prostě, no. Takže můžeme dobrodružit, já teďka fakt jako do Tarkenu se vracet nepotřebuju, nebo ne, aspoň hned. No tak jdem dobrodružit. No. Ale a říkáte si nějak? Ne, protože jste si nějak říkali. To chce nějaký hrozně senzační jméno, ne? Pomáháte lidem, aby se vás vyprávilo. Tak zatím moc nepomohli, ale může. Co? Ne, já. My začínáme, víš? Tak to ještě vymyslíme. Můžeme se nad tím zamyslet, no. Jako asi to není špatný nápad, no. No tak. No. Třeba pak o vás, nebo o nás? O nás, určitě o nás. Samozřejmě o nás. Budou psaný legendy a příběhy. Bude taky v těch velkých knížkách. Teď nedáš do poličky, protože jsou fakt strašně tlustý. Ty, kdyby to byl řek, viď? Ale třeba jo, tak můžeme to říct ostatním. Můžeme se zamyslet. Fakt budeme dobrodružit, jo. To je dobrý. Já jsem vždycky čet jenom o tom, víš? Jakože vlastně my nedošli, že to úplně děláme. Já jsem šel, jako jenom jsem tebe hledal. My jsme taky měli pár takových příběhů v knihovně. Ale většinou to byly nějaký, jak jsem říká, červená knihovna. Víš co, dětský chrám. Mě tam byla tak taková hnusná 50 odstínů drahokamu se to jmenovalo. Ježiš. Ale zní to... Jakože se to prodává dobře, ne? To já nevím. Já jsem to nekupovala, ani nevyhledávala. Chápu. Kopne se panáka. To tam asi hraju jako s tím korbelem. No. Tak asi klidně můžeš jít spát už. Je pozdě, to jsme zítra čilí. Já se tady to ještě dopiju. Já tady mám taky ještě rozpito. Je trapný, že máme se o čem povídat teď po takové době. No. Já na tom zapracujem, to se vsákne určitě. Jo, jo. Jak naběhnou ty staré vzpomínky, tak to určitě bude. Myslíš si, který jsme oba vytěsnili? Jo. Tak uděláme nový vzpomínky. Tak. Já to se napiju. Jo. Jdem dobrodružit. To zní skvěle. Tak... Co ty, Alíku? Alíku! Já jsem začal říct, že já jsem někde úplně v rohu té hospody, jakože třeba někde zastrčený v koutě prostě. A tak, takovým tím stylem jako to, jako... Byl Aragorn skákajícího poníka, víš? Ale prostě schované, chci s ním prostě. A tam sedím někde v rohu, skápí na hlavě, no tak pozoruju tu hospodu, tyhle dva hlavně teda, protože myslím si, že jenom jako z toho neverbálu je to docela zábavné podívaná. A El tam stojí na stole vedle mě a jenom tak jako takhle sedíme a chillujeme a pozorujeme hospodu, co se tam vlastně děje, případně i třeba za oknem, co se děje jako novýho a tak. Interesting. Hoď na... Perception. Jsem perceptivní. Perceptivnost 19. Perceptivnost 19.
Co na těchto dvou, co vypozoruju, určitě taky dostat zajímalo. Znažnou nejistotu. Jo. Nerozvážnost, jak se to řekne. To slovo. Ostýchavost. Jo. Hezké. Zahlídneš Báhyra, který odchází ven. Omylem. Zahlídneš ho jenom tak, jako snažil se prostě proplížit tím hostincem a šel ven. Tak si ho zahlíd, jak odchází, jeho plášť. Jdu za ním. Jdeš za ním. A on se snaží utíkat. Když za ním. Mě neuteče. Přicházíš k němu. On se otáčí. Ahoj. Ahoj. Co potřebuješ? Kam jdeš? Pomodlit se. Ne, nejdu. Neumím lhát, zkusil jsem to, nejde mi to. Jdu za Ronaldem. Proč? Myslím si, že mu Efi, že mu můžu nabídnout víc než Efi a vy Efi potřebujete teďkon. A mě ne. A pak si mě zase vrátíte, ale do té doby. Teď za pár dní jsem zpátky. Ale nevíš, co tě tam čeká. Ale je to v elementární pláni země. Já jsem s tím spojený. Dobře, to je sice... Já to tam zvládnu. To je dobrý argument, to uznávám. Ale pořád jako takhle kšeftovat s života mi nepřijde rozumný. Bojím se, co se tam stalo s Efi. To my všichni. Já to zvládnu líp než ona. Cokoliv se tam děje. Naštve se tam, bude tam všechny mlátit. Tenhle vypadá se mi vůbec nelíbí. Je to jenom na den. Pak se pro mě vrátíte. A nebo můžete vyřešit idyla a nemusíte se o mě strachovat. Ale teď Efi můžeme mít už zítra zpátky. Pozítří. A hlavně je to za cenu idyla. Já půjdu s tebou, ještě si o tom po cestě promluvíme, jo? Dobře. Pokračujete? Chceš mu něco říkat ještě? Chci. Báhyra, jako... Já to chápu, ale... Proč to děláš? Mým osudem, jestli to tak můžu říct, je strážit lidi. A Efi je v nebezpečí. Já ji musím strážit. To je to, co mi říká můj Bůh. Ale... Když se nad tím zamyslíš, tak tím, že teďko jako se tam vydáš ty místo Efi, ochráníš Efi, tomu rozumím. Možná i vás. Vlastně možná i vás všechny, protože já tam zvládnu, kdyby tam Efi něco udělala blbě, tak se ponese zlost toho džina i na vás. Ale uvědomuješ si, že on sám řekl, že s Efi je vlastně otrok a že nám ji jenom půjčí? To chceš převzít jako její místo a stát se jeho otrokem? Myslím si, že jo. Vysvětli mi, jak funguje to, odkud pocházíš. Jenom principiálně. Je to krásné místo. Ne, mě zajímá ten, protože chápu, že... Já nejsem z elementární pláně země. Ne, já chápu, že jsi zasvěcený nějakýmu bohu a mě by jenom zajímalo, co... Smažce. To je tohle jakoby přístup toho boha, že chráníte všechny lidi? On není u nás úplně běžný, ale je mojí cestou za tím, co já chci. Takže pokud po mně chce něco podobného. Nevím, jestli to po mně chce, ale pokud je tohle jeho cesta, já ji půjdu. Je nějaká šance, že bych jí tohle rozmluvil? Můžeš. Myslím ten plán s Efi. To taky můžeš. Výborně. V tom případě si o tom pojďme ještě promluvit. A chceš to? No se nezasměje, že jo? No, já nevím, Báhyre. Nejsem si jistý, jestli je to dobrý nápad. Já taky ne. Ale myslím si, že
to zvládnu. Já nepochybuju o tom, že to zvládneš. Jenom... Já vlastně, když tam nad tím přemýšlím, ono je to svým způsobem jako strašně logický a dává to smysl. Ale tak nějak se mi nezdá, že je to správný. Mně jo. Mně jo. V tom případě ti věřím a jdu s tebou. A já věřím vám, že ať už dřív, pozítří, nebo později, po tom, co vyřešíte Idyla, mě odsud dostanete. To se neboj, dostaneme. Tak jo. Věříme si. Dobře. A pokračujete. Pokračujete k bazáru, pokračujete k Ronaldovi, který sedí v té krajní čajovně. Popíjí tam. Vy k němu přicházíte. Dobrý den. Nebo vlastně už noc, večer. Pánové. Páhy jenom. Chtěl bych mít dopředu jedno to přání, o kterém jste mluvil předtím. Opravdu? Tedy? Chtěl bych, aby to bylo jinak. Abych tam byl já a ne Efi. Já neměním svá rozhodnutí ani svá slova. Nebylo by to o změně rozhodnutí. Bylo by to pouze o zástupci. Stále byste si stál za svým. Stojím si za svým, ano. To je pravda. Jako pevný jako kámen. Přesně tak. Takže pokud můžu mít přání, chtěl bych být místo Efi. Co se zamýšlí? Si to jako zapadá do té logiky vlastně, ty to vidíš taky tam, tu logiku prostě jako je pevný jako kámena, jestli si vlastně jako něco rozmýšlí, ale spíš mu přijde, že asi ne. Dobrá, jestli tak má být, tvé přání je mi rozkazem. A asi vstává jenom, přichází k Báhyrovi a cítí, že to není jeho kouzlo, co kouzlí on, ale vychází z toho spojení vlastně toho přání. Mm-hmm. Tohle to je fakt věc, která se děje, když jako si něco přeješ. To hodně vysoký kouzlo. Cítíš, že hned jako ta magie, která se seskupí na místě tadyhle tý čajovny, je prostě vysoká. Je to velká silná magie, která právě vychází z toho, co tyhle ty bytosti dokážou a z toho, že vlastně je vyslovený přání a to najednou v tu chvíli změní všechnu tu magii, která jako je propletená světem do toho jednoho kouzla v tomhle tom případě, který vznikne. A oba dva zmizí. Protože jinak to nejde, bohužel. Halo? Efi? El, vidíš někde? Vychází drako rozeny. Kdo bude platit? Já doufám, že se tu brzy objeví moje kamarádka a ona vás zaplatí. A Efi, ty už asi chápeš, co se stalo. Jakže jsem se fakt takhle... Byla jsi odvedená ke svému vybavení, tam s tebou ten malinkatej prachový mužiček jenom. Tedy nashledanou, našel si, jak jsem řekl, lepší zástupce. A... Počkat, jak lepší zástupce? A nevím, to je pouze zpráva, která mi byla doručena, takže... No to snad jménem, myslíte vážně. Jménem... Přece nemůžete jenom tak vyměňovat lidi. Jménem velkého ponořeného propadliště, klenotu vnitřních rovin. To jsem jako do něj ještě, Mocného, milosrdného Rámana Odehana. Mě nezajímá, jak se ten Eldešára, kuk jmenuje. Nemůžete takhle vyměňovat lidi. Poslouchejte mě, když na vás mluvím. Ovnánce smaragdové koruny. Skoro rozletí kůlka nosu jenom a tak dále. Já vám říkám. Vás vracím zpátky na... Sakra, kom zlepe! Když se okolo tebe začne točit fakt jenom prach a písek a zase ti zahalí oči a ty se objevuješ na krásném bazarovém čajovém místě vedle Alia. Rozletí se oheň, teda oheň, prach a písek a ty se v tom závanu. Sakra, kde jste? Snažím zase fouknu, jako ještě poslou pofouknu.
a rozfoukneš ten písek, vidíš, jak jeho fouknutím najednou se objeví efekt. Sakra, co to bylo? Ale je? To je ona, na toho týka. Ano, budou to 4 měďáky, prosím. Vidíš drako rozenýho v oblečení. Vidíš, jak má rozedraný kopita, prsty, všechno. Star kopit. Prosím tě, to je ten drako rozený? To je ten Lizardfall, pardon. Ještě jo, takže to není ten, co nemá kamarády. Vypadá to jako on. Je to on. Je to on? Jo. Má druhou šestě. Druhou. Protisměr, takže jo. Ale je... Co tady děláš? Dobrý. Kdo to je? Já mu dám ty 4 měďáky. Já jsem majitel hostince. Kavárny, čajovny. Dám mu 10 měďáků. Co se zase sakra stalo? Držím se kolem sebe, jakože nechápu, že jsem se tam zase takhle jako zjevila. Je večer, vidíš hvězdy. Jseš na bazáru. Co si pamatuješ? Co se ti stalo? Kde jsi byla? Jsi v pohodě? Kde je Ronald? Máš zdraný ruce. Zmizel. A přijde zpátky. Ty už se k němu přibližovat nebudeš. Budeme se k němu přibližovat všichni. Proč? Protože tam, kde jsem byla. Teď tam poslali někoho místo mě. No, ne, a ten poslali. Idiot tam má asi 1 000 000 otroků někde v dolech. Ty lidi tam nejí, ty lidi tam nepijou, ty lidi tam mlátí za to, že něco nevykopou. Ty vole, kde je Ronald? Tohle jsme posrali. Takže vidíš na Effie, že jako she's not amused, jako. Prostě fakt jako se tváří dost blbě. Pojď se mnou do hostince zpátky. Teď je pryč Ronald, teď se k němu nedostaneme. Kde jsou ostatní? V tom hostinci. Ale je tu něco, co ti musím říct. Musíme najít Ronalda, někoho tam poslal místo mě. No, on tam nikoho neposlal tak úplně. On totiž se někdo nabídnul, že tam bude místo tebe. Kdo se nabídnul? Ale kdo se nabídnul? Báhir. Ale teď není čas na žerty. Kdo se nabídnul? Báhir. Říkal, že to dává smysl, protože tě pravděpodobně poslal do nějaký elementární pláně, která bude pravděpodobně zemní. A že pro něj je to něco přirozeného, takže dává smysl, aby tam šel místo tebe. Pro něj je to něco přirozeného a dává smysl, aby tam šel místo mě. To, co se tam děje, není přirozené vůbec pro nikoho. Já to vím, já ti jenom říkám, proč to Báhir udělal. Musíme ho okamžitě dostat zpátky. Já s tebou souhlasím. Jenom tím, že Ronald teď je pryč a říkal, že někoho dostat zpátky není úplně takhle. Takže ten idiot není ani schopný to svoje debilní kouzlo zrušit? No, ne hned. Respektive je schopný to kouzlo očividně seslat jednou a pak to nějakou dobu trvá, než to je schopný udělat znova. Ale slib mi, že až na něj znovu narazíme, tak ho okamžitě rozšmilcujeme se všema ostatníma dohromady. Já bych ti to strašně rád slíbil, ale je tu jeden drobný problém. Tím, co je zač, a tím, jak takhle si poradil s tebou, kdybychom se rozhodli právě teď rozšmelcovat, tak skončíme rozšmelcovanými a v těch řetězech budeme úplně všichni. Takže ano, celá skupina se shodla na tom, že s tímhle člověkem je třeba něco udělat a nenechat to tak, jak to je a zatočit s ním, s tím souhlasíme, ale rozhodně nemáme na to to udělat hned. Ale to neznamená, že nebudeme chtít dostat Báhira zpět hned. To je rozhodně priorita. Co ho to sakra napadlo? Říkal, že
mu to řekl strážce svým způsobem a že věří, že je to správná věc a že to má udělat, aby chránil tvůj život. Ne, je jenom krutí hlavu a jde směrem, kam ukazoval, že je ten hostinec. My vyrazíme zvení. Je něco, co chcete večer ještě vytvořit v hostinci? Jako když se mi chumbit, tam asi to... Můžete tam ještě jako trapně sedět, klidně. Jako sedíme. No, jestli se blížíme. Jestli se tam jako blížíme a vidím je oknem, že tam sedí. Mm. Tak rychle telepaticky zavolám Dory, mu řeknu do hlavy. Bacha, Efide, a je nasraná. Yeah. Hodina pokročila. Rozrazím dveře okamžitě, jak tam vlezu. Skoro se mi sypou ty skleněný, že jo? Pozor, pozor, pozor. Co je, dobrý? Pivo, prosím. Jistě, jistě, a opatrně s těma dveřma, prosím. Pardon. Víši? Dory už má tu flašku vypitou v ruce. Vidím je. Vlastně. Tak jak byl poloprázdný ten korbel, no. Efi! Efi! Jsme tady dva dny. Ježiš. To si nemyslím. Přijdu, sednu si tam asi za nima, nebo jako, no. Ne, to nebyly dva dny. Měli bychom jít spát. Vy si ze mě děláte srandu? Ne. Vy tady chlastáte místo toho, abyste se snažili dostat Báhyra pryč? On je Báhyr. Měli bychom jít spát. Měj spát. Báhyr šel spát? Vy dva běžte spát. Jo, to, a jo. Měl starší bratr, já říkám, že jde spát. Jde spát. S váma dneska řešení. Jsem malá holka. No to nejsem. Ty rostla. Běžte spát, vy dva. Já ještě nejsem uspala. Jo. To dopiju. Vy se ze mě fakt děláte srandu, seberu mu tu flašku. Nech mi. Tam fakt byt neček, no. Tak to jsme kopnul ten zbytek prostě. Kup další. Tak a rost. Vy dva, jděte okamžitě spát, zítra okamžitě potřebujeme jít řešit to, co se stalo. Já jsem starší bratr. Jo, platí. Otáčíš. Já jsem starší bratr, ne? V tady budu sedět, tak chci dlouho. Bracha mi dovolil, že tady můžu být. Jdu spát. Jako já jsem úplně u vytržení, prostě se tady chlastá jako a vůbec jako neřeší tu situaci. Říkám vám, jděte spát, protože zítra musíme jít vyřešit toho tvojeho nenormálního džina. To budeme řešit, no. A vypiju to pivo, jak jsme přinesli. Jo, on má ten můj náramek, no. Říkám, no. Tam půjdem. Ale je... Řekni jim něco. Ty jsi ten rozumný. Jak jsi se dostala ven? Já... Teď potom, co Efi vzala flašku do rýmu, tak já vemu to pití Saše ještě z ruky. Řekni jim to. Báhyr se právě teď sebral, vyplížil se ven a nechal se vyměnit za Efi. Ne. To jsi vezemšin. Já taky ne. Tudy? Protože tady sedíte a chlastáte. No co? Říkáš furt, tak to dělám. Ty tu neviděl 15 let? Jácho, ty jsi opilej. Já fakt vidím, že s nima prostě není řeč, tak se objednám další pivo a prostě tam jenom sedíme. Nebo blinka. Báhyr se obětoval za Efi a šel do tý, tam místo toho. A když se podívá, podívejte se Efi na ruce. Ale to nemá smysl. Oni jsou úplně po obraz. Řekneme jim to zítra, pošli je spát. Běžte spát. Děkuju. Spát. Ti stalo s těma rukama, nechceš to nějak zafačovat? Ještě to řeknu, budete si s Dorym lehnout, abychom mohli jít zítra řešit, co je potřeba. Dobře, budeme si lehnout. Byla jsem někde, kde je spoustu otroků, kde si ten tvůj kamarádíček vydělává tím, že tihle otroci mu tam kupou nějaké drahokamy, přitom je mlátí, nedává jim pořádně jíst, nedává jim pořádně pít, je tam všude tma, zima a strašně divní týpci, co dávají hrozně velké rány. A na to kopání ti žádný nástroj nedají. Dublinkat. A nebo to mě přepadnula, pomalinku tu ven. Okay.
To jsem opravdu nevěděla. Je takovej. Kradě to byl jen umělec. Umělec. Třeba se mu bude líbit, až mu zmalujeme ksicht. Efi, jak jsem říkal, já jsem rozhodně pro, ale v tomhle případě musíme postupovat opatrně, protože bylo vidět, že ten člověk je nad naše síly. Dobře, v tomhle případě máš možná tentokrát pravdu. Já jsem rozhodně pro strašně zmydlit. Ano, souhlasím s tím. Ale ne teď. Teď musíme dostat Báhyra zpátky, ale tak, abychom se nedostali do sporu s Ronaldem. A časem ho vyřešíme nějakým dlouhodobějším způsobem. Jasně, Báhyr má přednost. To je ano. Bez debaty, ale tady na tohle Gina rozhodně nezapomeneme. Píšu si ho jako prvního na seznam. Jsem pro. Já taky. Když se bude malovat ksich, tak chci být u toho. Děkuji. Měla bys si podívat za svým bratříčkem? Jo. Už odešel? Už odešel? Jo. Venku zvrací. Já jdu za ním, trošku se vrávám, přece jenom taky vypito, ale asi ne tolik jako on. Jo, tam vykopl tu flašku celou. Dobrá práce. Už vidíš, jako už je dílo hotová, jenom. Nicméně. To je dobrý. No to moje teda. Je mu hodně. Hlavně bude ráno, dobře. Pojď, tak si dám lehnout. Jo, jdi spát. Ty jdeš taky spát. Já se chci ještě popovídat Báhyrem. Aliem. No. Musím udělat plán, jak zachráníme Báhyra. Nejsi úplně ve stavu, kdy můžeš plánovat. Není čas ztrácet čas. Je čas spát. Myslím tě. Ale já nemůžeš je nějak spát? Třeba je L, jako daj nějaký elektrošok nebo něco. Elektrošok. Elektrošok. Jaký jsi vysoký? Tak normálně, to těch 180, no. No, já jsem menší, dobře, ale snažím se tě nějak jako podepřít a táhnout. Jako vidíš, já se vlastně podvolím, protože jako já to jako registruji úplně naopak, já tlačím tebe, jakože jako... Nice. Odvěď ty to prasa, čo sa tu vyšal. Kdo se tady pobyl? Já. Ale do mě. Jdeme spinkat, Dorčo, jdeme spinkat. To se v blízkosti z Příbrýho mostu nedělá. Za to zaplatíš, ty holomku. To jsme nebyli my, to byl kolem jdoucí. Já dovedu jí jako k pokoji. Já ho dovedu k pokoji. Dovedu se k pokoji. A v tu chvíli jako, tam jako chci jako vejít. Strčit tě. Jako dovnitř. Tak. A. Chlupu se se vejít. Zvládneš tohle to. Nic radit. Se klidně. 15 na kostce, jestli máme. No, jo, štěstí stojí při tobě. Nevýhoda nebude. Můžeš si hodit s nevýhodou, jasně. Je to hodně těžný. 15 na kostce, 2x15. Prostě je to nějak jako takhle strčíš. Zavřeš ty dveře. Jo, bez to jasně, prosím. Přesně, vůbec to není takové elegantní, ale pověděl se celá ta situace, ty si najednou zavřeš. Byl to její pokoj? Ne, neboj. Dobrý. Nějaký náhodný. Promiň, jenom ještě chtěla přeskočit, že to, že bych chtěla do té doby poslat vzkaz. Zkoušel. Jak? Komu? Mušle. Mušlí. Jasně? Mušlí Martinovi. Martinovi. Wow. Ale jak to jde na fané? Tady je to zážitek. Knihy snad vyřešený. Už nebudou ubližovat. Hadovláska sehnaná. Zjistíš mi prosím co nejvíc o ženech? A pak prostě tam dá to. A v tuhle chvíli asi tam prostě byla trošku uslzená, hraje si tam na loutnu a... A v tuhle chvíli tam někdo mě hodí. Ale jo! No počkej, kde je tam dveře? Ty jdeš taky spát. Já bych tam. Tak jo. Plánuješ tam dojít? Plánuješ tam dojít? Rozhodně.
Říkal jsi naopak. Dveře víc zavírám pomalinku. Dobře. Slyšíš dva kroky. Ale je! Beo, asi se ti ozve, možná už předtím, než tam tyhle ty vlítnou. Martias. Jenom. Čau! To je dlouho nebo. Prostě tady je party. Takže asi lepší než u tebe. Očekávám. Jestli chaos. Džinové. Jo. Chápu. Jsou jich čtyři druhy. Který myslíš přesně? Ta knížka, co jste jí hledali, by byla... Typu, že to mohlo být 25. Nikdo by to asi nepočítal. Když tak si tam přidejte do různých mezer. Jo, a... Kdyby vždycky to vychází. Zabzučilo to aspoň předtím, funguje to líp? Jo, tohle to už čeká na to, než se to poslechneš. Dobrý, krása. No, že vlastně se tam ta zpráva ozve a to by ty čekáš přímo. Máte dvě nepřečtené zprávy. Takže je to něco takový. Pip. Tady je Bane záznamník, pozorní to. Namluvte zprávu. Máte na ní přesně nepřečtené zprávy. Temnozář, Gruda, na prši plášť. Dohlejte se do temnozáře. Pane, to tak slyším. Počkejte na píchnutí. Přesně. Jestli jsme vám neodpověděli, tak zrovna čteme knížky. Voláte do sítě jiného operátora. Chcete řešit něco dole ještě? Určitě, ale když otáhnu, tak chci mluvit jako jenom s Efi, že? Jasně. Jo, to máš času. Ukaž mi ty ruce. To nic není. Vytáhnu nějaký prostě kus hadr, začnu jí to obvazovat ty ruce. Říkám, že to nic není. Neremcej. Musíme dostat ven Bahira. Jo, a vůbec neumíš představit, co to tam bylo. Na to potřebuješ ruce. Ano, na to se tě chci zeptat. Dej sem tu ruku. Začnu jí tu ruku čistit. Když to máme, objednám nějaký dva panáky. Jirasko. Kam jdeš? Jirasko. PJ Minor, já tam ne. Co tě jste udělal? My jsme o panáku. Objednám dva panáky. Jednoho dám před Efi na stůl, druhým vydezím pěknou ránu. To nebudeš pít? Ne. Budeš jít ruku. Hele, my jsme od chvíle, co jsi zmizela, tak jsme řešili, jak tě dostat zpátky. Ronald nám nabídnul, že když mu dáme i Dila, tak nám tě půjčí. Co prosím? Považuje tě za svého otroka, který je v jeho vlastnictví. A když mu vrátíme Idyla, tak nám tě půjčí. Dokud teda s ním nenajdeme nějaký to město, poklad, Bůh ví, co to je. A že nám tě půjčí, aby nám s ním pomohla. A potom teoreticky bys mohla být volná. Teď to místo převzal Báhir. Takže řešení je v podstatě velmi jednoduchý. My mu můžeme dát Idyla. A on nám vrátí Báhira. Zatím sama Báhir bude. To je jednoduchý řešení. Nicméně tím, že teď Ronald zmizel, tak si nejsem jistý, jestli budeme schopni se s ním takhle domluvit hned zítra. Takže my jsme, jenom než začneš nadávat, my jsme hledali to řešení, snažili jsme se o to, chtěli jsme to vyřešit hned dneska, ale nebylo to možné, protože Ronald nebyl schopný tě vrátit zpátky hned. Já... Ty se mě špatně pochopil, já jsem... Nebo nepochybovala. Jsem doufala, že byste to začali řešit rovnou. Asi jste to začali teda řešit rovnou, ale... Vraťme se k tomu, že vám mě půjčí? Ten chlap je prostě očividně odinut a trochu jinak chápe věci než my, no. Jak jsem se jenom tak jako mohla stát jeho majetek tím, že jsem mu dala pěstí? To snad jako nemyslí vážně. To znamená, že když on dá pěstí mě, tak najednou je on můj majetek, nebo jako co? Takhle to asi nefunguje. Řekl bych, že spíš, já nevím, jak to funguje, ale z toho, co jsem u něj viděl, jsem to pochopil, takže očividně asi tady ty džinové myslí, že cokoliv si tady vemu je jejich, no. No to je výborné. A taky si očividně myslí, že můžou každého ovládat a že si můžou strkat někam do svých dolů, jako kohokoliv.
Já s tebou souhlasím, já si rozhodně nemyslím, že je to správně a souhlasím i s tím, že to musíme vyřešit natrvalo. Jenom říkám, že v tuhle chvíli jsme schopni akorát tak získat Báhyra zpátky, ale vyřešit to dlouhodobě i s tím, že tam jsou další otroci, jak jsi říkala. Možná toho budeme schopni, ale určitě ne teď. Vždyť musí být někdo, kdo to zvládne vyřešit i ještě nad náma, třeba ten, jak se jmenuje tady ten hlavní ve městě, ten, co vypadá teda docela... Jo, ten Chamberlain. No, já věřím, že by to třeba jako teoreticky na to ty lidi měla zvládnout, ale on nemá důvod to řešit. A ano, určitě bychom našli skupinu lidí, která to jako nějakým způsobem vyřeší, ale těžko bychom si je mohli dovolit je zaplatit. Jak nemůže mít důvod to řešit? To mi neříkej, že ty lidi prostě, jakože může ten džin chodit po světě a takhle na lusknutí si prostě přivazovat lidi jako do okovů a aby tam hrabali prostě nějaké diamanty. Jako, jo, ale z toho, co jsem pochopil, jak tady funguje, tak očividně táhnout proti takovému člověku by pravděpodobně Chamberlain, že stálo docela dost mužů při pokusu ho zajmout. A je otázkou, víme o tom, víme jistě, že unes tebe. A nevíme o nikom dalším. Tím pádem bychom chtěli po Chamberlain, že ho vytáhnul na chlapa, který může způsobit obrovské ztráty na životech. Kvůli tomu, že víme, že unes jednoho člověka. V rámci našeho řádu bychom to rozhodně řešili, ale pochybuju, že Chamberlain na to budou mít stejný pohled. Myslím si, že tohle je něco, co si prostě bude muset vyřešit sami. Takže kvůli mě je vlastně Báhyr teď přikovaný někde v nějaké díře a musí tam kopat naleštěné šutry. Výborně. Možná začínám trošku chápat, proč jste mi říkali, že ne vždycky to, že někoho zmlátím, všechno vyřeší. Mrzí mě, že jsi to zjistila takovýmhle způsobem. No. Tak budu jenom doufat, že tam Báhyra nikdo nezmlátí. A promiň, že se na to ptám, ale ty jsi teda tam musela kopat v zemi nějaký tunely nebo díry nebo něco takového? Je tam strašná tma. Nevíš, kam tě vlečou. Někam tě pak přikovají a řeknou ti kopej. Tak jsem zkoušela nekopat. To se moc nevyplatilo. Jediný, co mě aspoň trochu uklidňuje, je to, že díky svýmu původu to pro Báhyra asi bude to kopání konkrétně, myslím, trochu jednodušší než pro tebe a že snad to pro něj bude o trochu menší utrpení, ale nic to nemění na tom, že ho musíme tu dostat co nejdřív. No. To doufám, že se nám povede. Určitě jo. Že jo, El? Máš ty nějaký nápad, jak si poradit s džinem? Teď úplně Efi jako se teď určitě řekla nebo řekl? Je to on a jenom vydává zvuky. On nemluví. Přijde mi, že teď řekl, že Báhyra zachrání. Hoď a že plat. Toho džina pěkně zmasakrujeme. Hoď na. Ne, Dvora je prostě přesvědčená, že tohle El řekl. Aha, okay. To není jako, že... Dobře, tak jsi přesvědčená. To není přesvědčená, že tohle El řekl. A ten pocit z toho? Hodit? Tak bych říkaj. Na vlet, jo? Patnáct. Těžko říct, on s ním komunikuje normálně. Jako takhle, jestli mám pocit, že to řekl. Jo, takhle, už to chápu. Já jsem mám... No, jsou dvě roviny toho. Jsi přesvědčená, ale jaký máš z toho pocit. A stejně se tvářím jako, že... Právě, no, to je to ono. Asi Dory. Ale jak? Děvi! A přiběhne k tobě, začít tě objímat. Já tě tak rád vidím, kde ses tu vzala. Já jsem tak unavená, že fakt, že ho poplácám po zádech. Dory. Proberem to zítra. Ty, ale jestli je to důležitý, je strašně. To už ti dám jak ten prší plášť.
Já jsem udělal hroznou věc. A buď ne, dělám, nebo tady se strům. Jo, objímáš mě, odsunu. Promiň, nech mě. Nebo jsi agresivní. Tady sestru, jsem říct, velký brácha, on je malá sestra, je ta větší, ta, ale furt je malá. A vždycky jsem byl její vzor a teďka úplně nejsem, dneska jsem to úplně nezvlád, prostě. Já nevím, co mám dělat. Co si prosím tě nezvlád? Nevím, všechno mi přijde, všechno. Myslíš to, že jsme našli řešení, jak dostat Efi zpátky dneska? Zároveň jsme vyřešili záhodu zlatodonských knížek a ještě jsme našli řešení, jak to zvládnout, aniž by musel být komukoliv ublíženo? Všechny se takhle to nezní tak špatně. No, teď ti to říkám. Tvoje sestra se vrátila a to, co viděla, bylo, jak je její brácha součástí skupiny, která tady dokáže hledat problémy a řešit věci. Hledat problémy a řešit je. Bez nějakého extrémního použití násilí a tak dále. Já myslím, že na svýho bráchu může být pyšná. Já ho ještě poklepu navíc po rameni. A když vidím jakože... Ne, jako fakt... nejdřív, jako... A když vidím, když jako vidím, jako, v jakém je fakt teďko to, tak... Hele. A navíc k tomu všemu, co říkal Alius, tak si se zvládl krásně opít. Jsem na tebe pyšná. Jo. Víte, když jsme se neviděli 15 let a my si prostě nemáme co říct. Kapeš? Ona je jako pokrevní. Takhle. Hmm. Ale vlastně není, nebo jako je, ale jako, že prostě jako bychom si neznali, jsi člověk. Ale je to moje malá sestra. Chápiš? Chápu. Hmm. Jo, a budete prosím se mnou dobrodružit, nebo s náma, jak jsem mi to slíbil dneska. Že budeme dobrodružit. Ano, Dory, budeme s tebou dobrodružit. Máme ještě spoustu úkolů, který musíme vyřešit. A já už mám první věc na naše dobrodružení, půjdeme zmlátit džina. Ne. Později půjdeme zmlátit džina. Ano. Jo. A chci ti jenom říct, že tomu rozumím. Já jsem svý rodiče naposledy viděl, když mi bylo 6. Takže kdybych se s nima teď potkal, tak to bude taky zhruba po 17 letech. Nejsem dobrý v matice. Ale po 16 letech. A taky si nedobře z toho, co bych si s nima povídal, takže... Ale já nevím, co budu dělat, ale zjistíš, že jako se bojím čarovat. Ale ty proto máš naprosto rozumný důvod. To je pravda, že má taky. No, ale taky umí čarovat. Ta... Ne. Dory, počkej. Neříkal jsi náhodou, že nechceš čarovat právě, aby jsi se dostal k Saše? Ne, protože nás hledají. Nás? No. Ukazujeme nahoru. Aby... Nesmíme. No. Dobře, takže oba umíte čarovat, oba nesmíte čarovat. No, malinká, ale jak něco uměla, ale myslím, furt. Ale, tak mi teda řekni, ale ty jsi říkal, že lidi z Tarkenu, ne? Nebo ti hledají vás teda ještě jiný lidi? V Tarkenu ne, tam uklidili mě. V Tarkenu to bylo nezakázaný potom. Jo, OK. To bylo omylem, ale ne mojí vinou. Doufám. Taková skupina tam něco vyvedla. To je jako pěkná banda vlodců, no, ale pokračuje. No, no tak nádlaj vody, no. A počkejte, že tě hledají z království? Asi. Já nevím kdo. Nám to neřekli. A měl to něco společného s tím útokem? Jo. Takže kdyby vás náhodou našli, tak jim dáme taky do držky. To je snad jasné, ne? Jakože překvapivě s Efisovou hlasem. Děkuju. Hm. To, že, no, bude muset, jo. To, že budeme spolu dobrodružit, znamená, že prostě si krém záda. Když mi to slibujete? Ano. Malíček na to. Já... Co? Malíček. Pinky promise. Dobře. Promiš. Je to zvláštní zvyk, no, ale... Prejště máme vymyslet jméno. Jméno? Jaké jméno? Nevím, na skupiny. Říkala volná. Skupiny? Ty jsi skupino. Jakože si budeme říkat skupina, co jste to pro boha chlastali? Tohle. Ukážu nějaký flešky tam na baru. Urmy zejména. Ale náhodou, to je podle mě docela dobrá myšlenka, že se měli vymyslet nějaký jméno. Hmm. Protože když jsme byli na Temnozáři, tak tam taky bylo nějaký to... společnost hříchu, nebo nějak tak se jmenovali? Jo, ty znám. No mě vůbec nezajímavuje. Mimochodem, to byl pěkně trapný název, teda takhle jako, když budu hlasovat, tak takhle se určitě jmenovat nebudem. Já neříkám, že bychom se tak měli jmenovat, já jenom říkám, že ten název skupiny dává smysl, protože
tady ten týpek je očividně zná společnost hříchu, protože měl chytlaný název. Hříčná společnost. No. Jo, tak to, co to teda bylo? Hříčná společnost nebo společnost hříchu? Ale to je vlastně jedno, stejně to bylo trapné. Máme lepší. My budeme lepší? Mhm. Takže jsi malíček, ale to je skvělý. Maličci? On dva? To je ale diskriminance. Diskriminance? Ty jsi vypila, vy máte maličky na nohou, já je nemám. Protože máš kopita. No právě. Maličky kopita budem. Kopíčky, můžeme to dát dohromady. Můžeme pičky. Ajoj. Jdeme spát. Já si taky myslím, že by měli hlasovat i ostatní, potom mě uděláte vyhraje. No, ale Efi má trošičku lepší náladu, ale furt je naštvaná. Protože teď už se jí zase do hlavy dostalo to, jak se asi bude jmenovat naše nová dobrodružná skupina. Noc probíhá, poklidu. A tady uděláme pauzičku teda, můžete klidně dokončit ještě večerní hovor po pauze, ale už je po 8 hodině, takže uděláme krátkou pauzu. Pak se vrátíme s pokračováním tady toho dobrodružství, vy určitě máte místa, na která se chcete vydat, takže to nesmíme minout dneska. Nicméně dneska nemáme giveaway, protože jsme vám rozendali dva medbonky minule, že jo, takže zase příště třeba bude medbonk. Nicméně vrátíme se za nějakých 15 minutek, takže tady vydržte prosím vás, my jsme tu hned zpátky a zatím si odskočte a mějte se. Pa, pa.
pojďme to pět. A vítejte zpátky. Před pauzou jsme skončili, když se řešilo krásné shledání Doryho a Saši. Dory se opil úplně pod obraz a vy ostatní jste tak odešli radši spát, a abyste neslyšeli zvracení a tak dále. Nicméně teďkon se všichni probouzíme dalšího ráda, kdy jednak Dory má kocovinu, ale vy všichni ostatní se můžete shledat u snídaně, dát si jakýkoliv nápoj chcete, dostanete snídaní, jako obvykle. Poprosím vás všechny, abyste zaplatili 6 měďáků, jenom za cenu dnešní znečení. Já jsem tady nebyla. Platím vás, pohodě. 6 měďáků, spala jsi tu nebo ne? No moc jsem se nevyspala. To je mi jedno, měla spokoj. A pokud chcete u snídaně cokoliv řešit, je to na vás. Co chcete dneska dělat, je také na vás, prosím. Efi, no, vy už jste pro někdo skočili, to je skvělý. Není. Vysoký tóny, au. Ty seš neštvaná, že jsme to nevyřešili dřív. Ba, to chápu, někam... ale my jsme se fakt snažili. Ne, ba, já jsem... Báhir se šel pomodlit, nebo ne, že to ještě není usnídaně, vždycky stává brzo se mnou. Já jsem naštvaná, protože Báhir, ten blbec, tam šel místo mě. Jak místo tebe? Co? Zeptejte se Alia. Alia? Mhm. Já jsem se šel třeba ráno modlit nebo nakupovat nebo něco takového, proto nebyl v pokoji. Ne. Šel tam s tím, že se chce nabídnout jako dobrovolník za Efi. Hmm. To si dělá prdel. To jsem včera říkala taky. Chtěla jsem jít pro něj rovnou, ale Alius mi říkal, že s tím džinem se úplně nedalo hnout. No tak to jsme viděli, když jsme dala bombu. Taky se mi to vrátilo. Vypadáš pěkně dobytá. Ale tak asi plán platí, ne? Jakože teďka ty jsi volná, takže tam půjčí Báhira snad, jo. Ne? Jakože to prostě je to stejný, jenom... To s tím půjčením jsem pořád ještě nepochopila. Ale už mi to včera říkal, jak to ten Ronald myslel, že nám ho půjčí, nebo mě půjčí. Mhm. A je tu ještě jedna důležitá informace, a to, že on teď zmizel taky pryč. Ronald. Tak to je vynikající. Cože? Jako zmizel, jakože fuč a jako puf? No, když byla Báhira, tak odešli spolu. No, tak doufejme, že dohoda platí a zítra bude zpátky, abychomhle i Dela ukázali, že máme disk a můžeme jít Dela počít náma. Hmm. Ale tím pádem ještě to bude deal, než navrátíte a Báhira. Asi. Víš, jakože nevím, jako jestli bude tak po ztrátu, že těmu dojde, že i když jako jsme si to vyměnili, jako Báhir, že furt to platí, že chceme ho zpátky. Ty máš kocovinu jako svině. Jo. Je to vidět? Ne, jenom z tebe táhne na metr a... To je ona. No, já ne. Jo, ty ukazuješ na sebe. Ne, dobře jsem to je. Já vím. Jsi to ty. Mhm. Ale jsem dobrý, nevím nic, jo. Tohle dneska nic nejmoc. To si nemyslím. Krásné dobré ráno teda asi. Dobré ráno i vám, pánové a dámy. Přichází Tormen Hostinský. No za ten včerejší večer to bude potřeba také zaplatit. I to nebylo v tom? A omlouvám se, ta lahev minimálně byla za 5 stříbrných. Já to vezmu. Super. Děkuju. Je to všechno nebo ještě něco rozbilo nebo tak? Ne. Prý venku někdo pozvracel chodník velice blízko stříbrnému mostu, ale to je vyřešeno. To s náma nemůže být stává společného. Stává se to pravidelně. My nikde nebyli. To nebyl nikdo od nás. Od nás nikdo nezvrací samozřejmě. Nic se neděje, jsme rádi, že zde bydlíte. Jo, my taky. Snad vás dár by neobtěžoval. Ne, je to milej pán. Tak tedy výborně. Dobrou chuť. Děkujeme. Odchází. Dobře, takže máme Báhira minus, Efi plus. Je stav je stejný. Prosím? Stav je stejný, no. Šest, víš jako. Pokud to vtipte, jedno, nech to být. Dobrý, já bych to spočítal právě sám, Dorine. Spíš jako nechápu, když chceme jít dneska časně ráno do Palmštejnských sadů. Já jsem dobrý, jsem v pohodě. Nebo je prostě teďka hlava, ale tady se jenom napiju a je dobrý. Jo? Asi čaj a jo, ježišmarja. No, to konečně znělo, že jsi v pohodě. No tak jo, tak vyrazíme do sadu a pro Báhira si půjdeme zítra. Můžeme zkusit večer. Já bych tam šla co nejdřív. No to zkusíme jako. Tak stejně jdem kolem. Nebo musíme se na ty, ne, chceme, chceme schánět
Nějaký ten převlek? No co? Efektivně, abych tě jenom vrátil do kontextu, tak dneska se jdem podívat do sadu. Našli jsme ty knihy, ty zabijácký, a zjistili jsme, co za tím stojí, to si podíváme po cestě, když tak, to je další příběh. A dneska se chystáme teda do sadu a tam jdeme řešit, co se tam vůbec jako dozvíme, jak tam probíhá, a když tak tam potom naběhneme s našimi novými kamarádama, kdyby nám byli k něčemu pomoci. Dobře. Veselí borci a mohli by nám dost pomoci. Já jsem teď dostal nápad. Nevím, jak, jestli by to mohlo fungovat nebo ne, ale tady stály starý Darby. Podívám se pod stole, jestli tam někdo uvidí. Jo. Já. Říkal, že když tam dojdete, říkal, že když tam dojdete, vypadáte dostatečně zuboženě, tak že nemají problém vám pomoct nějakýma jako zlaťákama. Mm-hmm. Tak šakalové schání zlaťáky. Jakože se zmlátíme navzájem? Ne. Že je tam nastihujeme, oni budou dělat, že jsou chudí a nemají peníze, budou od nich dostat peníze. A my zjistíme, kde jsou. To není vůbec špatný nápad vlastně. Je to jako stejný plán, který jsme se bavili, že jsme udělali my, ale takhle to asi je... To my tam asi nechcem zůstávat a brát zlaťáky, že? Chcem vzít 500 zlaťáků, až přivedeme ho sám. Ne, jako, že takhle vlastně bude, že nás nebude víc, ale nebude nás tam víc za začátku. Jakože mi je tam... No, jo, to je dobrý. To je super. To je prostě dobrý. A to je vždycky nemusí všichni, jako celý smečky, jenom část. Takže my pošleme někoho, kdo tady vydělává peníze tím, že vytváří knihy, který prostě zabíjejí lidi, za skupinou, která mizí lidi. A předpokládáme, že s náma ty šakalové budou spolupracovat, i když tady budou jednoduše získávat zlaťáky od osám. Tak důležitý je si uvědomit, že my na ty šakaly víme víc, než by se víc, než jim by se líbilo. A oni moc dobře ví, že když nás zradí, tak se jim to velmi nevyplatí. Tak a zároveň jako potřebují peníze a mizejí lidi asi, co ty peníze spíš mají, ne? Proč by mizeli lidi, kteří peníze nemají, jdou tam jako, jdou tam pořád o pomoc, jestli jsou teda tak dobří v těch sadech. Nevím, kdo všechno zmizel. Já se nebudu ptát, kdo jsou šakalové a o čem to teď sakra mluvíte, ale v těch sadech budeme někoho mlátit. Dost možná ano. Je to vysoce pravděpodobně. Nakonec asi jo. To mi stačí. Jdeme. Já jen chci, aby se to prostě... Já zvednu prostě a jdu, jako no. Protože fakt jako potřebuje se vybít, no. Momentálně. Ok, bejo, jestli budeš v klidu, můžeme se vykašlat na šakalí tam rovnou. Mně jde jenom o to, že... Jo, já bych jim ráda pomohla a zároveň nechci, aby nás to nakopalo do zadku. Já tomu rozumím. Ale jako budeme tam taky, že jo, takže... To budeme mít pod kontrolou minimálně, aspoň trochu. Vyřešte to, jak uznáte za vhodný. Tak vyřešme snad, ne? No ale... Nějaký plán? Velký? Plán je se, jako se na nějaký převleky, ať už pro nás, nebo pro ně. A pak si musíme s nimi teda promluvit. Třeba nám sami řeknou, že do toho prostě nechtějí jít. V tu chvíli jako asi nemá úplně se cenu jako je do toho trápit. A uvidíme. Tak ono bude stačit, když budeme mít otrhané oblečení, ne? Řekne Bea a natrhne si nějakou halenku, kterou má sukni. Než něco schánět. To asi není nutný. Asi no, to je v pohodě. A mendingem zpátky. To se dá napravit takhle. Mě jde o urychlení. Já tomu rozumím, ale ono, jako když tam furt půjdeš jako v košeli a v kabátě, tak stejně jako jim asi nebude jasný, že se možná nějaký dobytej šlechtic. Takže já si asi budu koupit tady nějaký úplně náhodný. Pytl brombor. To se nosí? No právě, že ne. Aha. Tak kde jste? Řubu tam z toho, z veří. Okay. Nevíš, kam jít, viď? Ne, nevím. Ale co jste říkali o nějakém převleku? Vidím tam někde venku nějakou louži nebo nějaké bahno. Se v ní vyvalím. Vidíte, možná. Doryho zvratky, jo. Částečně. Ale já si nevšel, já se v tom vyvádím prostě. Seš umazaná hned, jako. No, vidíte, jednoduché. Dát jít do nulnojlu. A může mi někdo říct, jak jsme tak rychle odpískali ten nápad s těma šakalama, že už si tady trháme oblečení. A špeníme se. Nevím, tak asi se tam musíme jít. Jako já ho neodpískal, já bych se jich furt zeptal. Tak se nejpojím, odráníme i šakaly, ne? Pravděpodobně. No to právě byla ta myšlenka, že tam budou ty šakalové, že jo, ne my. Aby jsme nešli společně.
Jo, takhle. Tak můžu jít napřed, ale to musíme někoho vyslat, aby šel za nima to domluvit, pokud na to taky vůbec přistoupí. No, tak půjdeme všichni za šakalama, ne? Stejně. Pojďme za nima, pokecáme s nima. No jasně. To mě zní rozumně. No. A pak uvidíme. Uvidíme. Je to pro nás všechno celá zablácená od druhého zvratku. Těžký plánovat šakaly, že ještě máme šakaly, že? Tak. Tak co? No jdem za šakalama. Jdem. Jo, za těma, o kterých jste se bavili. Tak. Dobrý. Jsem se tak zřídila. Říkali jsme, jste, že máme být špinaví a odrhaní, tak? No pak jsme se ale řekli, že to je možná předčasný, no. Jako, že... To už jsem vás neslyšela. To ne. Je to problém? Ne. Tak jo. Tak vidíte. Když na námometr, jo? Jo. Já chci vytáhnout lahvičku. Voňavku. Ne, no tak to už, přesně. A trochu Efi po kapu. Nesprdí to aspoň. Přesně. Ne, no, ale ono by to mělo i čistit. Dokonce tě to vyčistím. Vyčistí krásně. Sakra, teď jsem to zařídila! No, dobře, chápu, no. Máme být zase čistí, dobře. A jdu prostě vyválet se, za nima, jako, to je dobrá věc. Vyválet se není to takový obtížný proces, podle mě, abys to nezvládla znovu. A práce navíc. Vydáváte se teda směrem na bazár. A Efi, pro tebe obzvlášť zajímavá situace. Na tom bazáru, samozřejmě miliarda lidí, jo, zase prostě už je ráno a všichni tam prodávají ty exotický zboží a tak. Ale na té ulici, a prostě ono jich tam pravděpodobně bude víc, ale potkáš... jak tam společně mastí nějaký žetonky nebo něco, vlastně stejný mužičci, jako byl ten jeden, který tě uved u toho. To je pro tebe vlastně možná ta zajímavá zkušenost, ale těžko říct, oni vypadají všichni dost podobně, jo? Takže může to být on, nemůže to být on, ale prostě, vy jste tady potkali mimochodem včera, jo? Jsou to furt ty samý, který od čerejška prostě hrajou tady nějaký karty. Jsou to píseční malinkatý mužičci s dlouhým nosem, velký uši. Nevím, jestli to někdo znáte, no prostě si tam tak jako maský nějaký žetonky a vidíte je? Nejde přehlídnout. Místňáci nějaký, no. Tyhle malí šmejdi, tak jsou i v tom dole u toho Ronalda. No, to znamená co? Chceš hodin Arkan? Může? Můžeme se jich zkusit zeptat, jestli se nedostaneme k Bahirovi rychleji. Nedám tomu žádný to. Sedm. Crit fail. Crit fail? Těžko říct, jak se to jmenuje. Jmenuje se to nějak. Má to označení, je to elementa. A je to z písku. Takže jako... Asi to tam je, no, jako dává to smysl, že to je elementární pláň. Já se bojím, že nám řeknou to samé, co už jsme zjistili předtím, že... Když se tam dostaneme na tu pláň, tak že nás to dostane bůh ví kam, nedokážeme ovlivnit, jak se dostat na přesný místo a tak dále. Hmm. Vy jste tady už viděli? Jako byli tady včera. Včera, no. Tady hrajou furt, očividně. Klidně se jí, že bych zeptat, jestli udělá dobře. Proč ne? Ale naposled se ptala, pak jako mlátila, pak byla pryč, jo, tak bych to jako... Já jsem si myslím, že jsou v pohodě a hlavně to není náš cíl. Ale můžeme se jich zeptat společně. Klidně. Dobře, tak držet. Tak se jich můžeme zeptat po cestě zpátky. Poučila jsem se. Děláš pokrok, budu vám věřit. Skvělý. To bude na tebe pyšný, strašně. Ale určitě se za nima musíme zastavit, protože... Rozhodně. Já nechci, aby Báhyř zůstával tam, kde je. Díl než to. Taky nechcem. Já my taky nechceme, ne. Taky. No jak to tam... Jdeme. Teď ne. Dobře. Dostanete se teda vlastně... Vy jste možná chtěli spíš domů k ním, že? Mm-hmm. No vlastně. Oni se říkali, že nebudou. Jo, máte pravdu. Skupil jsem to já. Nevadí. Měla jsem úplně nějaký setkání. Přesně, vzali jste to oklikou. Tak jsme šli důliku, jsme šli minule, že jo? No, přesně. Bazár, tak to je zkrátka, že jo? Je to zkrátka, přesně přes bazár. Jenom se podívá, dát si ten kebab, že jo, vlastně. Raní. Yes. Tak, raní kebab, s tím vyrážíte. Na kocovinku. S tím vyrážíte k domu Zlatodunských. Zlatodunský dům je zase prostě stejně zabedněný, že jo, stejně zadělaný dveře, okna teda dveře skoro taky, jenom zaklepete na ně, otevřou se dveře. V lidské podobě je tam jeden, nepoznáváte ho, jeden z těch dalších. Dobrej, vy jste ty, co... Uh-huh. Pojďte dál, Shadia je u sebe v kanceláři. Jdete dovnitř, procházíte tou místností rovnou Shadě, která se tam zrovna čte nějakou knížku.
Dveře jsou otevřené. Vstupte. Jsme my. A, dobrý den. Zdravím. Dobrý. A co potřebujete? Chcete znovu tu knihu? A to asi až později spíš. Dočíst zbytek nebo... To někdo jiný. Máme problém, se kterým byste nám mohli pomoct a zároveň si vydělat i nějaký peníze. Opravdu? Hmm? Pokud tak splatíme, odčiníme naše hříchy, tak rádi. Škubne hlavou. Slyšeli jste o tom, že jsou nějaký problémy v palmštěnských sadech? Mm-hmm. Slyšeli, škubne hlavou, ale nic konkrétního nevíme. Nezajímáme se úplně o to, co se děje. Údajně je tam nějaká skupina lidí, kteří přepadávají jiné lidi a vede jistá žena, na kterou je psaná odměna. A my bychom rádi tuto ženu dopadli. To bychom možná zvládli, nejsme ale úplně válečníci. To je dobrý, my po vás ani nechceme, abyste bojovali. My bychom po vás chtěli, protože jsme se zároveň dozvěděli, že když tam přijde někdo, kdo vypadá, že se mu nedaří úplně dobře, tak mu poskytnou nějakou jako základní pomoc. Mm-hmm. A díky tomu, že vlastně jsme se bavili o tom, že máte výborný čich, tak jsme si říkali, že byste nám mohli pomoct je najít. Najít ten jejich tábor. O zbytek už bychom se postarali potom my. Dobře, to asi zvládneme. Hoď na persuasion ještě. Škubne hlavou přitom. 21. Mm-hmm. Potřebuji alespoň na práci, kterou děláme tady a na sehnání obživy někoho uvnitř domu a potenciálně i v obchodě, ale zase škubne hlavou. Pošlu s vámi dva, stačí to? Já věřím, že ano. Kvory a Jordina. Zakřičí, v tu chvíli přichází jako jeden nadšený mladý šakal. Tak co bude, to bude, už se těším, bude to legrace. A je v šakalý formě molické? Teďko je v šakalý podobě. To si možná neviděla. No. Je to prostě vysoký člověk, humanoidní postavy, ale šakalý hlava, chlupatý ruce, chlupatý tělo, chlupatý nohy. Prostě dvounohý šakal, šakal na dvou nohou, zvednutý a úplně tak jako nadšený. Čau, čau, už se těším, dva obrovský uši. Bylo by to asi nepřijde nějak divné. Možná ne, no, tolik. Jako? Už se těším, kam jdem, bude to legrace. Kvory, zavolej ještě Jordan. Jordan, vidíte její nohy, které jsou lidský, jak se opírají o hranu postele. Nakouknete a vidíte trošičku starší ženu s prstenem v nose, v lidské podobě. Ona, co? Jordan a Quarry půjdete s touto skupinou, kamkoliv budou potřebovat a pomůžete jim vyřešit jejich problém, ano? Ideálně přinesete nějaké peníze, které z té odměny vyjdou. Jo, jsem nadšený, už se těším, to bude super. No, super. Já vás jenom požádám, než vyrazíme, mohli byste na sebe si vzít nějaký jako starší ošundělý oblečení? No jasně, ne, jasně, tady to trošku nedačne do toho. Chci kousat, že jo, to oblečení, urve kousíček, to bude super, jo, to už se těším. Ono, vypadá tohle nějak draze. No, jdou za váma, jako nejsou oblečení nějak hezky vlastně vůbec, spíš. Prostě veškerý peníze tady dávají buď to na jídlo, nebo šetří. Hmm. OK, máte sebou dva. Mm-hmm. Kvory a Jordan. Jdou s vámi. Jestli chcete její stat bloky, kdo se jim chopí. No. Tak mě dej třeba. Chceš psát? Čakla. Já ti to asi takhle předám jenom. Já mám jenom jeden asi v tuhle chvíli. Zde si vlastně věci. No, vem, ne? Podej. Se pojí kolem toho Ivy Woodu. Ivy Woodu. Hmm? Ivywood. To zní jako dobrý měst. Pokud se ptáte na Ivywood, zjišťujete, že vlastně nemusíte vůbec jít směrem k Palmštejnské vile nebo k nejbližší oblasti okolo vily, ale vlastně si to můžete střihnout víc směrem podél řeky. Budete
nedaleko byli, ale vlastně vůbec jako nemůžete setkat s vládnoucí rodinou ani vůbec jako tady ty věci řešit. myslím si. a prostě se vydáte téměř podél řeky směrem na sever-severovýchod. Sever-severovýchod. Zhruba 12 kilometrů. Je to cesta poměrně hustýma sadama. Můžu se jenom ještě cestou dostat kolem vraního hnízda, jestli tam náhodou není odpověď? Ano. Odpověď tam je. Přímo u Olafa, u barmana. Děkuju. A jenom, jo, někdo to tady nechal, nějaký děcko tady bylo. Děkuju. A když jsme tam proběhli, tak co Idyl? Idyl spí na záhodě. Co tam se mu škubne? Furt, no, to mají zavřený, jo. Spokojený? No, spokojený a darmo, jako, už jsou trošičku vystřízlivělí, už taky nechal stát tolik. Čau, čau, Dory. Sašenku. Všechno v pořádku, snažíme se ho bránit, jak jen to jde, a usnul. A spíš docela dlouho. Jste spokojený, že? No. Vše je v pořádku. Kdy to byl? Včera večer. Já to nestíhám. něco? Jo, sestra odepsala a chce se dneska sejít ve dvě odpoledne, což... Ale nestíháme. Nebo stíháme? To možná jako je lepší to udělat hned, než půjdem tam. Za dálka, ne? Co říkali lidi? Cesta může trvat nějaký 3 hodinky, no. To jo, ale vyrazíme potom až večer. A cesta trvá nějaký 3 hodinky, znamená, že vy si teďko budeme okolo 10. No. Cesta, jako tam a zpátky se určitě nevrátíte. Mm-hmm. Jo, tak. Rychle ještě to. Předám. Jako zase osám tam hradí dlouho, teďka jako zase ti sestra odepsala, tak jako... Jo. Dobrý, já to vyřeším, pošlu zkaz přes zase. Myslím, že nějakýho Tomíka nebo někoho. Tomík. Jednoduchý. Jo, takže Tomík bude pošťák. Jo, pošťák to. Já jsem to dál. Jo, já jsem tady celou dobu, takhle mám jeden náhle. Stává brzy ráno, že? Přesně. Táta řekne ano. Ne, to jste ho potkali na tom bazaru, už to dává smysl, proč jste tam vzali. Dobrý retkon. Ten bere. Mohla bych tě poprosit jenom, že kdybys asi utrhnul ten papír a rovno to odepíšu, že to bohužel dneska to nestíhám. Mohli bychom se domluvit na zítřek, tedy 9. zeleně. Mm-hmm. Ve 2 hodiny na daném místě. Dobře. Tak jo. Zase. Odnesu. Děkuji. Pozdravuj tátu. A zase hodím zde, dám mu stříbrňák. Ty krásu ten vydělává úplně. Táta přijde, že jo, když to zase vzal, když jsi začal krásně. To je nejlepší. Ne, tati, ne. A 2 zálaň, přesně. Chudá, že oni už budou dát vládí. Sadička pro nějaký dobrodruž lekticu. Chudá, tam rozdáš výzroky. To se toho práska čertý. Jo. Okej, no. Dobře, budíš. Konečně. Přijdu hlavatý týpci, nechaj tě, abys něco nosil, ty vole, vždycky podezřelý. Asi vyřešeno tady ten problém. Mm-hmm. Vydáte se tedy směrem k Ivywoodu, že? Mm-hmm. Tak. Neustále jsou teda s vámi Quarry a Jordan. Budete se blížit k Ivywoodské vesničce. Víte, že to je malá vesnička téměř u řeky, když je to kousíček stranou od ní. Řeka je po pravé straně od té vesničky. Vesnička je na kopečku nad lovou. Když přichází, tak se vám krásně honí mraky, že jo? Tahle ta silnice vede přímo do Ivywoodu. Leží to na tom teda vrcholku kopce, je to krásný výhled na vlastně rozlehlý okolí, který je na jednu stranu, nejspíš za tím kopcem, to víte, kdo jste procházeli nejbližší oblasti tady od toho, spíš jako taková polopoušť, a na tu oblast směrem k vám, to jsou ty krásné sady. Ty sady jsou skutečně exotický, jsou takový jako zvláštně klikatý nebo klenoucí se stromy, na kterých jsou od malinkatých bobulí, fialových, oranžových, červených barev až pro klasický ovoce, který znáte, že jsou tam jako různý druhy takovýchhle věcí. Vidíte taky, jak od té polopouště přichází prach, víří se tam písek, jakoby ze severu teda, a silnice končí u něčeho, co mohla být dřív brána, teď je to spíš takový jako 2 sloupy, který mají nějaký dřevěný základ, mají současně nějaký kamenej,
a okolo je nějaká nízká zeď, která taky možná dřív byla budovy, ale teď už prostě byla tak naskládaná ty kameny vedle sebe, že je taková jako zhruba půlmetrová hradba, prostě jako malinkatá, spíš takový jako plot vlastně, ta obklopuje teda většinu tady do té osady. Přicházíte, jste nějaký třeba půl kilometří od toho, vidíte ten kopeček, vidíte tadyhle ten domeček, teda tu vesničku nahoře, a vidíte, že tam nahoře je nějaký muž na koni. Možná vás vidí, možná vás nevidí. Chcete se skrývat? Spíš jako, jak to na nás působí? Jako je to někdo, kdo hlídá sady? Jo, takhle, to, když ho vidíš přímo. No. Tak hoď taky, hoď na perception. Kryt. OK. Tenhle ten muž na sobě má plášť, který má zlatý lemování. Ty ses pravděpodobně s někým takovým nesetkal, jestli jsi nebyl včera s Čenzem nakupovat svitky. Jakože jsi nebyl. Takže jsi nikoho takového neviděl. Mm-hmm. Takže je to potenciálně nějaký kouzelník, který napadne. Mm-hmm. Tak asi jako... A ten člověk na tom koni otáčí koně a zajíždí do vesnice. Mm-hmm. Viděli jste ho? To vypadá jak nějaký kouzelník. Měl jako zlatě lemovaný plášť. To znamená, že je kouzelník? Ne, má za to jenom plášť. A jako vypadal, nebo působil na mě, chápeš, jako určitý jako intelekt, nebo prostě ty lidi vypadají vždycky jinak, že? Jo, tak. Až to dělají, no. Vidíš, jako... To je jak to poznáš, co mě líbí. Mě taky. Je to ty? Třeba není. Ten plášť vypadal jak, jakože... Zlatý lem. A popíšu prostě jako co nejdetailně, jako to... Může to být podobně jako ty dropouti. Je to silný kouzelník? Ale já nevím. Podle mě asi ne. Včera takovýhle mundury měli borci na trhu včera, jak jsme byli s Báherem. Takže jaký podnici jenom, jo? No, to byli takový ty borci, co vyhodili ze školy a pak si založili tady kšev s nějakýma svědkama a tak. Zlatá duna si říkají, nebo nic. Písková duna. Takže asi nic zásadního, nebo? Asi nic. Možná to taky řešení. Když by stojí třeba někdo, jakoby, buď to od osám, jestli to možná taky neřešili, nechtějí si vydělat taky, víš? Jo, že bych chtěl taky řešit. Tak je tam, plakáty byly všude po městě, no. Parta kouzelníků to si chce přivydělat prachy, protože podle toho, jak ten borec prodával, jak se mnou mluvil, tak si myslím, že to moc neprodá každý den, takže... Jo, takhle. Ale to bych poskočil, nějaký smutky bychom si mohli nakoupit, bych si nějaký třeba obsal. Tak by mi ta peníze. Ti pak ukážu, že to je v pohodě. Co můžeš hodit, no. No, takže co teď? Jako jsme daleko, když ten nás asi viděl, ale tak to je asi jedno. Rozdělíme se nějak? A koukám vlastně i na naše kaly. Jsou v lidské podobě, ale tady ten načený furt tak jako vypadá trošičku jako šaka. Jo, klidně se rozdělíme. Půjdu s tímkoliv z vás, budu rád. To ne, super, to nebyla jen otázka na vás, my se poradíme. Aha. Asi... Já půjdu klidně s nima. Jo, půjdeme spolu. Chlupáči. No tak to počkej. Pardon. Nechtěl jsem nikoho urazit. Škubne hlavou. Dobrý. No, tak co myslíte? Já to fakt nemyslím dneska. Za mě by čekali, bych poslal. My tady někde krouží kolem. A někdo z nás s nima. Jeden, ideálně jenom. My se můžeme když tak změnit do šakala. To nepomůže. Ne? To kdyby se museli třeba utíct, protože vám fakt jako hrozilo nebezpečí, jinak to jako... Dobře. A jeden z nás snímá, aby když přijdou ty lidi s osám, tak jsme vedli tam tu diskuzi. To je dobrý asi ty, ne? Ty můžeš nám, když tak nějak dát ten signál aspoň. No a na omezenou vzdálenost. Jo. Ale ten zbytek by měl tu skupinu jako sledovat. Jo, takže, jo, takhle. Takže musí být nenápadný ten zbytek před Bogárem. Já bych se vlastně asi nedělal úplně jako na víc skupin dál od sebe, mimo dohled. Zase, jestli potřebujete být nenápadní, tak bude lepší, když já zůstanu tady s nima. No ne, právě říkám, rozdělit se jenom na dvě skupiny, jedna skupina šakaly a jeden z nás a zbytek druhá skupina, ale pořád jako se vidět vzájemně. Ale aby ta jedna skupina byla jako vyloženě, otevřeně šla a hledala ty lidi a ta druhá skupina by byla skrytá, ale pořád je viděla. To je dobrý plán. Asi jo, no. Tak já můžu být nenápadně v patách. Určitě bude za to bezpečnější a já půjdu vepředu. Protože si myslím, že moje včerejší příprava, já jsem to promyslel, víš, je úplně jako geniální. Pravděpodobně v tuhletu chvíli... Doslova minutu zpátky si řekl, že to dneska nemyslí. Oblast
rozřízne křik. Zevnitř vesnice. Jaký křik? Jako ženský, naléhavý? Nebo takovej, no. Spíš ženský, jako prostě. Zvý křik. Jo, zvý křik, přesně. Běžme to. Okay, chtěli jste dodržet tohle práce pro hrdiny. Dobrodružíme, jo. Dobrodružíme. A dobrodružíme všichni? Jdeš. Běžíte směrem dopředu a vlastně za tím nějakým ohrazením nebo tím malinkatým plůtkem z kamene, tak jsou skutečně jenom ty domky, většinou dřevěný nebo je nějaký drobný kamenný opuka, něco takového. A vidíte, že z toho původního oblouku, který byl jako brána dovnitř, tak už nezbylo vůbec prakticky nic, ale na zemi, nedaleko vlastně od toho, je zabodlá do země krásná cedule, opotřebovaná teda, ale modrou barvou blednoucí tam bylo napsáno krásně Vítejte v Ivywoodu. Nicméně tady tomu přivítání odporujou ale rozlobený hlasy, který zní zevnitř. Výkřiky, bolest a vlastně přichází to zpoza nějakých těch domů, kde přímo jako vy nevidíte. Nicméně jak přibíháte takhle nahoru do toho kopce a tadyhle k tomu, tak vidíte, jak se zpoza tý malinkatý zdi vynořuje asi 6 postav, namíří dlouhý luky směrem k vám. 4 z nich namíří dlouhý luky a jeden z těch postav křičí. Hej, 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 vypadněte! Osám dneska zaplatí za svoje zločiny! A míří takhle. A... Stojíte? No, jako... okay. No. Oni takhle míří a hned se otočne. A vy jste... Vystřelí směrem k tobě šíp těsně kousíček od tebe, od nohy. Tak ano, tak mají třeba jestli to bude, není to crit fail, jenom prostě fakt vystřelí nedaleko. A jenom... Vytahuje další šíp. Když tady jako chvilku vidíme, co jsou jako zač, působí na nás spíš jako stráže, jako žrodáci, jako piráti. Hoď na insight. Insight, jo. Asi. No. Já bych si zase chtěl hoď jenom, který z nich je vůdce. 7. Na insight taky asi? 7? 7, těžko říct, asi to budou nějaký žoldáci. A mají na sobě co? Teda třeba jako... Tadyhle ty mají prostě klasický brnění, jako můžu mít dokoliv z vás, prostě nějaký lehký brnění. 7. 7? Pravděpodobně tam není, mezi nima. Mm-hmm. Proč po nás takhle střílíte? Říkám, otočte se, tady budeme jediný, kdo si vezmou osám po sebe. A vystřelí další šip jako směrem před tebe kousek. Sorry, ale dneska zaplatí za všechny zločiny, které udělal. My jsme tady na žádost pana Chamberledge, takže ještě jednou to vystřelíte, máte větší problém, jak si myslíte. Ukaz, ukaz. Hoď na persuasion. Ne. Prachy za to dostaneme my. Teďkon se otočte a vypadněte. Hned. Než vystřelíme naposled. Počítám. 1, 2. Otáčíte se někdo nebo ne? Já ne. 3 a pálí pod horem. Pojďme všichni na iniciativu. No, OK. Kdo neříká, že mu to nemyslí. Ani rychle. 21. Já se taky neženu úplně. Já se to dám tak od středu pěkně. Silnácku. No, pěkně to taky. Efi má 45, vy tak typnu tohle tady do smíchu. Takhle 21, že jo? 21. 21. No, Efi chybí boj. Tak Efi je hlavně pěkně vytočená. Nemůžu mít dvojitý rage, když jsem naštvaná kvůli Báherovi? Ne. Tam jsou... Tam je fakt spoustu, dokonce jsou tam vyvrácený stromy. Kdo vyvrátil ten strom? Pardon, bo pane dostali. Pardon, jsem o něj zakopla v rozstřílení. Počkejte, že jim crit fail. Tak, tam ty panáčky. Můžete tam narovnat, tam u vás? Pojď taky budu rád, když mě tam teďkom budete šahat. Můžeme tam sahat, jo? Já tam, po té silnici. Máme i šakaly. Jo, máte šakaly, máte i Ernesta, jo! Takhle? Nemáme Báhera. Nemáme Báhera. Máte Báhera? Nejde. Přestavte do pozic, který chcete. Řekáme, že jsme v nějaké plus minus lajně, jako máme. Právě. Tak co můžete postavit? Tak. Ujde. Jako, postav, mám to nějaký... Mě je asi uprostřed, že mě střílí a tak asi jsem byl někde plus minus ten střel. Sestra je vzadu, teda rozum, že jo? Jo, drží mi za sebou, to je furt, jasně, krivý nosím těle. Já vím, že no. No já jsem byla někde u šakalu. Bo, takhle chceš stát, nebo? A mrdou. Jo, já bych chtěl s váma v první laně. Necháme Ernesta v první laně. Teda rozum. Správně, meta. Meta? Správně, meta. Cože?
Dám ti šakaly vteřinku, dám ti dva zatím humanoidní šakaly, protože... Dej tomu vteřinku. Stojí asi za váma pravděpodobně, jo? Myslím, jo, to asi jo. Jsou fakt jako... To jsou teď moji psi. My boys. Zlot mi vím, zlot mi žijem. Jo, dok. Já, my jsme se mezi tím domluvili, že jsou moji kámoši. Oba to všichni jsme chlupatí, takže je to pořád. Ty jsi zase velitelka, co? Víš, to se Zainem vyšlo krásně. No. Já bych to s tím ale Zain byl co? Nejlepší stopář. No a počkej, tohle to je konkurence, že jo? Ty jsi taky dobrý. No to víš, že to ještě. Dobře čuchat, no. Tím čuchat, nám to nikdo neřekl, tak se musí prokázat sami. Tak, vteřinku. Smysl, že se řeklo, běžíme, běželi jsme a Ernest je na programu, takže 25 až 20? Mm-hmm. To mám já. 21. 20 až 15? 17. Dobře, jsem pišný vás vždycky. No, to ještě neříkej. Ještě baterka? Jo. Ale teď to bylo nastavený dobře. No, je dobře. Si pak můžeš koukat na stranu. Já, on to zaplývá. 15 až 10? 11. 12. 12. 12 je Bea, 11 je Chenzo, 10 až 5, už jste vlastně jenom dva, že? 9. 7. Dá to smysl. 9 je... Jsem zaskočen, střelouši. 7 je Dory. A hodil jsi prosím šakaly? Jo, vidíš, hodím šakaly ještě. Hodí ta jedna oba? Jo, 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 půjdu současně. Jo, tak ty si počkej, očividně. Podle tý, že? Podle Dexu, no. Jo, tak 4. 4. 4 žakalové. Už vůbec není, co se děje. Zaskočení žakalové. Jeden šíp jediný proletí, ten začnete tu iniciativu, protože prostě tím to začíná, že jo? To je ten jeden. To je, prosím tě... 12? Ne. Ne? Netrefuje tě? 13. Hezky. Bych jenom chtěla říct, že to, že obecně... To bude na míličku. Nemůže být překvapený? Jo, no, nemůže být překvapený a zároveň... Myslíte, že fakt takhle stojí vepředu před váma, jo? Já jsem si říkala, že se řeklo, že běžíme. Dobrý, dejte ho aspoň trošičku za tebe. Vždycky chodí za tebe. Zkusil jsme čekali, když se na to podíváš, co ještě. Můžeš nevážně. Pravdu. Běžek na E5. Je znovu vás nechal dosáhnout. Ten šíp teda jako proletí vedle tebe, Dory. Uhneš přesně, zapíchne se tam. Pro mě úplně veslou už mě ještě přesně hlavou úplně. A mě to teda pěkně naštve, jo, jako když to vidím. Všechny to naštve, Efi, můžeš hrát. Mě to naštve úplně nejvíc. No, já jsem teda tamhle, a koho mám, toho, koho mám nejblíž, tak jestli tam... Doběhnu tam za ním, nebo je moc daleko? No, jsou docela daleko. Jsou docela daleko, viď? Ne, to tak, no. Facku už mu nedáš. No, každopádně se naštvu a při té příležitosti vidíte, že minule nebo posledně, když jsme bojovali, tak Efi narostly drápy. Tentokrát vidíte něco úplně jiného. Tentokrát vidíte, že jí narostl takový celkem dlouhý, tlustý, chlupatý ocas. Ale zem. A to jako takhle se naštve a vidíte, že tohle se jako děje. A ona prostě skáče jakoby co nejblíž k tomu, co je nejblíž. Takže jdu prostě dopředu, no. S tím, že zároveň mám díky tomu ocasu reakci. Reakci máš, když se něco bude dít. Když se něco bude dít. Nepamatuju, jak to jakoby... funguje. No, ocas, tak když na mě zaútočí, tak mám automaticky jakoby... Jo, tak můžeš použít reakci na to, aby si dostal větší obranné číslo. Jo. Tím ocasem se brání. Je to... Počkej. Si představu bobří. Bobří ocas. Okay. Není bobří, je dlouhý. Jo, lidi, já vím. Ještě něco? Tohle to byla bonusovka. Máš ještě akci celou. No a ona za tu akci... Můžu udělat. Můžeš se hýbat. Můžeš třeba dát doč, nebo se pohnout ještě k němu, přesně. Nebo... Nebo něco hodit, jestli... Můžeš se jakoby bránit, uhejbat, že bude nevýhoda všech útoků proti tobě, anebo k němu prostě doběhneš. Ale pak ty ta nevýhoda nebude, no. No, já chci to teda, jo, já chci k němu doběhnout. OK. Těle těma kapítkama, tjup. Jo, čtvrtý je tam. Tady nahoře. Ten je ale krytej. Ten je krytej.
Ten tam tak jako vidí přesně. Na Efi vidí přesně. Warhammer klasika prostě. Vidíš růžek, vidíš do celého. Tady máme to třištvrteční krytí. Já vyrazím dopředu a prosím tě, je tohle jakože... Mám to brát, že to tam jako je takhle? Myslím si, že jo, no. Ano, tohle to je ta brána. Jo. Ty pozůstat. Ne, já spíš jsem tady ty šutry. Jo, to tam je, no. Okay. Let's go. Takže já chci... Já chci v rámci pohybu vyrazit dopředu, ale jako akci chci se skrývat. A chci tady, jakoby to vzít klidně tady okolo, nevím, jak to jako bude reálný. Buď tady okolo, nebo tady tudy vnitřkem. Takhle. A mým záměrem je dostat se tamhle tomu dozad, aby si mě nevšiml. Tady tomu? Tak tvůj pohyb je... Tohle je tvůj pohyb, jo? OK. Když jsem maximálně. Tak v rámci toho pohybu, v nějakou chvíli, nevím, kdo je to jako přijde nejvhodnější, se chci začít skrývat. To se budeš skrývat teď tam mezi těma dvěma věcma, tam je, že jo, nějaký kus země a ten velký šutr. Jo. Jo? A no. Pojď na stealth. Jo. To je dobrý stealth. To je 20 stealth. OK. Cítíš se skrývat. Zmizel před náma úplně. Úplně. Zmizelý. Šlapělec. Přesně. Je to všechno, ale? Myslím si, že je to všechno, protože to byl stealth, byl akce a pohyb a bonusovku v tuhle chvíli. Mm-hmm. Nemám co použít. OK. Čtveřice mužů hraje. Čtveřice mužů hraje tyhle ty dva, protože vlastně Alia nevidí. Tak určitě jeden bude švihat dvakrát krátkým mečem pro tobě. Mm-hmm. To je ten, u kterého stojíš přímo. Mm-hmm. No a... Já teda můžu si hodit, jakoby... Kouknu, co to přesně dělá. Tady píšu, že když to je do 10 feetů a bude na mě útočit, takže já můžu hodit D8 a přidat si, co mi vyjde k AC. K obranému číslu. Jo, když tě trefí. Můžeš to až potom, co řeknu, že tě to trefuje. Jo, takže... jo, právě, to je ten trik toho. Takže 17 tě trefuje? Mhm. Trefuje? No jako tak bez toho, jo. Dobře, takže v tu chvíli teda můžeš pro tohleto si hodit tu... Můžu to zkusit, jo. Je to na ten jeden útok. Shit. Takže tě to stejně trefuje? Stejně to trefí, no. Stejně tě to trefí, je to švih, druhý útok byl 6 mimochodem, takže jednou tohle těho vodník buď pryč a jinam. A tady ten druhý útok je za 8 piercing zranění, takže 4 do tebe, jo, s tvojím naštváním. Mm-hmm. Nicméně ten další dvakrát pálí z dlouhého luku směrem proti tobě. Jedno je 17 zase a druhý je 13. 13 mě netrefí. 17 tě trefuje. A to můžu jenom jednou za kolo použít? Jo, reakci máš, máš jenom jednu. Jenom jednu. A půlíš si to, ne? Jsi naštvaná. Ano, a tohle to je za 5 zranění takže piercingu, takže 2. A krulececky. Dolů. Prosím tě, jenom zvědomosti, když použiju reakci od Kryusa, nebo ne? Jo. Jakože určíš svoji přesnou polohu, ty seš jako vlastně, že si nejsou jistý, kde za tím kamerem seš. Nicméně támhle ty dva, jeden bude opět střílet po Dory a jeden bude střílet asi úplně nejvíc vpravo je s bubnem, to bude ta naštvaná, takže Jordin. Jo, takže po Jordin půjdou dvě střely lukem, jsou irelevantní, ale uvidíme, jestli nám to něco odkryje. Jedno je 15, to ji asi trefuje, druhá je... asi jenom jako z blbosti to zkusí znova, jo. Jeden výstřel, ten se odrazí od Jordin od těla, protože dlako šakal, že jo. On, co to sakra? A druhý šíp zkusí taky a ten letí někam pryč. A v tu chvíli zakřičí, potřebujeme tady podporu! Druhý, když tohle to vidí, tak prostě střílí dvakrát po Podorim. Ty dva útoky po Podorim. Jedno je 23. To tě asi trefuje a druhý je 8. Tak to ne, no. To tě netrefuje, to 23 je za 6 piercing damage. Au! Jeden šíp. To byla tato vlastně skvadra, všechny útoky. Beo, seš na tahu ty. No to je krásný. Co já můžu dělat? Já můžu... Pardon? Asi po tom, co střílel Podorim, tak vystřelím z kuše. OK. Mhm. Kolik má ta kuše dostřel? Ta kuše... Asi je to dost, normálně. 60 má, viď? V tom prvním určitě. Čísle. 80. Jo, tak to je v pohodě. No, takže na hit.
To je 22. Má kriký zatím? 22. 22 trefuje, ano. Krása. Osmička. Za 9. Za 9 zranění. Dostane tou šipkou, skoro se tam skácí dolů, ale furt tam stojí. Hej, nechte si toho. Ernest, běž za Efi. On se bude spadat. Doběhne 40 samo o sobě. Tak běží dál. To je semhle. Použiješ bonusovou akci na to, aby dal dash. Přesně tak. Má příkaz. Sam? Jo. OK, nice. Pokud je to všechno? Všechno. Mhm. Čenzo, jsi na to ty? Pod vědou střílel nějaký ten z těch z toho baráku tam? Ten dostane. Ten dostane. A už má svou jednu šipku. Jo, no tak jo. Tak mu pojďme trochu pomoct. Já mu dám hex. Hex, klasicky. Okay. Hex. A potom s bonusem na kartu, jestli trefím, tak... Mně se zdá, že jsme bojovali třeba před 5 lety, viď? Proto jsem taky rusty úplně z toho. A asi se ani o čem bavit. Prostě tam přiletí Eldritch Blast, to si. Eldritch Blast, jak říkám, je tam malinko skrytej, takže trefí jeho. Malinko jakože má partial, jak se to jmenuje, half cover. To funguje jak na mechanickou. Má plus 2 do AC. Let's go, to trefím. Pojď. Plus 2, ano, je half cover. Ah, very nice, to je 17 plus 5. Jasně, trefuje. Tak jo, tak si tady vytáhnu nějakou kartu. Sejmi mě to. Abych nepodváděl, že? Jsme se nemluvený. 3, 4, 5. Hele, to se jde postupka, vole. 6, 7, samozřejmě, že ne, je to pár. Tady ty tvoje šakry s těma kartou. To jsou plus 2. OK. Pár trojek. Jenom pár. Plus 2, tady hodíme D10, 8, 6 nekritického, to je 5. Takže to je 10, 13, 13 force a 5 nekrotik. Jo, to strefí a odrazí od toho zdiju, trochu ho tam zdaneje do nějakých cihel, že jo? Ten je tuhej, no, hned tam jistě. Tadyhle mám tvůj hex, asi příští bonusu akci. Já ho pak někomu půjčím. Tak jo. Děkuji. Vrátit. Ještě něco, Čenzo? Chceš se někam posunout? Nejenom se podívám svými světelkujícími očima, se podívám na toho bordce tady a udělám 3 kroky k němu třeba. Jo, k tomuhle. Tup, tup, tup. OK, jestli je to všechno, Saši, jsi na tahu. To pojď. Aha. Tak jo, vidím na toho, co je, kterýho je Efi, že jo? A teď máš před sebou jak Doryho, tak Efi, ale on je vyšší než Efi, takže jako bude mít za ní nějaký krytí, řekněme. Takže můžu a můžeš popojit do strany. Ano, do strany. Určitě. Okej. Okay. Si hlasitě oddechu, protože je prostě dobrodružení činí a hned to začíná. Dobrodružení. Takže jsem taková trochu rozklepaná. Může použít verbální reakci? Tam se schovej! Dám si pravou ruku v puse, jak tam mám ten velký náhrdelník, nebo teda náramek s tou skleněnou kolí z mišně se zeleného. Dám si to v puse, zašeptám tomu, ono to zezelená. Zelené mi oči na chvíli a dávám hex na toho. Hex. Hex? Taháme druhý hex na toho. Let's go, hex your ex. Ty dostaneš hex, ty dostaneš hex. Přesně, co děláte? A Martina teď hodí kryt. To strašný prohletí, kubíc. Kdo je zareagoval na to video, by the way? Je to strašný prohletí. No. Dvě problémy ve hře naraz. Já jsem to viděl. No ale já jsem čekal, že dostanu nějakou reakci. Pochvalu. Přesně. Pokračuj, promiň, nenech se rušitej. Teď je tady o to kecáme. Jo, oči zase jsou normální a šeptám dál. A chci dát chill touch. Chill touch. Žádám. Chill touch. Nevím. Na chill touch a to druhý je něco vždycky. Jak se jmenuje to druhý? Frostbite. Nikdy nevím, který je který. A Frostbite je teda. Hodím si range spell attack. Mhm, jasně. Je to, tam je, jo, plus 6. 17 plus 6. Jo, trefuje. 23. Takže si dám... Osmištěnka, seš osmištěnka, paráda. 7 a plus ještě hex.
10. 10 dohromady mm-hmm. damage. Nestačí na to, aby ho to zabilo, ale ježiš, dostane poctivý kouzlo, který klidně se ho popíše, jak vypadá. Objeví se mu nad nosem taková malá spirituální kostěná ruka a cvrnka ho do nosu. Mm. Ten nos, jak to zmrzlá ruka, že jo, tak jako stuhne a zčervená, jak když je zima, že jo. To je dobrý. To je ještě nekrotický, takže mu začne hyplesně větu. To se neříká už, jo, tadyhle ty věci. A fuj, ježiši Maria. Ale já to vidím před sebou, viď? No, přesně, úplně před sebou vidíte, jenom jak mu začne skoro upadat ten nos. To je přesně. Cvrkne ho do nosu, že jo, a najednou vidíte. Celá moje bude zvracení. Strašně hnusný. Fuj, krásný. Jo, a chci se ještě teda schovat za ten kámen. Na kremen nenávistí. Kámen? Zde. Dobře. Kámen. Nemohu... Zde. No. Super. Se kámen zde. Je to všechno, Saši? Je. Dory, můžeš bránit svou sestru. Běžím před ní. Najednou je hrdina, hej. Stal se s vojákem, stal se s hrdinou. Hoj, ahoj. Hoj, ahoj. Možná ne, možná bych jako za ní a chci použít grab a stáhnout si ten kamen prostě. Ježiši. Pojď se schovat. Co děláš? To je typický Dory prostě, fakt. Nemá dveře, tak máš šutr. Je to všechno? Tak je byla to akce, on se vkýval. Přesně, chceš si hodit proti tomu, jakože zůstaneš stát pevně na místě? Jo, já si chci hodit určitě. Jasně, hoď na atletiku, ty hoď na atletiku nebo akrobaci, Sašo. Dory, ty hoď na atletiku, čestně. Ty sourozenci nám byli co? Akrobaci. 17? To píč. Vybržená úplně. Dozadu je ročí. Děláš! A pak letíš. Prostě je to starší brácha, že úplně klasicky. Klidně tam můžem tu mapu, když tak ještě dotáhnout. Jsou ze srázu. To tam neřeká, že jo. Tam byl vít. Je to všechno? To zbyl. Jo? Pokud je to všechno. My tam budeme umírat a oni se budou mlátit za šutry. Tak aby měla hrát i šakalové. Hmm. Jo, čekáme. Nebo pokud tam ještě tam něco, o čem nevíme, tak, má to... vychází tadyhle z toho domku přímo zevnitř. Ale čau. Postava, která hned pochopitelně uvidí Efi. Vidíte, že to je jeden z těch, který můžou mít ten plášť. Tady ten vypadá, že ten plášť je vlastně takový jako nejvyšší, nejhonosnější, nejhezčí. Pod tím ale nemá žádný brnění. Nicméně vidíte, jak pod tím drobně probleskuje magický brnění. Pod tím pláštěm. Když vidí celou tu scénu, tak vidíte, že jako kdyby kouzel dvě kouzla současně a potom letí jedna střela na Efi. Ta dramatická pouze. Je to tak. Dramatická. Jedno kouzlo po Efi a jedno po Ernestovi. Já není musím čekat na další kolo, nebo můžu zase... Máš jenom jednu reakci, no, mezi kolo. Jakoby mezi kolo mám. Já bych ráda... Já vyřadit dvě postavy z kombatu. Já bych ráda to použila Ernestovu reakci. Proti Efi. No, aby měl nevýhodu na Efi. Ano, nicméně proti Ernestovi je to kryt. Oh. Tak jo. Proti Efi je to... nevýhoda? Není to jenom na míry? Ne, je to na všechny útoky, že jo? Právě na to koukám a je to na všechno. Okay. Takže s nevýhodou proti Efi. Jo? Což je 13. Netrefuje? Okay. No. 13 netrefuje. Proti Ernestovi. Může dostat Ernest psychický zranění mimochodem? Nope. Nemůže dostat psychický zranění? Je imunní? Ne. Psychický? To se ne... Je imunní, může psychický zranění? Imunita proti poisonu. A condition immunities, charm. Ne, to by bylo hned v damage. Takže určitě taháme karty. Taháme karta, to je jenom setback. Je to dvojnásobný damage a když to dává bla, tak to je nic. Jenom dvojnásobný damage, nic více neděje. No. 25. Psychického zranění. Střela prostě obrovská. Takový magický výboj, fakt jedna velká střela, která letí a zasáhne přesně to správné místo Ernestovi. No, zasáhne. A padá k zemi. Ernesta jsou to? Rozsype se, že jo, na ty malinkatý... Jenom tam ještě skočí před tu Efi. Mhm, rozsype se. Pravděpodobně ale v tu chvíli ta nevýhoda není na Efi.
protože ten první útok šel do něj, no, a hned se rozsypal. Okay. Tak to jedna akce, reálný čas? Mm. Není právě, jsou to fakt dvě střely za sebou. Mm-hmm. Jo, takže on nejdřív střelil na jedné stále, až pak na A tady ten, hodil jsem pro jistotu ještě jednou, abych tomu dal šanci, ten předchozí vrchní hod byl 18, tenhle ten je 20 dohromady. Tak to mě trefí. To tě trefuje. A je to za 22 psychického zranění. 22, jakože... Psychický offlet prostě. Takže to musím. Bohužel. No tak jo, no. Prš, střela do tebe. No, to je... A vidíte, že je to druhý kouzlo, který kouzlil, tak působí, jako kdyby se rozdvojil. Stále na jeho místě téměř dva. Mm-hmm. Se vám tak jako mlží před obličejem. A trošičku zachází tady vzadu. A jenom artilérie už běží. To říká v tu chvíli on. To byl on. Jeho, tak. Šakale. Tak. Jeden se rozběhne tamhle k pánovi s tím lukem za zdí. Mm-hmm. Tak blízko by na něj pěkně viděl. A kolik má pohyb, prosím? Počet tam máš poručení. 40 feetů může. A to. A hodně se na něj jako tak ospale zadívá. Bože sleep gaze. OK. To vyžaduje od něj... DC 10 wisdom. To je vysoko 19. OK, OK. Tak to je asi v pořádku. Mm-hmm. V tu chvíli neusíná teda. No a druhý šakal, asi zkusíte samý na toho borce nahoře tamhle. To je na 30 stop? No to je takový... Sleep gaze? Jo, udělal to samý, vidíme ty pack tactics, tak to asi dává smysl, aby pospolu mi tak nějak přijde. To je to smečka, no. No, přesně. Udělal to samý. Aha, to je 3. Nice. Takže co to znamená pro něj? Je šláfe úplně na 10 minut, dokud s ním někdo nezatřese, nebo nepoužije nikdo akci na něj. Ten vám tam prostě spadne, že jo, za tu hradu. Nice. Drunk together. Přesně. Oni jsou v lidské podobě, že jo, ještě teďka. Ale ten jeden to dělá stejně. Můžu to dělat v lidské podobě? Asi jo. To by tam bylo... Nepíšu to tady. To by tam bylo jo, jako u těho bajtu, že jo. Tam to je napsaný v závodce okay. Kletím. Nice. Tak ty padly prostě. Jestli je to všechno, tak se spoza tadyhle toho domu asi... Ale. Jo. Objevují další dva. Který tady vycházejí zezadu a uvidí to. Co to má na sobě, vole? To bylo jako čáry fuk. A jsou to další dva čáry fuci. Míň honosný. Míň honosný, přesně tak. A tyhle ty míň honosný, vidíte taky, mají na sobě prakticky jenom jako to magické brnění. A teďko jako uvidí tohle, vyběhnou že ho zpoza toho domu, přibíhá já. Oh, sakra! A budou pálit dvě střely. Oba dva asi současně. Ne, oni to mají tak jako hezky. Jeden teda poběží k tomu svýmu kamarádovi. Nejsou to spíš kolegové? Možná kolegové. A dá před sebe ruce a kouzlí Burning Hands. Vyletí z nich plamen do těch dvou. Takže bych potřeboval, aby hodil dex save. Tak jsme měli šakali. Byli z nich jenom chlupy. Hele, na obou dvou. Jeden má 15. 15 je určitě safe. A druhý má 14. 14 je safe. Mm-hmm. Dva jsou savey, což je dohromady za... kolik to je? 9, takže 4 ohnivýho zranění. Do každého z nich, jo? Do každého z nich, no. 4 ohněm. A ten zadní asi... bude střílet do starší, do Jordan. Mm-hmm. Jo? Je to zase nějaká magická střela ze vzduchu, jenom vylítající. To je 17. Trefuje podle mě. Trefuje. Což je za 8 force. Mm-hmm. Magická střela prostě otrefuje. OK. To byly tyhle ty dva. A jsme zase na vrcholu. Efi. Tak, já tam chci skočit po tom, co je přede mnou. To určitě můžeš. Teď jsem zapomněla, jak jsme to počítali, když jsem naštvaná. Mám ještě i plus 2, že jo? Navíc. A je to i k damage. To je až k damage? Jo. To je 21. Jasně, to trefuje. A jo, jsem zapomněla, oboručně ho chci fláknout. Mm-hmm. Takže 10.
Je to desítka, že jo? Jo, jo. Jestli umlátíš obou ručně, tak zahazuješ gong, jo, jenom. Gong mám na zádech. Ale v tu chvíli teda se nepočítá do toho obraného čísla obecně. My máme to další kolo, jakoby, ne? No jasně, ale já pořád počítám s obraným číslem tady s tímhle, co mám, bez gongu. Dobrá, tam je gong, podle mě započítá. Tomhle není gong. Není? Ne, není. Už jsme řešili, že ho mám na zádech. Kolik je to číslo jenom? 15. 15? No. To je v pohodě, Barbar. Tam asi může být. No, Drex a Kos máš. No, to je jakoby bez gongu. Okej. Jenom pro jistotu. Vidět si ten rozdíl, no. Tak, to je 14. Damage? Jo. Jistou dvojku, jo? Jenom kladivem do ksichtu a ten je tuhej. Nice. Druhý extra. To máš doma a já ty šmejde. A uteču se schovat za slov. Týpek byl jak, kdo je Bláhy? No. Nebo ne, je... počkej, ne za slov, já se chci schovat tak, aby na mě neviděli tam ty čáry futy, takže za strom, jestli tam doběhnu. Jo. Sem. Tak. Mhm. Ten strom už byl strom ohořelej, že jo? To je... tam proletěl ty ruce o ně prostě. Okej, okay. Nice. Je to všechno, Efi? Jo, takhle to už jako další věc už asi nemůžu použít, takže. Ale jsi na tam. Já pokračuju v plíživé misi, dáme tomu týpkovi dozad. Okej. Okay. Ne! Jestli nemáš 35, tak on je na těch schodech nahoře. Nemůžu po něm co hodit? Hoď ten obušek po něm, ty čo? Já jsem tím přemýšlel. Nebo L třeba, nemůžu vysílat. Hele, řekni mi, jak je vysoký to, za čím je schovaný? No, vlastně je mu to takhle, no. Přesto dokonce dává ten luk, takže má 3/4 krytí. To je moc. A ta pravá strana fakt není krytá? Tady? Hm. Ne. A jak je to vysoko? Metřík ani ne. No. Tak jak to vidíš, prostě, no. Jo. Já jsem doufal, že když ho schodím, že mu to něco udělá. Mohlo by, když spadne blbě. Fakt, může. Stačí už se špatně jít, víte, aby no, nevíc. Jsem tam. Jako jo, no. Achillovky kotníky, kámo, to je hned. To o mě bude vědět. Hmm. On jako částečně už teďko na tobě bude vědět, když vyběhneš tady do té pozice. Jo? Jsem doufal, že se k němu dostanu do prčic. Protože prostě se jako fakt odkraješ, jo, nemáš si za co se vědět. No, já jsem doufal, že se dostanu fakt jako na dotek, no. No, chápu, no, bohužel. Víš ty co? Já použiju akci na pohyb a pokračuju za tu budovu dál. Tady? Mhm. Můžeš pokračovat i tu vidle? Já chci projít kolem, abych se dostal tam k tomu čáry Fukovi. Tady? Takhle? No a ne, z druhé strany, tam jak jsi šel původně. Jo. Prostě tady rozjedu naprosto i Zaru Gaming. Zaru Gaming. Profík. Jsi tady. OK, ty by mě neměl vidět. Myslím si, že hoď na stealth po druhý, protože prostě probíháš fakt okolo něj jako. Ale tady je. No právě. On není rychlá. No 17. 17, OK. A čáry fuk na mě zatím ještě nevidí. Přijde ti, že se tam otočil tadyhle ten, ale pravděpodobně si proběh jako rychle, no. Čáry fuk? Asi ne, ty ho nevidíš minimálně. No já, dáme toho žáry fuka, myslíš. Já říkám. Ty ho nevidíš. Dáme toho, co ty říkáš, tak nevíš. Je to všechno? Jo. OK. Jsou na tahu střelci. Jeden střelec je spící, dva mrtví, jeden stojící a mířící na Čenza. Dvě střely šípem na Čenza. Co? Ty bláho, no. 13 je nižší. 13? Já mám 16. 16, netrefuje tě ani jedno. Nice. A asi v tu chvíli se skakuje dolů, aby se tam zakryl, to vypadá. Prostě vám jako zmizí jenom. To je fakt... A dívá se směrem tam, kde seš ty, ale vidí, že tě nevidí. Jakože skováváš se těsně za rok, že jo? A jenom si viděl, jak on se skakuje a otáčí se. Ale myslíš si, že tě neviděl. Já tak se dostanu, když se tam dostanu, tě pohybem k němu. Teď se dostaneš pohybem. Výborně! Dostane tyčí. Dostane tyčí ze zadu přes hlavu. Trubka ty. Druhý zbýt, Beo, jsi na tauty. Já běžím za Efi, jdu ji léčit. Oho, děkuju. Takže používám Cure Wounds. Je to. Tě vylečím jenom za 8, no. To nevadí, to pomůže, děkuju. I'm helping. Okay. Je to všechno bylo? Bohužel. Mm-hmm. Čenzo, jsi na zauzi? No, jak vidím tamhle jenom čáry fuka vepředu, nebo ten mě teďka zaujal nejvíc, protože po něm běží šakaly. Mm-hmm.
Takže... Asi bude lepší si popojit jenom, ale... Jo, já si klidně jako nějak se posunu, aby to dávalo smysl. Třeba. Nebo nemůžu tady odsaď? Tam taky můžeš, ano. Já mám takový pocit, že to je jako... To. A za bonusovou akci opět probleskne prostě v očích Kianový plamen a Hexina týpkovi. Šlehnu mu Eldritch Blast s kartičkou navíc. Let's go! Kryt! Let's go! Yes. Let's fucking go, kamo. Kryt jsou nechtejstý dobrý. Modrý. Modrá je vrá. Quadruple damage. And all enemies that can see you must that can see you must make a DC wisdom saving throw on failed save. They are frightened of you for 2d4 plus 2 roundů. Hustý. Nice. OK, prostě. Quadruple damage nahazuju jakoby jak, jakože... Čtyřnásobný prostě. Čtyřnásobný kostky. Hmm. Všechny, no. Tak nabídnu si. Nemusíš si možná házet, ale... Jak nemusíš házet? No, hoď si to lidi, jo. Já tě přemýšlím jenom, jestli tě tamhle tam vidí. Asi tě vidí, hoďme si na to, bude to prdel. A vždycky vidíš, že víš, že na vole. Zrovna koukej všichni. Takhle. 18, 19, takhle 20, 21. 27, 32, 39, 41, 7, pár jacků ještě dobrý, takže plus 2, 43 damage by to mělo být. Vymazanej z reality, absolutně, prosím. Disintegrate. Disintegrate. Jsem si přesně přál, aby tak dopadlo zrovna. A to, a týpek hodil proti 16 teda, wisdom? Já proti 16 wisdom? Hodil. Škoda. Už jsem se těšil, ještě bude víc strach jak mraky. No a to je teda všechno. OK. Jestli je to všechno, Čenzo, Sašo, Sašo, to ty. Co se děje za kamenem, meanwhile? Jo, no. Tak jenom strhnul jakoby třeba ten jeden krok, jenom prostě, abychom jako byli schovaní za všema, jo. Nepovolal jsi mi tady. Ne, prostě jsem tě stáhnul za ten kamen prostě a držím si u toho prostě tuší no, ten šíp sobě. Pustíš mě. Dobře. Dík. Popojdu si zase, vidím tam někoho? Vidím no, tohohle pozadu? Nevidíš ho tak schovaný za rohem. Tamhle toho tamhle potenciálně toho... jo, ale nějaký nějak krytej za všechno těma, jako to máš vlastně tři bariéry před sebou. Tohle. Tak můžu ho zkusit svrknout zase. Můžeš asi jo, no to je dost jednoduchý. Okay. Budu mít to obrany čísla krát vyšší. 15 plus 6. Jo, toho trefuje. Nice. Segre. Šikovná. Dostává do tváře. Pět. Punk. Zase se mu začne na tvář ty bláho plesnivět. Humusnět. OK. Oj. Jo. Je to všechno? Ještě něco? Bonusovku máš. No. Ten pohyb asi si musela využít celý na to, aby se aspoň takhle viděla. Asi jo, asi teďka nemám čas se úplně krýt. Jak na to vypadají ostatní? Efi podle mě dost blbě. Vypadáš pěkně. Dory vypadal trošku blbě, nikoho jinýho moc nevidíš. Trošku ten jeden, ta Jordyn. Na tom nevypadá si dobře. Mm-hmm. Okej, okay, tak já zase zašeptám do náramku a dávám healing word na Efi. Okej, okay. Nice. Mm-hmm. Sedm. Mm-hmm. Nice. Dory, seš na to auty? Všem je líp. Neposlouchá. Zapískám si a použiju Whistle Aura. Mm-hmm. A prostě... Netuším jeho podle zvuku, jasně, jestli něco jako škaredýho a to, takže to chci obejít nějak podle toho kamena, jdu prostě ze zadu a čekám, prostě nechám asi na tobě, jako kdy uvidím první nějaký prostě jako nebezpečí. Máš 7 nebo 8 políček pohybu? Čekaj, mám 30 plus 10, takže 40. Sum seš tadyhle a zatím, no, čopeče, viděl by si asi hodně malou část toho kouzelníka, který se tam skrývá takhle za rohem a vidíš právě, jak se jako, tak jako vlní divně, iluzorně, jako tak vidíš částí iluze právě, těžko říct, jestli tam je von nebo právě ta iluze. Ale to jako trefím tu oblast. Jo, samozřejmě jako je to těžký ho trefit, že jo. No, jako direkt, jo.
Asi mi je jako jasný, je to vlastně jako vidím to samý, co jsem viděl tom koni? Nebo jako jenom, to je jako jenom mimo, jestli jako ten pláž, víš, jo, ten je hodně podobný, no. No, každopádně stejně držím se taktiky, prostě s Aliem, prostě jsme hodní samozřejmě, že někoho nezabijíme. Použiju tam slíž na druhý úrovni. To asi není do takovýto vzdálenosti, čo? Není? 90? No, jasně. Pojď. Okej, hoď. Jo. Na druhé úrovni? Nehážu nic? Nebo jo, hážu. Hážeš 7D8. Jo. Čekaj, dvě osmičky. Půjdu osmičky, já tolik jí samozřejmě nemám. To je druhá. 7D8 je to asi, jo, či hledám. Moje tě radši dávat nebudu, protože to by se to nepadlo. 5D8 je základ. Takže 7D8. Jo, plus 2. Čekaj, už mám to ještě. 4 jsou dvě tvoje, viď? Jo, poctivý. Já se hledám. Takhle potřebuješ teda. A 3. Tak. Čekla si, že spíš. 10. 20. 20. 31. Mm-hmm. Jenom to kouzlo tam procne, že jo, úplně. Vidíte tu auru, jak tam jenom nic se nestalo, vidíš, jak furt stojí. Aj. Spadne prolétající moucha. To jsem nečekal. OK, tak to je celý. OK. Mm-hmm. I'm trying to put them. Ale on vidí tebe. Úplně stejným způsobem. Tak jsem se schválil jako za tím kamenem ve smyslu, jakože, jako jasně, že mě asi vidí, jo, ale jakože snažil jsem se čarovat jako nenápadně, jakože jdu mimo ho, nejsem vidět, já jsem tady, kámen. Jsem kámen a tamhle hodím něco a rychle utíkám. A tak asi on asi chápe, že si na něj kouzlil, on tě viděl, že jo, kouzlíš. A není blbej, tak po tobě dvakrát vystřelí zase tím tou střelou. Když byl blbej, tak není dropout. To je taky pravda. První je 23. No to. A druhá je 9. Ten první je za 9 psychického damage. Hodně špatenka, ale ještě stojím, no. Na 4. Na 4 nebo na 4? Na 4. Na 4 a on běží. Na 4 po rukách. Běží pryč. Jo, takhle, aha. Sašo, ty ho v tu chvíli částečně vidíš, ale ty ještě ne. To je hrdina teda. Aha. To jsme my, to není ono. Šakaly. Šakal, který dostal hrozně nařezáno, tak začne utíkat sem někam. Za tohletu schovat se, využije na to i svoji bonusovou akci. A začne se schovávat a jak z toho všichni ten druhý šakal, tak asi uteče s ním. Protože... Smečka. Jste stažený, jo, co si? Já si i za bonusovku, takže si skryl. Oni asi nemůžou umít za bonusovku umí běhat? Myslíš, že by neměli umít? Myslím, že ne. To by tam bylo napsáno, že můžou za bonusovku běhat. Okay. Za akci. Za akci. Jo, ne za bonusovku. Za akci. Tak, sorry, no, tak to myslel jako pohyb a akce. Zase no, jsem špatně řekl. Tak, jo, jo. Tak prostě utíkaj a... Okay, nejsou vůbec rádi. Nejsou vůbec rádi. Jo, a to je asi zašekali vše. Pokud je to zašakali vše, tak je na tahu tamhle ten jeden, který už toho moc neumí nabídnout, nicméně hex na něm není. On si vystřelí jednou proti, pojde si takhle, raz, dva. Bude střílet s nějakým čtvrtečním coverem nebo polovičním coverem na Chenza, jestli to dobře vidím. Což znamená? Že máš plus 2 do obraného čísla. Okay. A potom bude zabíhat za dům. Jestli jenom probíhá. Takhle vystřelí z ruky nějaký magický zase výšlech. To je 19. A 18 nestačí tady s tím přičtením. OK. Mm. Tak mě nahlo. Za 6. Okay. Force damage. Přijímám. Ouch. Na ten hex je koncentrace. Jo, určitě. Víte, určitě musí být. Zabíhá takhle dozadu. Mezi domy. Tak to je křivá kostka. Hmm. 14 plus něco. V pohodě. Nice. To byl tak jeho. Efi, jsi na tam ty. Na tom teď nikoho nevidím, že? Nevidíš vůbec nikoho, no.
tak se asi jenom jako rozhlídnu, kde teda někdo je, nebo spíš kde jsou jako naši. A... Okolo tebe. Vlastně všichni vidíš Doryho, jak tam dostali kontím zábleskem magie. To samý, vlastně vítej z té vesnice jenom zpoza toho plotu magický střely a ty jako moc nevíš, kam to přiletí. No. Když nevidím, odkud to lítá nebo kam to lítá, tak já asi když vidím, že to trefilo Doryho, tak popoběhnu a stoupnu si před něj. Jestli to půjde a vyjde. Semhle je jenom tvůj pohyb, můžu použít akci na to, aby si stoupla nějak jako víc před něj. Můžu ještě jakoby akci použít pomocí to, no. Akce. No, tak asi jo. Já si stoupnu před něj prostě, aby... A jenom máš 35, že jo, pohyb. Jo, 35. Jdu si rychle. Mám kopita. Můžu být tady. Můžu být tady a tady dokonce už, jakmile vyběhneš, že si stoupneš před Doryho, tak vidíš, že tadyhle je taková křivá zítka. A za ní stojí, že zrovna se skočil s tím lukem jenom. Ale v tomhle kole mám zase tu reakci, že jo, už obnovenou. Ano, ještě na tebe nestřílí ani. No, jak kdyby náhodou. On totiž ještě mezi tím, chceš ještě něco? No to je všechno, co... No a takhle, jo, chci si gong, kolem... si chci jenom dát, to nedostala můžu, damage? Ne, já jsem dostala polečenu. Takže asi ti padá tam to naštvání. Můžeš se tam to bonusovku naštvat, Dobře, no, tak já... Dobře. Chceš se naštvat? Tak se chci naštvat. Okay. Ne, počkej, ne, to rozmyslím. Já si vyndám gong, za bodu zvuku můžu. Vyndám ne, to je celá akce, nám dává naštvu. Jo, to je celá akce. Dobrá, tak se naštvu. Okay. Tak se naštvu, že se nemůžu dát gong. Tak seš naštvaná. To byl tvůj tak tady, Alie. Já došiftuju za tím týpkem a chci ho one-tapnout nožem. Pojdeš si česky. A pak mu dáš to, že jo, týbek. Přesně. No, těsný. Aha! Přesně! A kruhlo se zvát jak psa. Ty jsou tady, pojď s tyčkama. Přesně. Měl nějakou výhodu za zrky, mi? Asi ne, čoveče. Tak jo, tady je znám připíš, že? Asi vyběhneš a už prostě... Tup. Flákni ho. Ach jo. Zmlaď ho těma trubkama. Šenářská tyčka, no to řeší věci. Šest, deset a přihodím tam tu věc. Jsem zase zapomněl, jak se to jmenuje. Kdykoliv přihoď to. Hej, počkej, já už jsem to tak dlouho nepoužíval, že už ani nevím, co to jmenuje. Tak to bude hezký vídeňský valčík, počkej. Taková ta věc, jak mu naložím víc tomu. Spíš z něj udělá vídeňskou klobásu, než vídeňský valčík. No s těma trubkama, to bude vídeňský valčík a pak z něj bude ta vídeňská klobása. Dobře to mám, jo, tady je Sionic Strike, no, jo, jedna dešitka. Pojď druhá šitka. On to háže. Malý ten dešitka. A ještě čtyři. Takže 14. Vídeňský valčík. Přesně tam magická do hlavy a pak ještě skrz hlavu, že jo, ta síla ty rány psychický. Stojí. Druhá ruka. Je to byla jenom jedna. Jo, takhle. Jo, počkej, to je zase nevýtka. Dobrý, zase 15. Jasně, toho trefuje. Prásknu můj znova. To je za 4, protože tady už je to bez bonusu. Stačí, tu vej. Já jsem chtěl dát action search. A samozřejmě nezabijím ho, jo? Jasně, bezvědomí. Jedinej. Tam ještě jeden spíc. Dezintegrovaný ze světa úplně. A to bude zabít, pak je tam ten spící. To je čenda. Nejlepší. Ale já jsem jenom, že odtáhnu za tu budovu. Ale to už, no jasně. Tyhle ty dva jsou spící. Já si jdu proko spíc dovolím. Jseš na to? Jo, teďka tady nikoho nevidíme. Nevidíš, no. Já chci doběhnout k Ernestovi, jestli vidím, že ostatní jsou všichni v pohodě. Já si... A opravím si Ernesta. To tvá akce, jo? Ta oprava? No, hezku. Mending. To je vlastně heal na Ernesta. On je asi roz... No, asi ho healuje takhle, veď? No. Myslím, že to je právě konstruktu, no. Kvůli tomu to tam takhle je. Ale to jenom, když jako není mrtvej. Taska je se to zvedne, no, to je pravda. No. Ale jak to healuje, no. On se rozpad, jakože už víš úplně. Jo, když to... Ty můžeš podle mě použít teďko na akci a zakouzlit spell slotem a vrátíš ho. Za minutu, do kříva. Do minuty ho můžeš vrátit, ne? No, pokud je to do hodiny, tak se za minutu, tak ho může opravit za akci a za minutu se vrátí k životu. Okej, okay, takže teďko za akci opravuješ. Jo. Je tak? Přesně tak. Nice. Desetko a je krvička. Nice. Tak jo, tak já si tu. Teďka takovou zvíčátka ty součástky.
Svět jako skládá pomalinku. Ty máš smith tools, veď? Už jsi. Všechno mám. Ne, jo. Nemusíš asi házet. Nemusíš házet. Takže jenom opravuju tím. A expandovat, musíš expandovat teda spell slot první úrovně. Nebo vyšší. To mě, no tak jo, no. A on se do minuty vrátí se všema životama, restorutýma. Oh. Jo, to je ten for. Že, provided, že máš v ruce smith tools, použiješ akci a musíš být 5 stop od toho, expanduješ spell slot, první úrovně nebo vyšší, a Steel Defender se vrátí k životu po jedné minutě potom a jsou všechny jeho životy navráceny. Jo, tak Bell tam prostě doběhne, koukne, kde jsou všichni ostatní a že všichni jsou naživu, tak se tam dá do opravování. OK, nice. Bonusovku něco? Nějak... pronásledovat, nebo co? Proč jsme se vlastně do tohohle vůbec pustili? Já vím, že nás napadli, ale... Ty všichni jsme pohlasám. Přesně proto jsme se do toho pustili. No, to je všechno. Okay. Já si to prosím výtvarně čím. Jestli je to všechno bylo čenco, seš na tauty. Zvládnu Misty stepnout na ten sloup. Na ten sloup? Tyhle ty nejsou, nejsou takové. Jo, není to takhle, jako, že by to dostal... Je to fakt zbytek brány. Jasný, já jsem neměl zbytek brány. Chápu. Není to, že, tam, že jsi tam postavili na vesnici Jonský sloup. Ne, tak. Je to zbytek brány. Rozumím. Tak já si to... V konce by to mělo být jako spíš semidřevěný, jo, whatever. Tak já si spíš vyběhnu někam do prostoru, jestli doběhnu na těch na ten svůj pohyb. Vidím ho? Člověče, jo. Super. A... to by mohlo, mě nespadnout ten hex. 90 feetů ode mě asi bude furt, že? Super, hex. A pro velký úspěch bych mu rád opět, prosím, dal to jednu kartu skrz hlavu. Určitě můžeš, ten útok je s nevýhodou, prosím. Jakoby už ta druhá kostka asi nebude... Může být ještě crit fail. To je pravda, a hodil jsem 3 a 4, takže 3. Takže koleně proletí křížová desítka. Vidíš, že proletí skrz něj a trefí tu iluzorní část jeho, která jenom prostě byla jeho hlavou, okay. Už není. Pohyb, bonusovka, akce, všechno mohlo zbylo. Ok, pokud je to všechno, Saši, jsi na tauty. Jdeme do toho čaroděje? Já mám hlavní otázku. Vidím nebo všímám si, jak je na tom Dorian teďka? Jo, určitě. Ty si všímáš, že se na 4 odplivávám krev. Ty jsi vlastně viděl všechny zranění, které dostal. Jednou dostal šipku před tebou a teďkon se viděl jasně, jak dostal tu magickou střelu. Můžu jako usuzovat z toho i jako, že vím trošku o léčení něco, že je na tom jako špatně. Je mu hodně. Ano, je mu hodně. Vyvání krve se nesoučuje se životem úplně. Amatérský léčitel. Tak, ano. Ok, tak já běžím k němu, určitě. Vydávám si skopasku. Není mi nic. To já hlídám tě, co je kralem. Vydávám si z opasku nějaký list bylinky. Přikládám to na nějakou větší ránu, co vidím asi, co má ten šíp, že jo? Tak to je asi největší taková jako viditelná rána. A kástím Cure Wounds, takže zase šeptám do náramku, rozlehne se zelený světlo, který jde po ruce až k tomu snítku bylinky. A ta bylinka se úplně svrkne, se z ní úplně jako vyseje nice. Veškerá šťáva, všecko. Cool. Hodně to uschne. Nice. A dostám až to za 9 healing zranění. 9 healovacího zranění si oddržel. 9 healing zranění. A Dory, hned můžeš na to reagovat, je tvůj tah. Není. Nechceš nic jiného. Tamhle ten nám dluží nějaký vysvětlení. A jako rozejdu se tím směrem, jako by mi nic nebylo. A jdu jakoby směrem na něj, jo. Jakoby co... Kavry tam žádný nejsou, to logický. Ne? Takové, no. Nemáš zač? Já jsem nic neslyšel. Použiju... Já jsem Magic Missile v tuhle chvíli, ale nevím, okay. Smysl. Na první úrovni. Takže to je 8 plus vlastně 3, no. Takže 11. 11 zranění. Stále stojí, vůbec jako nevypadá, prostě dostane ty zásahy. Ale vůbec nic se mu jakoby nestane, ale nepříliš na to reaguje. OK.
Je to všechno? Ještě něco? Vyletěly jenom ty tři střely. Asi jo, v tenhle moment jo. Tak, já najdu jedno kouzlo. On asi prostě vidí celou tu situaci, vidí vás všechny, jak nabíháte do té brány, že jo, léčíte si jednak vlastní rány, jednak dáváte dohromady robotický kamarády, tak kousíček před sebou zakouzlí nějaký kouzlo, jenom takhle udělá pohyb rukou, vidíte, jak ze země téměř, ale ne přímo jako ze země, ale magicky prostě od spodu se vytváří postava fantomovýho koně, a on pomalu na něj naskakuje, nebo je v tom běhu vlastně, takže docela rychle. A jak se objevuje ten kůň, tak on naskakuje na toho koně fantomovýho a jedou a jsou 100 stop tamhle tím směrem. Je to fakt velká rychlost. Jo, takže je to nějakých ještě 100 stop tamhle, což je od tady té pozice docela daleko. Plus 30 jeho pohybu, takže 130 ještě od tadyhle té pozice. Takže vidíme běžet jenom jeho a ten tamhle, co je mezi domama. Tam... Toho asi uvažujete, že tam je, no. šakalové jsou šakaly, lízají si rány. Chillujou si. Chillujou si. Tak tenhle ten jenom jde sem. Šéfe! A vidí toho magického koně. Šéfe! Potáčí se směrem na vás. Zabijeme ho pohledem úplně. vystřelí proti tobě ještě jednu magickou střelu. Ne, tak jsem to nemyslel, já to mě koukám tím směrem. Teď jsme si mohli jenom povídat už. Magická střela do tebe je 22. To je furt trafuje. A to mi trafuje, no? Zbytečně. To je za 11 force damage. Padám. Já přesně to nepotřebuji. Já jsem chtěl použít reakci. Ty asi... Mě nevidíš vůbec, ne? Vidím, ne? Ne, to je Doryho, ne? No bavili jsme se o tom, že tam vidím, tak... Doryho, ne? No. Já jsem tam moje zeťa... Jo, ty jsi tamhle! Teď už jsi kempa. On ti utek, no. Ty jsi kempa, vole. Já tam schovaný pohybe za zdí, vole, plížíme. No, to magická střela. A on ještě udělá dva kroky, jako... On vás... Šéf, možná tady běží do té ruiny, prostě. A to byl jeho tah. Efi, seš na tahu ty. On to ještě nevzdal? Kdo z nich? Možná to vzdal za chvilku, ale ještě střílí. No počkej, on je tam už jenom jeden, ne? Když mu šéf utekl. No. Jo, jo, ale tak jako on vystřelil v průběhu útěku. Jo takhle, takže no, já jsem myslela, že kdyby už bylo jakoby pot, takže ho tam doběhnu a specifikuju jako, ho jako rukojmí. No, tak to ale... on ti bude zkoušet utíkat, viď? Jo, no, to je mi jasný. Tak já běžím za ním. Zkoušet před tebou leží ještě Dory v bezvědomí, jo? Jo, počkej, on je přede mnou Dory. Kousíček, no budeš ho přeskakovat, jestli poběží za tím cejpkem. Hele, tak asi spíš ho zvednu. Že mě kopne. Ty! No, asi ho spíš zvednu, no. Tak ví takhle, nepřekážej mi tu! Hoď na medicínu, ty ho můžeš zkusit stabilizovat. Asi ho zkusím zvednout, no, protože nebudu riskovat. Na medicínu. 16. OK, jsi stabilizován v tu chvíli. 3 hodiny. Nice. je to všechno efy? Můžu ještě já nevím, jestli to teda jde použít, jako tohle bylo akci, nebo? Mm-hmm. Aha, takže hození gongu je taky akce. No, nemáš moc ani kam. No jako po něm, že bych hodila. Jo, po něm, můžeš ho tam hodit někam sem vledu. No tak ještě ti zbývá pohyb nějaký, ne? Ještě pohyb ti zbývá, no, tohle to bylo tak. Tak tím pádem stejně za ním zkusím ještě běžet, okay. No, jako. Nice. Dohromady křičím těma, na něj stůj. Čtyři, no, sorry. S těma třema, který jsi udělal předtím. Stůj, on, jo! Jo, to mi dobrý. Ale je, chceš na tauty? Přeskočím toho, co leží na zemi. Přeskakuje mrtvoli. Děkuju. Tam je to doma jméno. A použiju telekinetic movement. Vemu Efi a hodím jí 30 stop dopředu. Yes! Oh, Efi, volím si tebe! Prav. Mám i pokebal. Hodíš Efi až přímo k němu, přímo jeho tomu před ksi. Okay. Nice. A ještě, on je ale mě dále 30 feetů, vidí? Nebo já ještě mám pohyb taky. On je těsně, jo jo. Já samozřejmě dostanu 30 feetů. To se dostaneš určitě. Okay. Já zadržím ocasem, kdyby to šlo. A teď použiju šaf, aby ho přitáhnul k sobě. To trefí Efi. Trefí Efi? Hmm.
A nemůžu jako, takhle vletovat? Jsi přímo před Efi. Jo, tak nic. A hlavně bys ho dostal od Efi. No jakoby k sobě, že jo? Ale oportunita dá být willing move. Ne, ono to funguje na oba směry. Ale jakože... Ale oportunita bys netrigla. Co chceš, no přesně. Oportunita se netrigne, no. To musí udělat on willing. Ne, já jsem chtěl, aby jakoby Efi byla před ním, víš, aby se jako dostala před ním. Jo, takže teď je za ním a aby byla před ním. Můžeš to zkusit udělat tady z toho úhle, řekněme, jo. Že se posune sem dle. No, tak to zkusím. Takže to byl můj cíl, abych ho jako dostal za... Okay, co musí udělat? Háže safe na... Sílu. Sílu? To kouzelník, vole. 17. Kamo! Když člověk zdrhá o život, tak, to, tak prostě to i ten kouzelník, to i ten kouzelník má přesně sílu. A to se stalo přesně tady tomu, který prostě kde se stup vzala? A teď bych ho chala stihla chmatnout. Ale to bys musela mít svůj takovou, že jo? Já vím, ale stihla bych to. Vydrž. Všimla si, že hrajeme hru, Matýho. Je to všechno, ale je? Je to všechno. Týpek, kámo, že to je reálný, ale... Tenhle je bezvědomý. Bylo, jsi na tauty. Já léčím Doryho. Bude. Jo, to je jednoduchý. Čím? Cure Wounds. Dnešním. Vytáhnu zase lahničku. A ty si prosím nahoď. 11 životů, prosím. To není sypou. To? Když je víš, že pětáhnu, to je Red Bull. Nebo Mad Monk. Skrz náš Mad Monk teďka GG lomeno. Děkuju. Víš, jsi se poděkoval. Okay. Je to všechno bylo? Funguje to dobře, ale já dokážu i vítat vše. Čenzo, chceš na tauty? Asi se ještě stoupnu před toho, před Doryho, kdyby měl nějaký blbý nápady, tam ten nejdelák. To má, jak vidíš. Já jak vidím, která stíhá týpka, tak já se rozeběhnu přímo k přímotním směrem za plnej svůj pohyb. A na konci toho pohybu bych chtěl dát Misty Step vlastně před něj. Zvládnu před něj Misty Stepem. Vedle. Tak vedle něj, to je v pohodě. To je moje bonusová akce. Jsem si tě, že Misty Step je bonusovka, kámo. No jasně. A to už vlastně vidí všechno, tak za svoji akci si vyrobím svoji Pact Weapon a vypadá to tak, že takhle vytáhne balík karet, vytáhne rychle jednu kartu, je to pikový káčko, a tak roztáhne tu ruku a mezi nimi se vytváří ten bič, který se mu vyzivuje v ruce. To jednou rukou jistí. Soutně cool. Stůj. Nice. Pojď na intimidation. Kámo, 23. Nice. Yes. OK. zastaví se, vypadá, že nebude utíkat pryč. Chtěl použít akci na disengage a utíkat, ale... Budu dělat něco jiného v chvíli. Je to všechno, Čenzo? Jo. Saš, jsi na tauty. Tak já vidím, že jako brácha, kterýho jsem jako vylečila, tak zase leží a je úplně zařízený. Vy jste fakt rodinka. Tak já jako vyděšená běžím k němu. Hážu na ní všechny blinky, co mám, že jo? Přesně se střetneš se rozbijou, která dělá to samý, že jo, hra svýma babičkým. To vypadá, nic mi není! Nejsem schovan. Nemil se! No, to na moji kupíš, to hrábě má. Voda, bylinky, ještě mrkev, že jo, mám polívku. Nemil se, ještě se praštíš tady na ten slup. No, a léčím ho teda, no. Okej. Ale mu to na druhém levelu. To je nejléčenější kouzelník na sebe, myslím, od Simba Bridgem. Za 12. Zdraví, až 12. Dobře, jo. Úplně rybička. Už je kocovina je pryč. Jo. Okay. Tak to si mi zmyslili smysly. No, okay. Zase vidět, že ty bylinky zase mrknou a seschnou. Nice. Všechny. Vylečila si Doryho tady letím způsobem, stojíš nad ním, já taky, že jo, obě dvě se snažíte mu pomoct, jak jenom můžete. Máš tam sušený líst. Dory, ležíš, a už takhle přesně na to je šaj, co chceš dělat. No, jak jsem říkal, že stanu a nic mi není vůbec, nic mi není. Já si děkuju. Ale tam možná si jdu podat. A je to takový to, jako se snaží jako najít takový tu, ten awkward moment a chce ho rozbít něčím a nebo moc se mu to nepodaří. Jdu na něj! A jdu. Vstaneš? Stanu, udělám dva kroky, pak si vzpomenu, že ten meč už nemám jako vystl auru. Vrátím se pro meč.
A udělám ty dva kroky a dostanu takhle. Okay. Nice. Ok, já se ti směju v regulách. Týpek na Phantom Steedovi je už asi 200 stop úplně někde v jiném směrem. Okay, šakalové? Šakalové, když slyšejí, že se přesouvá děj někam dozadu, tak postupně bol vykukujou a jenom čekují, jestli už se situace uklidnila, ale nevychází ze své šakalí nory. Ok. Chytrý. Tyhle, takový šakal, kámo, to je bedna. A týpek jenom, nejlepší obrana je útok a zastaví se a hodí takhle před sebe jenom kouzlo. Nebude teda utíkat, bude stát proti vám. Vyhecovaný, použije Burning Hands, oba dva jste v tom rádiusu, takže potřebuji tebe a tebe, abyste hodili Dexterity saving. Jo, kámo, teď to mám tak v pohodě. Tady mám tu reakci pořád, ne, teď jsem ji nepoužila. Použila? Na tady to nefunguje. Tohle nefunguje? Tahle ta obrana číslo nedělá, víš. Jo, protože to je proti... Ale na Dex má... Ty máš pořád výhodu už. Já nevím, koukni, máš Danger Sense? To je v klas featurech. To nevíš. Do Dexu jdeme, ale já to nejdu. Danger Sense už máš od druhé úrovně. Jo, takže máš výhodu. Výhodu. Když to vidíš, tak vždycky reaguje výhodu na Dexy. Tak stejně to je ale jenom 12. 12? 12 stačí. Jo? Jo, tak já není tak silný kus. Dex 8. Takže 8, to je fail, ty dostaneš 13 ohnivýho damage, ty dostaneš 5 ohnivýho damage. Jenom takhle udělá a pak se snaží utíkat v tu chvíli. 23, mám a v tu chvíli máte oba dva oportunitu. No tak to je právě ten form. To mohla být taková pohoda prostě tým. Můžeš švihat. Snažila si s ním popovídat podle vašeho. On se vás zlék a prostě, když se na něj září ty oči, najednou vyletí tenhle ten. On chtěl jako utíkat, fakt. Ale teďkom prostě se lék a vystřelil. To byl ten intimidation check. Stačí mě 11? 22 ho trefuje, 11 ne. Je to do toho jeho brnění, bohužel. Jasná věc. Magický, jo? Vidíš, jak se to odrazí ne od těla, ale bum. Já ho švihnu jenom ocasem. Hoď na damage nějak, no. 10. Teda ne, počkej, jo, 10. Prásk do hlavy, padá k zemi hned. Hlavou začne rejt o podlahu a ten je tuhej. OK, tím jsou vyřešeni, zdá se mě, všichni. Dva jsou bezvědomí, ty můžete vyřešit příště. Podíváte se nad sebe, krásně na vás paří sluníčko. V dálce slyšíte Phantom Steeda, že jo, koně, který je vytvořený magií, jak odjíždí. A vidíte, jak z těch domků pomalinku vylejzají místní obyvatele, který tak jako děkovně na vás se koukají. Víte, že někteří se začínají starat sami o sebe, evidentně byli různě pomlácený od tadyhle těch prostě chuligánů, kteří se snažili najít osám za každou cenu a prostě mlátili všechny vesničany, kteří tu jsou okolo. Nicméně, jestli nejdete osám, nebo co se stane, to zjistíme příště. Takže to je dneska konec, já se posadím. Chtěli bitku, dostali bitku, kámo. Já ano, mám už po 10. hodině. Jo? Jo, skvělý. No. To by byl perfektní. To je ten, ne, tak je ten hořící ten, že jo, ten pet. It's okay. Myslím si, že hezký fajn, vlastně na druhou stranu. Jo? No, proč ne? Kámo, šakali měli, co měli, ospali týpka a schovali se, kámo. Zase jsme si to připomněli. Já jsem se o ní hrozně bál, vole, když jako no, takový pejsci. Ne, že píšakali zavylevili za zítko. My jsme nabídli, tak chudáci by to... Necháme si je. Musíme, teď už jo. Ach jo. Už viděli věci, které nemůžou vykecat, totiž. Už to nejde odvidět. Nicméně, to je ode mě určitě dneska všechno. Nějaký další jenom tak oznámení na konci. Já vám jenom řeknu malej takovou informaci. Zítra bych doporučoval sledovat náš Instagram, konkrétně storíčka. Jo. Protože někteří z nás jedou na výlet a rozhodně se bude dokumentovat. Jo, uvidíme, jestli... Uvidíme, jestli se bude dokumentovat ten výlet, anebo jenom ta cesta, ale přesně. Tak jako tak... Cesta byla skvělá. Tak jako tak matroš bude, toho se nebojte. Přesně, country rasovo a tak. Country, to ne, protože budu řídit já, takže žádný country nebude. To neumíš bez něj, nebo jsi to odnaučil? Já jsem se to odnaučil. Ne, druhý auto je rasné. Jo, můžem určitě. Fajn, dáme si country. Dálničky. Takže tak, no. Takže sledujte určitě zítra. Mm-hmm. Ještě něco? Zřejmě ne. Asi ne. Děkujeme vám moc krát, že jste se dívali. Uvidíme se znovu za týden. Bych řekl. Mm-hmm. Myslím si, že to zvládneme, že tadyhle je krásně rozjetý dobrodružství. Takže se uvidíme za týden. Dokončíme tadyhle to dobrodružství, dokončíme tadyhle tu krásnou vesničku. A děkujeme vám moc krát. Ano.
Helena tady dneska psala už asi 8krát jeden zásadní dotaz a já jsem zjistil, že mě to taky docela zajímá. Januky? Ano. Míša nebo Kuba? Nechutná korneto. Pšt. To je tady na... To je přesně. Ty bys řekl co? Kuba já. Je nějaký nanuk? Jako já ho upřímně neznám. Takže Míša. Drop that mic, vyprout stream právě teď. Děkujeme na správné straně. Od sebe, jo? Let's go! Děkujeme, mějte se krásně. Jenom ten ručník, já to hodím.